Dcery Satanovi. Osoby, s nimi se seznámíme. Jim Bartholomew. Nadějný mladý muž, jemu život ušetří lekci, že v maléru musíte spolehat jen na sebe. Margo Cameronová. Oplývá mládím, půvabem a inteligencí, což jí neušetří zlomyslných nástrach osudu. Steven Sanderson. Živý důkaz, že když toho víte o jiných příliš mnoho, můžete skončit po čertech špatně. Cecilia Cameronová se dovede jako každá žena znamenitě přetvařovat. Pietro Visconti, také jeden z těch, kteří si hrají na někoho jiného, než doopravdy jsou. 1. Zamilovaný bankéř. Pan Jim Bartolomiu, připravený ke své podvečerní projížce na koni, seděl v jezdeckém úboru na okraji psacího stolu ve své kanceláři a s povzdechem pohlédl na své náramkové hodiny. Říkalo se o něm, když u toho nebyl, že na ředitele filiálky jeho devonské agrobanky je příliš mladý, což nebyla tak zcela nepravda. Dosedla ředitele mu pomohl vyhoupnout se jeho zesnulý otec svou vlivnou protekcí. O pověst Playboye si koledoval svou neskrývanou zálibou v honech, společenských večírcích a půvabných mladých dámách, ale ti, kdo s ním pracovně jednali, nemohli mu upřít pozorohodné vědomosti o bankovních a obchodních operacích i to, že dokázal, bylo-li to v zájmu banky potřeba, být při jednáních se svými partnery, jak se patří tvrdý a neústupný. Jediný člověk, který ho zajímal a znepokojoval, byl jeho jinak svědomitý zástupce, pan Steven Sanderson, který právě vstoupil do jeho kanceláře a zastihl svého šéfa s jezdeckým byčíkem v ruce. Zavíráme banku za deset minut, pane, řekl mrazivě a se skrývanou nevolí pohládl na Jima. Nelíbili se mu jeho způsoby a Playboy je vůbec neměl nikdy v obzvláštní lásce. Panu Sandersovi bylo 42 let, byl schopný a pracovitý a dělal si naděje, že postoupí do ředitelské funkce Murfordské filiálky, jenže Jimmyho jmenování jeho naděje na povýšení rozmetalo. Sanderson byl suchar a asketa, neúnavně se pídil po nových a nových vědomostech. A jeho největším potěšením bylo, mohl-li usednout ke svému stolu a soukat z knih a oběžníků do své prostorné hlavy užitečné a upotřebitelné vědomosti. Byl také náramně zvědavý, což Jim Bartolomiu záhy zjistil k velkým rozpakům pana Sandersna. Trezory jsou již zavřeny, pane Sandersne, pravil Jim, usmívaje se. Takže teď by pro nás měla nastat ta nejpříjemnější část dne. Pan Sanderson něm je přikývil, protože šéfové mívají živa vždy a ve všem pravdu. Nedávno jsem se dozvěděl z New Yorku od přítele, s nímž si dopisuji, o případu nadmíru pozoruhodném. Pokračoval rozčepířený Sanderson a ukázal na obálku, jen se na to podívejte, až budete mít trochu času. Bylo na něm vidět, že je vzrušen. Děkuji vám, pane Sandersne, řekl Jim. Jsem rád, že máme v bance člověka vašich nevšedních kvalit. A se smíchem opustil banku. Pan Sanderson se za ním díval s pootevřenými ústy. Myslel to jako ironii, nebo je o tom doopravdy přesvědčen? Po z jízdárny Royal už čekal s připraveným koněm před bankou na chodníku. Jim vyskočil do sedla, volným klusem projel městem a pak se rozjel po dlouhém svahu na okraje rašeleniště. Na jejím opačném konci stál někdo, koho z dálky nepoznal. Tušil ale, o koho jde. Znovu pobídl koně, sjel po krátkém srázu a tryskem přeletěl dno prohlubně. Dívka, která ho na druhém okraji Ďáblovy míse očekávala, dosud seděla v pánském sedle, to znamená obkročmo, a vysunula jednu nohu v lesklé jezdecké holínce ze třmenu a přehodila si ji přes šíjí koně. Seděla tedy objímajíc kolena rukama a s úsměvem, v němž bylo i trochu výsměchu, pozorovala přijíždějícího Dima. Tvář Margo Cameronové vynikala nevšední pozoruhodnou krásou a přímo volala po talentovaném mistru štěce, aby ji zvětšnil i pro potěchu potomku. V jejím poněkud blečím obličeji vynikaly zářivě modré oči a korálově plné rty. Byla štíhlá s bohatou záplavou zvlněných tmavohnědých vlasů, které měla volně rozpuštěné k ramenu. Jim přicválal a kloboukem jí z dálky mával na pozdrav. Jestli pak víte, Jime, prevela vkládajíc svou pravou nohu zpět do třmenu. Že když jsem tu na vás čekala, vnucovala se mi neustále neodbitná myšlenka, že pracujete jen proto, abyste si viděl na pohodlné živobytí. Občas dodržuji své úřední hodiny, jestli narážíte na to. Odpověděl Jim. Chvíli jeli mlčky bok po boku, než Jim opět promluvil. Opravdu hodláte odcestovat již sobotu? Zeptal se po chvíli. Margo přikývla. A jak dlouho tam zůstanete? Nevím, pokrčá rameny. Mé plány do budoucna jsou ještě dost neurčité. Prozatím jsou z velké části určovány tím, pro co se rozhodnou Frank a Sisilaj? Říkali, že se v Anglii na nějaký čas usadí, možná i na několik let. Frankovi se nezamlouvá můj nápad, že se osamostatním, protože... Náhle se odmlčela. Protože? Zeptal se Jim. Protože jinak pokračovala dívka. Bych přirozeně i já pomýšlela na to, že se v Anglii usadím dojeli na pusté návrší nad hořejším rašeliništěm. Před nimi na obzoru se tyčil proti modré obloze šedivý vršek hajtor a pod ním se vinula řeka mezi malými zahradami, které lemovaly její břehy. Zde je jediné místo v celé Anglii, kde se cítím volně a je mi tu moc dobře, pravila dívka a sála svěží čistý vzduch plnými doušky. Jim přitáhl koni úzdu, zastavil a byčíkem ukazoval na rašeliniště. Vidíte tam vzadu ten bílý dům? Vlastně to ani není dům. Myslím, že byl původně určen k tomu, aby sloužil jako letohrádek pro nějakého bohatého šlechtice. Vidím, pravila dívka zastínující dlaní oči. Jmenuje se Thor Towers. Mimochodem, Seznámila jste se již s paní Markhemovou? Markhemovou? Opakovala dívka a svraštila čelo. Ne, myslím, že ne. Proč? Je to vaše krajenka a rovněž dáma nesmírně bohatá. Američanka? Zdvihla dívka překvapeně obočí. Dosud jsme se nesetkali. Sám jsem jí spatřil pouze jednou, je zákaznící naší banky, ale obyčejně s ní jedná pouze můj zástupce Steven Sanderson. Je mladá nebo starší? Docela mladá, ožil Jim. A tak krásná jako... jako... No, jistě jste viděla v Louvru obraz mrtvý pták od slavného francouzského malíře Grojce. Nože, je tak krásná jako tento obraz, a nebýt jejich temných vlasů, věřil bych, že Grojce namaloval ten slavný obraz podle ní. Dívka na něho pohlížela a její krásně vykroužené obočí se klenulo tak, že naznačovalo posměch a zároveň překvapení. Hleďme, hleďme, pravila s žertovnou přísností. Tolik nadšení. Nebuďte pošetilá, Margo, řekl Jim, ale přesto se zarděl. Říkám vám, že jsem jí spatřil pouze jednou. Dodal za okamžik. Jenom jednou? Ale přesto, jak vidím, učinila na vás nesmazatelný dojem. V jistém smyslu ano, připustil Jim. A v jistém smyslu zase ne. Nerozumím vám, Jime, pravila dívka. Co jste tím chtěl říct? Chtěl jsem tím říct jen to, že bych ji mohl obdivovat, že však přece je v ní něco, co ve vás vyvolává, když si ji chvíli prohlížíte, podivný pocit smutku. Margo se pobaveně zasmála. Ze všech cest k mužskému srdci bývá podivný pocit tajemného smutku, který ženu obestírá, cestou nejkračí, konstatovala Margo a krátce pohlédla na Dima. Není čas, abychom se vrátili? Aniž čekala na jeho odpověď, obrátila koně a zamířila k úzké cestě směřující rozlehlým údolím k Dartmooru. Počkejte, proboha! Margo rázně zastavila koně a spatřila v Jimově tváři něco, nad čím se její srdce rozbušilo. Margo, brzy se s vámi rozloučím a pak vás dlouho nespatřím pravil Jim a jeho hlas se přitom trochu chvěl. Odcestujete a Bůh ví, kdy se opět vrátíte. A až nás opustíte, toto místo, které vy i já považujeme za tak krásné, se v mých očích promění ve skličující poušť. Promiňte mi to banální přirovnání, nestačil jsem si teď vymyslet lepší. Nechápu, proč mi to všechno říkáte, pane Bartolomiu, Zarazila se dívka a pohlédla mu zpříma do tváře. Protože když je někdo jako já do vás zamilován, neměl by mít předámou svého srdce ni žádné tajemství. Obdivuji vaši trpělivost a takt, že jste mne hned něčím nepraštila, když jsem začal plácat tyhle blbosti. Margo vyslechla jeho nesouvislá slova a v její přitažlivé tváři se nepohnul ani sval ale oči se jí lehce zamžily, jako by se do ní vkrádaly slzy. Jste podivný člověk, Jimmy, pravila něžně. A nyní, když jste se mi nabídl, nezbývá mi, než abych řekla, že jsem slíbila Cecilie, že vás přivedu k nám na čaj. Jim si zhluboka odechl, zasadil koni ostruhy a jedním skokem byl po jejím boku. Vaše pozvání mi lichotí, přijdu rád. Ale nyní hovořme trochu o krásné paní Margémové. Pak chvíli hovořili o krásné paní Margémové i o jiných záležitostech, až konečně projeli kamenými vraty Murhausu, onoho půvabného sídla na pokraji Murfordu, které si manželé Cameronovi pronajali, protože vyhovovalo jejich osobitému vkusu. Frank, vysoký pohledný američan, asi 35 letý, se právě vracel z tenisového hřiště a již zdaleka vítal Jima a svou sestru. Navštívil mne váš pomocník, hlásil Jimovi, když koně byli odvedeni do stáje a Margo se svým společníkem vstoupili do domu. Sanderson, tázal se Jim udiveně. A co u všech čertů u vás chtěl? Přebral jste snad svůj účet? Frank se zasmál. Nic takového, ale asi před měsícem nepožádal o doporučující list k jednomu z mých přátel. Když jsem totiž se Sandersem hovořil ve vaší bance, náhodou jsem se mu zmínil, že John Rogers, náš státní zástupce, je můj přítel. Rogersovi znalosti zločineckého světa jsou opravdu neobyčejně široké. A jeho kriminologická knihovna je jedna z nejlepších ve Spojených státech. Prozradil jsem to vašemu panu Sandersonovi, a výsledkem toho bylo jeho přání, abych mu dal doporučující list k Johnovi Rogersovi, a to byl vlastně i jeho důvod dnešní návštěvy u mne. John Rogers mu sdělil důležitá fakta o jednom zamotaném případu a Sanderson si přál, abych mu vysvětlil jednu nebo dvě věci. Například, jaká je pravomoc guvernéru našich jednotlivých států a v jakém rozsahu mohou udělovat milost. Počem vlastně ten chlap zase pátrá? Divil se Jim. Víte, nikdy se mi s ničím nesvěřil. Dosti často se posmívám jeho pátrání po dosud neodhalených zločincích, což on nadmíru zlé snáší. A kdyby mohl, stáhl by mne za to zaživa z kůže. Frank si dovedl Jima do své pracovny. Vzal ze stolu archdopisního papíru a pročítal jej. Načrtl jsem si o tom několik poznámek po jeho odchodu, pravil. A opravdu, Jime, ten váš pan Sanderson není tak velkým výstředníkem, jakým se zdá na první pohled. Tak například toto. Zde v Anglii existuje v současné době jakási skupina, kterou pan Sanderson romanticky nazývá silná čtyřka zločinu. Tři z nich jsou občané mé drahé vlasti, čtvrtý prý je portugalec nebo španěl, ale vydává se za itala a říká si nebo se opravdu jmenuje Romano. Je to darebák prvního řádu, schopný zavraždit vlastní matku a hoditý psům. Ostatní tři, o nich jsou dost přesné zprávy, jsou pán a paní Trentovi. Většinu těchto pozoruhodných faktů vím od Sandersna. Zmínil se mi také o jednom náramně šikovném padělateli, jmenuje se Talbot. To jsou ovšem jména, pod nimi ještě to lumpové vystupují. Svá pravá jména znají jen oni sami. Ale pro všechno na světě, co to má společného, Kroutil hlavou Jim. Nechte mě domluvit, přerušil ho Frank. Povím vám všechno, budete-li jen trochu trpěliví. Myslím, že ten váš pan Sanderson se jim opravdu dostal na stopu. Policie téhle země o jejich neplechách zřejmě neví nic, ale policie americká je velmi dobře zná. A váš pan Sanderson si zřejmě přece vzal, že je pomůže vypátrat odhalí místo jejich pobytu a policie několika zemí si s úlevou odechne. Tahle tlupa totiž spáchala loni loupeže v klenotnických obchodech v Paříži a v Londýně. Jim Bartolomiu přikývil. O tom se mnou ale nemluvil, pravil Frank. Sandersonův záměr je toto. Zaplavil policii celého světa svými dopisy, Opatřil si všechny podrobnosti o zlodějích klenotů a o zlodějích bankovních kont, pokud se už na ně přišlo, a má dokonce i podobizny těchto zločinců. Právě v tomto směru se mu mohl být nápomocen přímluvou u svého přítele okresního státního zástupce, jen Sandersonovi poslal celý šanon nejnovějších informací o těchto gaunerech i s jejich fotografiemi, tuto zásilku však Sanderson ještě neobdržel, aspoň do dnešní své návštěvy u mne, ale víte sám, jak dlouho chodí sem pošta z Ameriky. Ale co vlastně Sanderson zamýšlí? Tázal se udiveně Jim. Chce se snad stát policistou? Nebo se chce proslavit jako úspěšný soukromý pátrač a škodolibě dokázat, jak je proti němu policie neschopná? S tím se vám patrně nesvěřil. Frank se zasmál. Sanders novým skrytým přáním a jeho největší ctižádostí je ustavit ochranný sbor bankéřů, pokračoval Frank. A já si myslím, že je to docela rozumný nápad. Jeho členy by se stali vedoucí pracovníci bank, jejich prokuristé, pokladníci a někteří další zaměstnanci, kteří by pak byli průběžně prakticky proškolováni v prevenci i v odhalování bankovních zločinů. Vida, již přichází náš Jones, či je už připraven? Vále Frank Cameron rázně zmínil téma rozhovoru. Tato cesta značně prospěje zdraví mé ženy, aspoň doufám, pokračoval Frank. Od smrti její sestry není její zdraví zcela v pořádku. Margo se mezi tím převlékla z jezdeckého úboru a nyní se svou švagrovou seděla v salonku. Paní Kemeronová povstala a vyšla oběma mužům na uvítanou stříc. Byla to žena sličné postavy, asi třicetiletá, jemných ušlechtilých rysů, s velkýma tmavýma očima, obestřenýma prožívaným zármutkem. Díky bohu jsem již hotová s balením svých zavazadel, pravila. Kdy nás opustíte? Tázal se Jim. Zítra? V sobotu časně ráno. Pravila si síla i Cameronová a podala mu šále čaje. Autem odjedem do Southamptonu a večer před naším odjezdem odešleme napřed svá zavazadla. Ráda bych tu zůstala do nejposlednějšího okamžiku a krom toho se mi jízda autem za časného jítra nesmírně líbí. Nařídil jsem, aby na zítřek vám byly vaše peníze v hotovosti připraveny. Zasmál se Jim. Nevím, co tomu řekne můj generální ředitel, až se dozví, že naše banka ztratila najednou čtyři znamenité klienty. Čtyři? zeptala se paní Kemeronová. Kdo ještě odcestuje krom nás Paní Marghemová z Thor Towersu. ta američanka, Odpluje, myslím, současně s vámi. Mark Znáš Znáší Franku? Frank Cameron zavrtěl hlavou. Není z New Yorku, vysvětloval Jim. Myslím, že je z Virginie. Pravidelně navštěvuje náš kraj a nejspíš je se zase k nám vrátí, neboť si u nás deponovala své klenoty. Přál bych si, aby to nebyla učinila. Její diamanty v ceně 100 tisíc liber šterlinků jsou uloženy v našem trezoru. Jakmile ta krásná dáma bude na Širém moři, odešleme je do naší londýnské centrály, kde budou uschovány mnohem bezpečněji. Paní Markhamová opakoval Frank zamyšleně. Mně je to zvláštní, ale nikdy jsme se nesetkali. Je to mladá nebo starší dáma? Mladá pravil Jim. Spatřil se mi sám pouze jednou, a to ještě na velkou vzdálenost. Zprávu svých domácích záležitostí svěřila mému komorníkovi. Je to skvělý gentleman a jmenuje se Winter. Typický služebník ze staré školy. Sanderson ho seznámil se všemi obchodními záležitostmi, které máme s paní Markhamovou. Takže vím o ní jen málo, Kromě toho, že je to dáma velmi příjemná, má tuny peněz, je to vdova a většinu svého času tráví krajinomalbou. Bude s vámi na lodi, kde se jistě shledáte s četnými přáteli. Máte zamluvené pohodlné kabiny? Frank přisvědčil. Máme kabiny v pořadí B, nejlepší na celé lodi. Ostatně najde na palubě svou dobrou přítelkyni, paní Duprejdovou, Jane ocestuje stejným parníkem, že ano? Obrátil se ke své choti. Ano, ráno jsem obdržela její dopis. Rozhovor se stočil k parníkům, k cestujícím a k jejich výstřednostem, leč hovořili pouze Frank Cameron, jeho choť a Jim. Margo Cameronová byla neobyčejně mlčenlivá a zamyšlená a Cecilia i záhy si toho povšimla. Jak jsi zamlklá, Margo? Co se s tebou děje? Margo trhnutím procitla ze svého zasnění. Myslím, že je to tím, že stárnu, pravila Margo. Ale v poslední době mi začíná jít na nervy každá změna prostředí. Ani mně se to příliš nezamlouvá, že musíme odcestovat, Margot. Musíme vyřídit záležitost dědictví po své tetě Martě, Spatřil, že v očích Jimových se zablízklo a už klíbil se. Zní to tak, jako bychom plánovali jenom kvůli tomu je domů a hned se pak opět vrátit. Ale tak tomu není. Je totiž nejvyšší čas, abych si prohlédl své doly, na nich jsem kapitálově zúčastněn. A to znamená, že celou zimu strávíme v Kalifornii. Jim v duchu zaupěl. Dobrá, pravil zachmuřeně. Ze se zatím stane starousedlík tohoto města. A až se vrátíte, snad na různých budovách najdete desky připevněné na paměť vašeho pobytu. Zhloupnu tady bez vás dokonale. Pohlédl na Margot, která dopila čaj a odložila šálek. Snad jsem zavítá nějaký cirkus, utěšovala ho Margot. A ty se zamiluješ do jeho krásné krasojestkyně? Otvírá se pro mne dvojí cesta, prohlašoval Jim slavnostně. Buď se vrhnu do víru místních radovánek a věnuji se pěstování ovcí, nebo vyloupím banku a vyhodím město do povětří. Myšlenka na vyloupení banky je pro mě, nemohu pochopit proč, neodbytná a neobyčejně svůdná, dodal zamyšleně. Diamanty krásné, paní Margemové, proč stále spojujete jméno paní Margemové se slovem krása? Durdila se Margo Kemeronová. Protože to nejlépe vystěhuje pějí i z kvostů, které si v našich sejfech deponovala. 2. Prapodivný prsten Pohlížel na ruku paní Kemeronové a Sisilaj se zlehka zarděla. Parádní kousek, co? Pravil Frank Cameron klidně. Dovol, ať jej Jimovi ukážu. Váhala, pak stáhla prsten z prstu a podala mu jej. Byl to široký zlatý kroužek a podle jeho vzhledu se dalo soudit, že byl spíše vyciselován zlatníkem než ulit. Přistoupil k oknu, kde bylo víc světla, aby se jej prohlédl pečlivěji. Tři ženy s hadími hlavami, jemně a překrásně vyřezané, každý rys jejich zachmuřilých tváří skvěle vymodelovaný, ačkoliv každá tvář byla sotva větší než osminu palce. Prohlížel si prsten s obdivem, povšiml si zákrutu hadu a náznaku křídel a pak jej vrátil paní Kemeronové. Cery satanovi, pravil. Překrásná práce, Satanovi dcery? Paní Cameronová se zamračila a její oči dostaly podivný výraz. Ano, ale také to mohly být tři fúrie, že? Římská božstva, která přenášela trest těm, kdož činí zlo. Nikdy jsem neslyšela, že se nazývají dcery Satanovi. Pokrčela rameny Sisilej Cameronová, sunující prst na prst. Satanovi dcery, Mé znalosti mytologie jsou trochu zrezivělé, usmál se Jim. Ale na toto jméno si vzpomínám velmi dobře. Rozhodně však je to překrásná práce. Máte štěstí, že jste to dnes spatřil, pravil Frank. Má choť nosí tento prsten pouze v jediný den v roce, ve výročí den smrti svého otce. Je to tak, drahoušku? Paní Kemeronová překývla. Můj otec dal takový prsten mé sestře a mě, pravila. Byl velkým znalcem starobilých předmětů a zhotovil tento prsten jako přesnou kopii prstenu, který je nyní v pařížském Louvru. Není to... Ela se jí zlamil. Příliš příjemná vzpomínka, ale chudák otec byl tak hrdý na tento prsten. Bylo to jeho vlastnoruční dílo, a proto jej nosím aspoň jednou za rok na jeho památku. Nezmínila se o své zesnulé sestře, ale Jima to ani nepřekvapilo. Má velkou cenu, řekl. Prsten, který měli v Louvru, byl ukraden roku 1889, vzpomínáte-li si, a tak dnes váš prsten je jedinou jeho věrnou kopií na světě. Margo povstala. Přikročila ke klavíru a tiše něco hrála nějakou jímavou, tklivou melodii. Jimmy již tak si zvykl na její hru jako na denní potěšení svého života, že rovněž povstal a přisunul k ní svou židli. Ode dneška za týden, kde asi budete, odvětil: Kterou lodí odplouváte? Parníkem Seramia. Parníkem se zvedl obočí. Velký bože, starý brach Stornovaj je na něm prvním důstojníkem a starý Smith je tam prvním inženýrem. Obrátila se na židli a složila ruce v klíně. Kde jsou ti džentlmeni? Lidé mladí jako vy nebo už postarší páni? Tázala se. Franku zvolala přes rameno. Pojď sem a poslechni si něco o přátelích pana Bartolomiua. No, vysvětloval Jim. Nejsou to lidé opravdu staří, ale jsou to moji velmi dobří přátelé. Jak již víte, za světové války jsem sloužil u vojenského námořnictva a byl jsem postupně téměř tím, co si jen dovedete představit na kterékoliv válečné lodi, od topiče až po důstojníka výzvedné služby. Stornovej byl kapitánem torpédoborky B-75. Byla to torpédoborka určená k zvláštním službám a já na ní byl důstojníkem výzvědné služby. V jedné době jsme hlídkovali u severního pobřeží Skocka. Smith byl tehdy strojmistrem a tak jsme se navzájem všichni tři dost dobře poznali. Když nás jednoho dne Němci napadli. To chcete říci, že napadli vaši loď? Zeptala se dívka: Podívejte, jak jste z toho vyvázli. Tyhle příběhy mě hrozně zajímají. No, bylo to zkrátka tak. Torpédovali nás jednoho chladného únorového dne a mohu říci, že nás torpédovali nadmíru přesně. My všichni tři jsme pak byli spolu ve vodě, tak asi 12 hodin. Za podobných okolností se lidé přirozeně seznámí a poznají ještě lépe. Margo se zasmála. Zachránil jste tedy z podmorského hrobu? Tázala se s jemným posměchem. Nebo to byli oni, kdo zachránil vás? No, jak si jsme zachraňovali jeden druhého? Vysvětoval Jim rozpačitě. Margo Kemeronová vytušila v této plaché a vyhýbavé odpovědi celé drama zatajovaného hrdinství a proto se v duchu rozhodla, že vyhledá sto při nejbližší vhodné příležitosti a že od něho se dozví plnou pravdu o této události. Jim by byl rád zůstal i na večeři, ale když ho nepozvali, vycoval z toho tak, že jim sdělil, že musí večer napsat jednu obsáhlou zprávu pro generální ředitelství své banky. Margo ho doprovodila předu. Zítra vás ještě spatřím, že? Zeptala se tiše, ale nepohlédla na něj. Nepřijel byste do Southamptonu, abyste se s námi rozloučil? To je nápad, pravil. Bude to pro mě, myslím to loučení, strašlivě bolestivé, ale ano, učiním tak. Přijedu tam raním vlakem. Proč byste nejel autem s námi? To nemohu, pravil. V sobotu dopoledne mám v Londýně nutnou záležitost, ale odjedu tam půlnočním vlakem. Ráno vyhledám našeho generálního ředitele a pak nejbližším vlakem odjedu do Southamptonu. Podával jí ruku a Margot se ohlédla. Za nimi pod koní přiváděl Jimova koně. Dobrou noc, řekla opět tím svým tichým, zastřeným hlasem, který Jima tolik vzrušoval. Vyhoupl se do sedla a dívka jemně hladila chřípí koně. Jime, tázala se po jednou. A jestliže, jestliže Jestliže opravdu chcete nabít mění, pokusíte se o to hodně rychle, vidíte. Sklonil se v sedle, položil jí ruku na hlavu a Margo vzlédla k němu. Bude to něco ďábelsky rychlého a také chytrého, pravil. Už to mám zhruba promyšleno. 3. Zvědavý komorník. Pan Steven Sanderson obdržel americkou poštou tlustou obálku a téměř polovinu noci probděl u svého psacího stolu, kde si vypisoval nová fakta, již právě obdržel z New Yorku od Cameronova přítele. Srovnával je s bohatým obsahem svých dřívějších zápisků, pečlivě rozstřídených a seřazených. Jeho práce spočívala také v tom, že musel co nejpečlivěji pročíst celé tisíce novinových výstřišků pojednávajících o vlně zločinů, která zaplavila Francii a Anglii. Znamenalo to dále, že metody, o nichž tyto novinové výstřišky referovaly, musel srovnávat s postupy a praktikami, o nichž se psalo v dopise poslaném na jeho adresu z New Yorku. Pracoval neúnavně. Až se šedé denní světlo prodralo záclonami okna a dopadlo na tucet fotografií mužů i žen rozložených před ním na psacím stole. Steven Sanderson s obdivuhodnou trpělivostí vybíral a skládal kameny neobyčejně okouzlující mozaiky. Již pouze jeden, nejvýš dva kameny se mu nehodily do celkového obrazu. Ulehl ke krátkému spánku a probudil se asi za čtyři hodiny, osvěžen a posílen nadějí, že co nejdříve doplní celkový obraz. Když Jim Bartolomiu vstoupil o desáté hodině do své kanceláře, jeho pomocník již seděl u svého psacího stolu a Jim si povšiml, že oči Sandersonovi jsou trochu zapadlé a zčervenalé a všiml si také, že je v náladě mnohem veselější než kdykoliv jindy. Dobré jitro, pane Sandersne. Dobré jitro, pane Bartolomiu. Jim měl již na špičce jazyku ironickou poznámku, aby Steve na trochu pozlobil, ale včas jí spolkl. Pohlížel nyní na svého pomocníka a zástupce s úctou mnohem větší, než ještě včera před zajímavou rozmluvou s Frankem Cameronem. Je dnes ráno něco nového? Otázal se Jim, odhodiv klobouk na věšák. Mokrý plášť povysl na okno. Toho rána drobně pršelo. Nic, sire, pravil Sanderson. Byl puntičkářský i ve vnějších projevech povinné úcty k svému mladému představenému. Připravil jsem peníze pro paní Cameronovou a pro paní Markhamovou. Oznamoval. O, ano, ale žádná z nich ještě oficiálně nezrušila svůj účet, že ano? Ano, pane, odpověděl Sanderson. Ale konto paní Markhamové není příliš vysoké. Asi dva tisíce liber. Trochu peněz si ale v naší bance ponechá, protože se hodlá vrátit. Očekávám pana Vintra každým okamžikem. Chcete si s ním promluvit? A kdo je to ten pan Winter? Ach, ano, už si vzpomínám. Její komorník. Ne, děkuji, děkuji vám, řekl Jim roztržitě. Bude-li si však přát se mnou mluvit, jsem ve své kanceláři. Odešel do své pracovny, zavřel za sebou tiše dveře a Sanderson se vrátil ke své rozdělané práci. Za malou chvíli se ozvalo zaťukání a do Steve Novy kanceláře vstoupil jeho pomocník, který seděl v předpokoji. Pan Winter, pane, ohlásil. Statný, trochu obézní muž dobrosrdečného vzhledu s černými licousy, to byl pan Winter. Podal Sandersovi pravici a v na jeho vyzvání na protější židli, podal mu růžový lístek, jejíž Sanderson pečlivě zkoumal. Nože, pane Vintre, předpokládám, že vaše zaměstnavatelka je nesmírně rozrušená vyhlídkou na návrat do Ameriky. Ne, pane, usmál se Winter. Kdy odcestuje? Dnes večer, pane. Autem odjede do Burnemontu a pak se časně z rána nalodíme na parník do státu. Bude to jistě příjemná plavba, pane Vintre. Starší muž si pohladil lisé temeno hlavy a váhal s odpovědí. No, pane, snad ano, snad také ne, řekl potom opatrně. Ještě nikdy jsem nebyl za hranicemi naší staré Anglie a věru nevím, co si počnu mezi těmi Američany. Ovšem to se rozumí, paní Markhamová je velmi rostomilá dáma a jsou-li tam za velkou louží všichni jako ona, pak tam musí být krásný život. Ale jak říkám, Nikdy jsem nebyl za hranicemi Anglie a nikdy jsem ještě necestoval parníkem. A proto zcela přirozeně jsem tím vším trochu, abych tak řekl, vyveden z míry a trochu nervózní. Nic se nebojte, Vintre, všechno bude v pořádku, utěšoval ho Sanderson. Stiskl tlačítko elektrického zvonku a když stoupil úředník, odevzdal mu Vinteru Proplete ten šek i hned a peníze přineste sem, přikázal. Mám ještě něco, pane, řekl komorník a nakloniv se přes stůl, stišil hlas. Paní Markhamová je trochu, jak bych to řekl, znekliděná těmi klenoty, které si u vás uložila, a proto mě požádala, abych se podíval, zda jsou pořádně zabaleny a zapečetěny. Zkrátka, pane Sandersne, nechci vám nic nalhávat, uložila mi, abych se přesvědčil, zda jsou u vás a v bezpečí. Sanderson se přenutil k jednomu ze svých vzácných úsměvů. Myslím, že paní Markhemová nemá k obavám a znepokojení nejmenší důvody, řekl. Ale patrně ty zprávy o různých loupežích klenotů jí poplašily. Upřímně řečeno, ani se jí nedivím, tak to je, pane, máte pravdu, přisvědčoval Winter. Naše paní říká, že již jednou byla oloupená v Americe a že od těch dob se stále strachuje o své klenoty. Myslím, že ji můžeme uklidnit, pravil Sanderson a překročil k ocelovým dveřím na konci své kanceláře. Manipuloval několik okamžiků dvěma klíči, Hrmotné těžké dveře se rozevřely a Sanderson zmizel v pancéřovém sklepení. Vrátil se za minutu s malým balíčkem hnědém papíře. Přejete si, abych jej odpečetil? Tázal se ukazuje na balíček a na šňůru, kterou balíček byl převázán. Ne, pane, pravil Winter. Paní Markhamová mi pouze uložila, abych vás požádal, abyste natrhl papírový obal, tak abych viděl dovnitř. Řekla mi, že klenoty jsou ve skleněné dóze. Je to nápad paní Markhamové, pravil Sanderson. A není to špatný nápad. Zachytil růžek papíru a opatrně jej natrhl. Bylo vidět, že je uvnitř podlouhlá, skleněná krabice. Jak vidíte, všechno je v pořádku, Pan Winter se sklonil ke krabičce a uctivě se díval na část širokého diamantového náhrdelníku, kterou bylo trhlinou papírového obalu zřetelně vidět. Diamanty hrály všemi barvami v paprstích dopoledního slunce. Všechno je v nejlepším pořádku, Winter, řekl Sanderson. Neporušená, jak vidíte, je i pečet paní Marghemové. Winter mu ukázal papírový štítek, na němž bylo napsáno Stella Markhamová a dnešní datum. A k čemu to je? Tázal se překvapený Sanderson. Pan Winter se zachychtal. Báječná dáma je ta naše paní Markhamová. Myslí na všechno. Winter, řekla mi, až pan Sanderson natrhne papírový obal krabičky, Tedy musíte pak natržené místo zalepit tímto štítkem, aby se nikdo nemohl domnívat, že se tak stalo bez mého vědomí. Naslenil na gumovanou stránku štítku a prohodiv, dovolte pane, spojil jim obě části natrženého papíru. Tam zrovna jde jeden gentleman, kterého paní Margemová nemá příliš v oblibě, řekl Winter a hlavou ukázal k oknu, odkud byl výhled na High Street. Sanderson spatřil záda jakési robustní, kemácivé postavy. Kdo je to? Zeptal se. Statkář Gold. Je to člověk nepříjemný, nevychovaný hulvát. Věřil byste, že jednou div nevyhodil mou paní ze svého pozemku, když si tam kreslela nějakou skupinku stromů? Ale jindy, jako ho znám zase já, je to člověk docela slušný, pokrčil rameny Sanderson. No aspoň pokud je mi známo, dodal. Nyní, řekl pan Sanderson, nyní odnesu diamanty zpět do našeho trezoru a vy můžete uklidnit paní Marghemovou, že její klenoty jsou u nás, o čem jste se mohl osobně přesvědčit v naprostém bezpečí Úředník banky přišel s penězi a opatrný pan Winter je přepočítal nikoli v jednou a nikoli v dvakrát, ale alespoň třikrát. Vložil do kapsy a již se chtěl zvednout k odchodu, když ho Sanderson zadržel. Ještě o něčem bych si rád s vámi pohovořil, pane Vintre, pravil. Můžete mi poskytnout pět minut svého vzácného času? S největší radostí přikývil ochotně pan Winter, viditelně potěšený neobvyklou zdvořilostí pana Sandersna. cestujete do Ameriky a tam budete mít příležitost, abyste mi opatřil několik informací, některé z nich ještě za plavby po moři. Nebudu-li příliš nemocen, pane? Přerušil ho Winter. Dostanu třeba mořskou nemoc a celou cestu prosto nám na posteli. Ještě jsem se nikdy tak dlouho po moři neplavil. To nebude moře, ale oceán, poučil ho v lídně pan Sanderson. Jmenuje se Atlantický. Můžete se o tom přesvědčit v každém atlase. Věřím vám, pane Sandersne. Opravdu se tak podivně jmenuje? Slyším to jméno poprvé. To nic. Mával schovývavě rukou Sanderson. Jestli dostanete mořskou nemoc, uzdravíte se za pár hodin. Uklidnil ho pan Sanderson. Vašimi spolucestujícími budou pán a paní Kemeronovi. Kemeronovi? Opakoval pan Winter. Ano, tak se ti lidé jmenují. Nevím, zda je znáte, ale žijí v tomto městě. Ho, ano, pane, již vím, to jsou ti Američané, přikývil Winter. Ano, pane, znám je od vidění. Proč se ptáte? Sanderson mu vylíčil podrobnosti jeho úkolu. Nemluvil s ním jen pět minut, ale zcela jistě aspoň dvacet. Bylo nutné, aby se komorníkovi paní Markhemové aspoň do jisté míry svěřil se svými záměry, a to také učinil. Jim ve své kanceláři zaslechl jejich tlumené hlasy a nezřetelné mručení a pohlédnou v hořejší, zasklenou části dveří, spatřil obrys pana Sandersna a usmál se. Dopsal svůj dopis, zapečetil jej a odešel do hlavní místnosti banky. Byla zde již paní Kemeronová? Zeptal se muže za přepážkou. Ne, pane, přišel pouze pan Winter, komorník paní Markhamové, ale ten tady ještě někde je. Asi u pana Sandersna. Vím. Řekněte panu Sandersnovi, že se vrátím asi za deset minut. Pravil Jim a opustiv místnost, vykročil na High Street. Zamířil směrem k domu Cameronových a celou cestu si říkal na každém kroku, že si počíná jak mladý, zamilovaný blázen. Byl již asi v polovině svahu směřujícího k cíli své cesty, když spatřil auto, které zvolna sjíždělo dolů. Zastavilo se, když pozdravil a C.C. Cameronová mu pokynula, aby se nastoupil dovnitř. Kam máte na kvap, tak záhy z rána? Tázala se se zdviženým obočím a zařadila rychlost. Druhým cestujícím v jejím voze byla Margo, ale ta dobře věděla, kam Jim tolik spěchal, jenže jí zajímalo v této chvíli, jakou výmluvu si Jim pohotově vymyslí. Šel jsem k vašemu domu, abych se ještě jednou s vámi setkal. Pravil Jim upřímně, usedá je k ním. Budete mi tu všichni, až odjedete hodně chybět. Nejvíc ze všech asi Margo. Odvětila si silaj mírně a pousmála se. Trefila jste do černého, doznával Jim a ani se nezarděl. Vím, že jsem dokonalý idiot, ale přímo nenávidím myšlenku, že bude odtud tak daleko. Myslím, že bychom si všichni přáli, abychom zde mohli zůstat. Pravila si Silaj. Dokonce i Margo, nebo ne? Dokonce i Margo. Už klíbila se Margo a napodobila přitom se Silajin hlas. A nemůžete si vymyslet nějakou záminku, abyste odcestoval s námi? pokračovala paní Kemeronová. Takovou záminku jsem našel již dávno, odpověděl Jim. Auto se zastavilo před bankou. Steven Sanderson stál ve dveřích a hovořil s panem Vintrem. A nyní, abych se trochu vrátil k našim počestným bankovním záležitostem, já... Jim se rázem odmlčel a pohlédl do tváře paní Kameronové. Byla smrtelně bledá. Z její rtů se vytratila všechna červeň, v celém jejím výrazu byla panika a náhlá hrůza. Obrátil se a spatřil Sandersna na prahu dveří. Právě dokončil svůj rozhovor s komorníkem paní Marghemové a také se již povšiml zastavivšího se auta. Jim opět pohlédl na C.C. Lie. Chvěla se na celém těle jako oseka, jako v náhlém záchvatu zimnice. Můj bože, Vydechla. Och, můj bože! Opakovala. Sanderson se vrátil do banky. Co se děje, má drahá Cecilie? Pro milosrdenství boží, co se ti stalo? Pravila Margo a objela svou hrůzou stuhlou švagrovou. Ne, nic, už je mi lépe. Jim o něm měl údivem. 4. Šok paní Kemeronové. Sanderson. Co se asi skrývalo v mysli tohoto muže, že žena tak sebevědomá jako paní Cecilaj Kemeronová byla zachvácená náhlým pocitem hrůzy? Že příčinou její šokující proměny byl Sanderson, o tom Jim nepochyboval ani okamžik. Vyskočil z auta a pomohl paní Kemeronové vystoupit z vozu. Och, nic to není, jak jsem byla pošetila. Pravila chabým hlasem, když jí zavedl do své kanceláře. Byl to jen náhlý, slabý záchvat mdloby, někdy tím trpívám. Promiňte mi, pane Bartolomiu, že jsem se nedokázala ovládnout. Co to vyvolalo, má drahá? Zeptala se Margo úzkostlivě. Ale nic, zapomeň na to, Margo. Přinutila se paní Kemeronová k úsměvu. opravdu, nedělej si zbytečné starosti. Jak jsem už řekla, byl to takový náhodný záchvat mdloby. Věříte mojí záležitost sám, pane Bartolomiu. Já, já nemyslím, že bych toužila jí projednávat s vaším zástupcem. Jim se ochotně ujal její záležitosti. Odešel do Sandersovy kanceláře, kde tento ctihodný muž seděl u svého stolu. Zřejmě ani netuše, jak velkou zodpovědnost má za úlek paní Kemeronové. Sám vyřídím záležitost paní Kemeronové, Sandersne, řekl mu Jim. Výborně, pane, odvětil jeho zástupce, ale ani nevzlédl od své práce. Právě jsem vyřídil účet paní Markhamové. Jim se vrátil do své kanceláře s bankovkami. Paní Kemeronová se zatím již trochu zpamatovala a aspoň na venek nabila své obvyklé vyrovnanosti. Vypadá to, jako by byl dnes podniknut všeobecný útok na naší banku. Pravil Jim. Komorník paní Margemové si právě vyzvedl dva tisíce liber pro svoji zaměstnavatelku. Přepočítal bankovky. Paní Margemová je ona mladá dáma, která také cestuje do Ameriky? Zeptala se C.C. Ly. Myslím, že odejde dnes nebo zítra, ale přeptám se na to. Odešel za Sandersnem. Vytušil, že zájem C.C. Kemeronové Cameronové o odje paní Markhemové je pouze záminkou, aby se vzdálil ze své kanceláře, protože chtěla být chvíli o samotě, aby se ze svého leknutí vzpamatovala, proto otálel se svým návratem tak dlouho, jak to jen bylo možné. Byl trochu překvapen, když shledal, že jeho zástupce a pomocník je neobyčejně dobře naladěn, aniž Jim byl z to uhhodnout příčinu. Ano, pravil čím k dám. Paní Marghemová odpluje zítra. A její komorník se ještě před několika okamžiky svěřoval Sendersnovi se svými obavami z mořské nemoci. Myslím, že paní Markhamová opustí naše město již dnes. Doprovodil obě dámy k autu. Rozloučil se s nimi a stál na chodníku tak dlouho, až mu vůz zmizel z dohledu. Pak se zvolna vracel do své kanceláře. Stiskl zvonek do kanceláře Sandersnovi, a jeho příčinlivý úředník se dostavil téměř i Sanders Sandersne, usmál se Jim. Musím se vám omluvit. Vy, pane? zvedl obočí překvapený Sanderson. Ano, odvětil Jim. Pošetil jsem se, posmíval té vaší malé zálibě, a netušil jsem, či vlastně jsem nechápal, jak tato vaše práce může být významná a důležitá. Pan Sanderson hleděl na něho podezíravě. Ovšem, pane Bartolomiu, jsou-li vám takové věci k smíchu? Teď už mi to není k smíchu přerušil ho Jim. Včera odpoledne jsem o tom dlouho hovořil s panem Frankem Cameronem, a on, aniž by mi indiskrétně prozradil něco z vašich tajemství, mi řekl, že systematicky pracujete na tom, abyste vypátral členy silné čtyřky která již podvedla několik bank. Ano, pane, to je pravda, přikývl Sanderson. Jsem šťastný, že jsem na dobré stopě, ale nejsem sám. Pátrají po ní také jiní lidé, pokračoval. Teprve včera jsem dostal dopis od jistého přítele pana Camerona. Je to právník v Americe, který mi poskytl některé velmi zajímavé údaje a důležitá sdělení, Největším a nejhorlivějším nepřítelem té silné čtyřky je jistá žena. Ženský detektiv ve službách Ministerstva spravedlnosti Spojených států, která již po čtyři roky sleduje řádění této tlupy. Jméno oné dámy bohužel zatím neznám. A to, co vím, bylo mi svěřeno jen důvěrně. Ženský detektiv? To zní opravdu zajímavě. Dívil se Jim. Myslíte opravdu, že máte nějakou naději, že ty chlapíky jednou polapíte? Sanderson potřásl hlavou. Na takovou otázku je těžká odpověď. Odpověď váhavě. Je ovšem velmi pravděpodobné, že ona dáma, která je stopuje tak dlouho, je svému cíli mnohem a mnohem blíž než já. Má k dispozici jako profesionálka neomezené prostředky. Je zaštítěná vládou Spojených států a všech amerických úřadů. Může se objevovat ve všech důmyslných přestrojeních a všechen čas může výlučně jen věnovat svému pátrání. Jimovi se v tomto okamžiku zdálo, že Steven Sanderson pocituje ve svém srdci hněv mnohem hlubší proti této tajuplné ženě, přesněji povězeno ženskému detektivovi, než proti o něm hanebným zločincům, jejíž řádění chtěl překazit a o jejich záhubu usiloval. Mimochodem řečeno, pane, komorník paní Markemové, pan Winter, mne před svým odchodem žádal, abych mu ukázal klenoty jeho zaměstnavatelky. Pravil Sanderson a stručně vylíčil průběh komorníkovi návštěvy. Čertvem její klenoty, pravil Jim kež by je byla uložila v Londýně nebo kdekoliv jinde. Rozhodně pošlu ten náhrdelník do Londýna hned, jak male paní Markhemová odcestuje Sandersne. Můžete již teď o tom napsat našemu generálnímu ředitelství a můžete jim sdělit, aby očekávali diamanty paní Markhemové asi tak v úterý, a pak to sám osobně zařiďte. Malý výlet do Londýna vám neuškodí, naopak navštívíte tam sídlo ústřední policie a pohovoříte se s nimi o tom, na čem vedle své bankovní agendy vytrvale pracujete. Sanderson vděčně přisvědčil. Malý výlet do Londýna vám neuškodí, naopak navštívíte tam sídlo ústřední policie a pohovoříte se s nimi o tom, na čem vedle své bankovní agendy vytrvale pracujete. Sanderson vděčně přisvědčil. Děkuji vám, pane. Musím navštívit Scotland Yard a pohovořit si s detektivním inspektorem McGintym. Již dlouho si s ním dopisuji. Zdá se mi, že je to člověk na policajta neobyčejně inteligentní. Pravděpodobně ano. Pravil Jim Suše. Je podivuhodné, jak často detektivové bývají lidé nadprůměrně inteligentní. Pět. Rozhovor s Frankem. Měl na vybranou: buď jít domů k samotářskému obědu, nebo setrvat ve své kanceláři a strávit volné chvíle meditováním. Leč jídlo, zvláště jídlo o samotě, ho nelákalo a tak ještě nebylo rozhodnut, co udělá v nejbližších minutách, když spatřil oknem své kanceláře Cameronovo auto. Auto zaparkovalo a Frank Cameron zamířil k bance. Jim Bartolomiu mu šel stříc. Rád bych si s vámi promluvil, Jimme. Viděl na Frankovi, že má něco na srdci, ale že to nejspíš nebude nic radostného. Když si s Jimem potřásl rukou, jeho tvář zůstala vážná. Nedovedu si vysvětlit, co se se i vlastně stalo. Dnes ráno byla přece ve znamenité náladě a dokonce žertovala o prstenu, který jste si včera prohlížel. Jakže jste to nazval? Satanovi cery, připomenul mu Jim. Zní to trochu morbidně a také snad trochu nevhodně, ale nenapadlo mě nic jiného. No nic, jak říkám, odjela z domu v nejlepší náladě, pokračoval Frank ale vrátila se z vaší banky jako učiněná hromádka neštěstí. Co se jí stalo? To ví jen Bůh, odvětil Jim. Seděl jsem s ní v autě, když jsem pojednou spatřil, že jí tváře blednou a pomyslel jsem si, že každým okamžikem omdlí. Nábel k tomu nějaký důvod? Žádný, pokud vím, pravil Jim. Považoval za lepší, jestliže do toho nebude zaplétat Sandersna, který podle všeho vyvolal ono leknutí paní Cameronové. Nože, ať tak nebo onek, rozhodla se, že zítra do Ameriky neocestuje. Velký bože, zvolal Jim a srdce se mu rozbušilo. Tedy i já zde musím zůstat, to se rozumí samo sebou, pravil Frank. Ale Margo odjede, Nutno podepsat některé dokumenty a podepsat je musí buď ona nebo já. Myslím, že se stejně brzy do Ameriky vrátíme. Margo odcestuje sama? Tázal se Jim. Jinak to nepůjde, odvětil Frank. Ale tím lépe pro ní. Bude mít víc místa na procházky v zaplacených kabinách. Zakoupil jsem tři sousedící kabiny. Co tomu říká? Není tím příliš potěšená, to se rozumí, pravil Frank. Naopak, musím popravdě říci, že je tím dost zarmoucená. Rád bych, abyste ji navštívil, Jimmy. Je to hodné, děvče. Ano, moje malá sestřička je to nejlepší děvče na světě. Dnes večer odjede do Southamptonu. Byl bych rád, kdybyste tam mohl zítra zajet a rozloučit se s ní. Sám nemohu, Nerad bych zde nechal Sisilaj o samotě v jejím nynějším duševním rozpoložení. Ale ovšem, to je samozřejmé, odvětil Jim s neobyčejnou čilostí. A nemáte potuchy, proč se paní Cameronová rozhodla, že zůstane? Domníval jsem se, že se velmi těší na plavbu po moři. Nikdy nebyla cestováním zvlášť nadšená, pravil Frank ale svolila k cestě zcela ochotně. Jak jsme vám již řekli, jedna z jejich přítelkyň, paní Duprejdová, odcestuje stejnou lodí a tak byla vyhlídka, že se sísíla i nebude nudit. Strašně mě mrzí, že z toho všeho sešlo. Ale proč z jakého důvodu se moje choť rozhodla, že zůstane zde, to ví je nebe. Nikdy jsem se nepokoušel hledat důvody ženského rozhodnutí, a možná právě tahle moje zdrženlivost je jednou z příčin, proč je moje manželství tak šťastné. Jim se zasmál. Máte nyní trochu času, abyste mě doprovodil domů? Tázal se Cameron. Mé auto čeká. Za jízdy byl Frank Cameron mnohem zdílnější k Jimovi Bartholomewovi než kdykoliv předtím za jejich 12 měsíční známosti z níž se postupně vyvinulo přátelství. Cecília se nikdy nesmířila se smrtí své sestry. Její sestra zemřela na tyfus v New Yorkském City. Pravil. Jak se mám již vyprávěl? Cecília i tehdy se vrátila do New Yorku v poslední chvíli a mohu říci, že k loži své umírající sestry přišla právě v posledním okamžiku. Celá jejich rodina vždycky držela pohromadě, a proto často přemítám, zda onen duševní otřes nezůstal zcela bez následků pro její duševní zdraví. Mluvím teď s vámi velmi důvěrně, Jimmy. Někdy mne taková myšlenka trápí až k smrti. Donutil jsem si aby vyhledala znamenitého odborného lékaře, když jsme byli v New Yorku naposledy, a sám jsem mu řekl, co se o tom myslím – ale lékař nenašel ani po nejpodrobnějším vyšetření nejmenší stopy vážnější duševní poruchy a vysvětloval její stav jako dozvuky prožitého nervového otřesu a napětí nervu. Na chvíli se odmlčel a pak se najednou bez nějakého přechodu Jima náhle zeptal. Jaké jsou vaše pocity k Margo? Jim zrudl. Miluji ji, Přiznal se a jeho hlas zněl dost nevrle. To jsem si myslel, přikývil Frank klidně. Dobře, a co hodláte učinit? Požádám jí, aby se stala mou ženou, ale nepožádám jí o to jako ředitel filiálky banky, který má roční příjem, jež je tak velký, že je ho možné vidět jen pod drobnohledem. Víte, že Margo má své vlastní nemalé jmění? Právě proto, pravil Jim klidně. Mám nekonečnou důvěru ve svou, ve svou šťastnou hvězdu, chcete-li? Dám se schutí do práce a jakmile Margo odtud odcestuje, i hned se zřeknu svého místa ředitele filiálky naší banky a chopím se něčeho, na čem se dá víc vydělat. Vím, drahý příteli, že právě teď mi chcete říci, položil mu ruku na koleno. Chcete mi říct, že byste věděl o neobyčejně výhodné místu pro mne? Vím o vás, že jste muž velmi bohatý a odvažuji se tvrdit, že byste mi docela snadno mohl opatřit nějaké místo, kde bych vydělával velké peníze, ale něco takového nechci. Vy byste pak jistě mnou opovrhoval, kdybych přijal vaši případnou proteční nabídku. Nemám pravdu? Máte, Pravil Frank po chvíli ticha. A ctím vás pro toto vaše rozhodnutí, Jimé. Jsem pevně přesvědčen, že vyniknete a uplatníte se, a znám ještě někoho, kdo se mnou sdílí tuto víru ve vás. Oběd proběhl v přátelské uvolněné atmosféře, a když se pak Jim vracel do banky, odnášel si dvojí možnost, bá téměř jistotu pro své budoucí štěstí. Zůstanou-li manželé Cameronovi zde, Margo se sem zcela jistě brzy vrátí. Vrátili se Margo, on, Jim Bartolomiu, udělá vše, aby zde s ním už zůstala. Zde nebo někde jinde, kde si bude přát. Bylo to opravdu podivuhodné, jak mu tohle předsevzetí vlévalo netušenou energii do žil. Margo přijala do banky odpoledne, aby se rozloučila. Pravděpodobně zvolila to veřejné místo proto, poněvadž si nebyla zcela jistá, jak by si asi počínala, kdyby se spolu loučili na místě osamělejším. Cecilia se rozhodla, že odjede do Schocka. Měla dnes odpoledne dlouhou, dlouhou rozmluvu s Frankem. Pravila Marko. A když pak Frank vyšel ze své pracovny, jeho pohled byl neobyčejně vážný. Ať tak nebo onak, Cecilia již odjela. Právě se mi odvezla na nádraží. Již odjela? Pravil udivený Jim. A Frank? Dívka zavrtěla hlavou. Ne, odvětila. Odjela sama. Rád bych věděl, co ji tentokrát tak polekalo a poplašilo. Co to jen mohlo být? Netušíte to? Margo pohlédla na Jima. Také jsem o tom pořád dokola přemýšlela. Nemáte dojem, že to přišlo, když uviděla vašeho pana Sandersna? Jim přisvědčil. Také jsem měl ten dojem, že to bylo v té chvíli, ale je mi záhadou proč, pravil. Pokud vím, dříve ještě nikdy Sandersna nespatřila. Jsem si jistá, že ne, přikývla dívka. Mluvili jsme spolu o vás asi před dvěma nebo třemi dny a vyprávěla jsem jí o páně Sandersově zálibě v detektivních dedukcích a o jeho zájmu o kriminalistiku vůbec a mohu říci, že byla tím velmi rozveselená. Při této příležitosti mě řekla, že vašeho zástupce nezná, že ho nikdy neviděla. Podávala Jimovi ruku. Zbohem, Jimě. pravila něžně. Myslím, že se brzy vrátím. Uchopil její ruku do svých dlaní, ale jen stěží mohl promluvit. Tušíte, co v této chvíli asi cítím, vidíte? Pohlédl jí do očí. Přikývla. Nepolíbíte mě, Jimmy? Pozvedla k němu tvář a Jimmy vzal do náručí a něžně jí políbil na rty. Šest kam zmizela Cecília? Marko odjela za oceán a nebylo tu nic, co by jeho zármutek přehlušilo. Byl nepříčetně popuzen, když po návratu do banky zaslechl, jak si Sanderson při práci tiše pobrukuje nějakou veselou melodii, zatímco Jimovo v srdce přetékalo v té chvíli sklíčeností a smutkem. Co to tady vyluzujete za podivné zvuky, Sandersne? Kdo je má poslouchat? Nevydržel to Jim a zaťukal na tenkou přepážku, která obě kanceláře oddělovala. Okamžitě s tím přestaňte. Pak si uvědomil, že je zbytečně příkrý a vešel k němu dovnitř. Jak jste daleko se svým detektivním pátráním po silné čtyřce? Zeptal se mírně. Dospěl jste k nějakým závěrům, při studiu materiálu o jejich řádění? Právě jsem sčítal výši všech odněn, vypsaných na dopadení a usvědčení těch chlapíků, usmál se Sanderson. Co byste asi řekl? Kolik to dělá dohromady? Nemám potuchy. Dohromady je to 120 tisíc liber pravil pan Sanderson důrazně. Třeba italská vláda nabízí 50 tisíc liber šterlinků za navrácení slavných diamantů negretitů. Byl to majetek italské koruny. A vé voda. Tak vidíte, Sandersne, kde leží klíč k bohatství. Jen se umět pro něj schýbnout, vidíte. Máte na okamžik čas? Pojďte se mnou. Jim se vrátil do své kanceláře a Sanderson ho následoval. Vidím, že máte něco na srdci, Sandersne. Čtu vám to na nose. Tak ven s tím. Co je to? Rád bych vás požádal, pane Bartolomiu, abyste něco potřebného učinil. Pravil. Poslouchám. Napište našemu generálnímu ředitelství a požádejte je, aby nám sem poslali ještě jeden revolver. Máme tu dosud pouze jediný, ten, který je ve vašem pracovním stole. Víte, že spím v tomto domě nahoře, bez jakékoliv zbraně? Zde tedy máte ten kanón. Pravil Jim a otevřel přihrádku svého psacího stolu. Podal mu koltův revolver s nápadně dlouhou hlavní. Ale dejte si pozor, je nabitý. Uložte svůj revolver zpět do své zásuvky, pane. Ale nechte ji otevřenu. Já si jej dnes večer od vás pak vezmu. A proč vlastně chcete mít ten revolver? Tázal se Jim zvědavě. Poněvadž mám jakési podivné, neblahé tušení, že dříve či později se utkáme s železnou pěstí silné čtyřky. Odvěděl Sanderson s důrazem. Nesmysl, co by u všech čertů ta vaše silná čtyřka hledala v takovém zapadlém hnízdě? Snad, aby ukradla koše na papíry? Pokusil se o V naší bance jsou uloženy diamanty v ceně 100 000 liber, připomněl mu Sanderson. U všech čertů. Zapomněl jsem na to jako na smrt. Myslím, že máte pravdu. Ale nezapomeňte, Sandersne, nejpozději v úterý musíte ty diamanty převést do Londýna. V tom okamžiku vešel do banky jejich ctěný zákazník, byl to zámožný farmář Stargeon, jenž měl aspoň tisíc akrů polností v sousedství města. Nebudu dlouho zdržovat, řekl a položil na stůl svou šekovou knížku. Jim stoje na prahu své kanceláře, mu přátelsky pokynul. Halo, Bartalemiu, jsem rád, že vás vidím, zahlohol Stargeon. Před půl hodinou jsem spatřil na nádrží jednu z vašich přítelkyň. Vystupovala právě z vlaku. Mám tolik přítelkyň, že mě v tomto okamžiku nenapadá, o které z nich mluvíte. Pokrčil Jim rameny. Která to byla? Mluvím o paní Cameronové, zněla překvapující odpověď. Paní Cameronová? Nesmysl, pravil Jim nedůvěřivě. Paní Kemeronová odjela přece do Londýna. Tím bych si na vašem místě nebyl tak jist, odvětil statkář. Já vám říkám, že na nádraží vystoupila z vlaku a pak nasedla do svého auta, které na ní čekalo venku před nádražní budovou. Jim Bartolomiu odešel do své kanceláře a zavřel za sebou dveře. Paní Kemeronová odjela vlakem ve tři odpoledne který má spojení na severní express do Bristlu, odjela hodinu před Margo, která použila exeterského vlaku, projíždějícího juvolem do Soundhamptonu. Na okamžik se mu zatajil dech, nebo měl divoký nápad, že by to mohla být Margo. Ale paní Cameronová kroutil neduvěřivě hlavou. Frank by mu to mohl vysvětlit, pomyslel se Jim, až se spolu setkají při večeři. Paní Kemeronová by sotva změnila svůj cestovní plán, aniž by o tom svého chotě předem uvědomila. Vzpomněl si také, že Frank se snad zmínil o cestě své choti do Skocka, ale jen letmo a ničím nevysvětloval její rozhodnutí. Bylo to všechno nějak zašmodrchané a podivné. 7. Smrtící výstřely Když tohoto večera přišel pěšky do Frankova domu, jak bylo domluveno, na večeři, říkal si potom, co slyšel od sladkáře Stargeona, že tam třeba znovu spatří Cecilie Cameronovou. Ale zklamal se ve svém očekávání, paní Cameronovou nespatřil. Frank se také o ní ani nezmínil, což bylo rovněž dost neobvyklé, neboť Frank Cameron nebyl nikdy unaven povídáním o své atraktivní manželce. Byla to večeře smutná. Jim strašlivě postrádal svoji přítelkyni Margo. Rozhovořil se o ní a mluvil zcela otevřeně a jeho hostitel ho v tom pozbuzoval. Jimovi se zdálo, že Frank Cameron se snaží, aby hovor odvrátil od své choti, a jednou, když Jim se náhodně zmínil, jaké obtíže asi paní Cameronová měla se spojením s expresním vlakem do Skocka, Frank okamžitě nenápadně zmínil téma rozhovoru. Jim se tohoto večera vracel domů se srdcem zneklidněným nepřítomností sličné Margo a s pocitem naprosté opuštěnosti. Znovu si uvědomoval, jak mnoho ta přepůvabná mladá dáma pro něj znamená drobně mrholilo a Jim nechal svůj plášť kanceláři. Cesta k domu, kde bydlel, vedla kolem jeho banky. Zrychlil krok, předběhl jiného chodce. Jak se ukázalo, byl to inspektor místní policie. Zatracené počasí, pane Bartolomiu, pravil inspektor. Nebylo to auta pana Camerona, které jsem před půl hodinou spatřil na High Street? ukazoval na červené zadní světlo auta na protější straně ulice. Není to zase ono? Ne, to není auto pana Camerona. Stojí tam už dlouho? Asi půl hodiny, pravil inspektor. Myslím, že to bude vůz nějakého statkáře z okolí. Víte, dnes tu někde pořádají dobročinný koncert. Rada města Murfordu, uznávajíc potřebu značné šetrnosti, rozhodla se, že v noci, kdy svítí měsíc, pouliční svítilny nebudou rozžaty a poněvadž tato noc byla úředně nocí měsíční, ačkoliv ten se skrýval za těžkými mraky a nebyl vůbec vidět a navíc ještě pršelo, pouliční lampy nesvítily. Když se ocitli před hlavními dveřmi do banky, vyněl z kapsy klíč a odemkl je, Jdete ještě do práce, pane? Ne, jdu si tam jen pro zapomenutý plášť, odvětil Jim. Inspektor kráčel dále. Jim zavřel za sebou dveře. Inspektor náhodou pohledl zhůru k oknům prvního poschodí, kde nad kancelářskými místnostmi banky byly obytné místnosti a spatřil světlo v oknech, za nimiž pan Steven Sanderson měl svůj hlavní stan. Ke svému nemalému údivu spatřil inspektor rozžaté světlo také v přízemí, kde byla kancelář ředitelova zástupce. Nevzdálil se od budovy banky ani 12 jardů, když zaslechl výstřel. Rázně se obrátil, naslouchal. Žádný zvuk se neozval, žádný výkřik. Přece se však nedalo pochybovat, že to výstřel byl. Inspektor starý voják a nemohl se mýlit. Rychle se vrátil k bance a nakoukl zeleně natřenými oknicemi dovnitř. Spatřil stín postavy, odrážející se od skleněných dveří Sandersonovi kanceláře a zaklepal. Pak přikročil ke dveřím. Byli do kořán, ačkoliv si vzpomínal docela určitě, že zaslechl, která k je Bartolomiu za sebou zavírá. Vyněl z kapsy elektrickou svítilnu a vkročil dovnitř, Chodbě po levé straně stiskl kliku a ocitl se v soukromé kanceláři Jima Bartolomeua. I tato místnost byla prázdná. Klíč trčel v zámku. Kdo je to? Ozval se hlas. Inspektor Brown, stalo se tu něco? Pojďte prosím dál, inspektore. Policista prošel kanceláří, otevřel zasklené dveře vedoucí do Sandersonovej kanceláře a zastavil se na jejich prahu. Jim Bartolomew klečel na podlaze a hleděl na postavu ležící na podlaze vedle psacího stolu. Melosrdný bože, zvolal inspektor. Vždy to je pan Sanderson. Je zraněn? Je mrtev, odvětil Jim a pohlédl na revolver ve své ruce. Můj revolver ho usmrtil, Zaslechl jsem výstřel, právě když jsem otvíral své dveře. Pokračoval Jim. A vběhl jsem i hned do této místnosti. Nikdo tu nebyl. Povstal a přikročil ke dveřím Sandersnovy kanceláře, které se otvíraly do chodby, vedoucí k postraním dveřím na ulici. Ani ty nebyly ku podivu zamčeny. Vrah uprchl nejspíš tudy, pravil Jim. Jděte rychle na ulici, Browne, já zatím prohledám dům. Ten člověk nemůže být ještě daleko. Bylo zjemné, že vrah uprchl toutéž chodbou, kterou oba muži vstoupili do domu. Sandersonův vrah nebyl patrně ani tucet stop vzdálen od inspektora, když Brown stoupil po dveřmi, jež prchající nechal do kořán při svém útěku. Ale když inspektor vyběhl na ulici, nebylo nikde živé duše. Daleko na ulici, směrem k jinému konci města, zářilo drobné červené světlo. Bylo to ono auto, jež Jim a Brown spatřili zaparkované u protějšího chodníku. Inspektor viděl jen, jak se pruce rozjelo a záhy mu zmizelo s Jim nic nevypátral. Zjistil pouze, že zde byly dvě osoby, to znamená, že tu Sanderson měl nějakou návštěvu. Na stole byly dva prázdné kávové kotlíky a na misce jednoho z nich našel ohárek cigarety oné značky, kterou Sanderson kouříval. Jiných stop či známek po pachateli nebylo. Jim opět přistoupil k mrtvému muži a sklonil se nad ním. Sanderson byl zastřelen zblízka. Smrt byla jistě okamžitá, a z výrazu tváře oběti se dalo usoudit, že smrtící výstřel přišel ve chvíli, kdy o tom nevěděl. Takový dojem aspoň Jim měl, když se znovu zadíval na Sandersonův obličej. Přitom mu blesklo hlavou, jak byl veselý ten den. Prospivoval si, což Jima po margotině odjezdu zbytečně rozčílilo. Jedna ruka mrtvého muže ležela natažená a otevřená, dlaník k podlaze. Pěst druhé ruky byla sevřená. Mezi ukazováčkem a palcem uviděl Jim malý útržek papíru. Vyněl jej a odnesl k psacímu stolu, kde si ho prohlížel při světle stolní lampy. Byl to útržek nějaké fotografie, její okraj byl dlouhý asi palec a půl. Tvář na nalezeném snímku chyběla, byla na něm vidět ruka a bylo zřejmé, že je to ruka ženy. Když si ji Jim pozorněji prohlédl, zavrávoral a kolena se pod ním prolomila. Vytřeštil nevyřícně oči, ale byla to pravda. Na prstu této ruky neznámé ženy byl prsten, jediný prsten tohoto druhu na celém světě. Ne, pochybnosti byly vyloučeny, bohužel. Byl to prsten, který se nedávno Jim u Cameronových prohlížel u okna, prsten s třemi fúriemi, dcerami noci, nebo také dcerami satanovými. Paní Kemeronová. Nech Sandersna zabil kdokoliv, zabil ho jen proto, aby mu tuto fotografii ukradl. Ale jak ní ten nebohý muž přišel? Pojednou jako bleskem si Jim vzpomněl na svazek fotografií, které Sandersnovi poslal státní zástupce z New Yorku. To zděšení paní Kemeronové, když spatřila Sandersna, náhla změna jejich cestovních plánů. Vystoupila opravdu na tom nádraží, jak tvrdí jeho klient, z vlaku ve chvíli, když měla být údajně na cestě nejdřív do Ameriky a potom ke známým do Skocka? Těžce dopadl do křesla, hlavu sklonil do dlaní a chvil se na celém těle, jako by ho přepadl zimniční záchvat. Zaslechl na chodbě těžké kroky, Rychle vložil útržek fotografie do kapsy vesty, povstal a vykročil stříc policejnímu inspektorovi. Musím dojít pro doktora, pane Bartolomiu. Policejní lékař je dnes mimo město, tak nezbývá, než zavolat doktora Greje z Olčotu. Zůstanete zde? Jim přisvědčil. Přál si být chvíli o samotě, aby mohl v klidu ovšem přemýšlet. Uplynulo asi půl hodiny, než se policejní inspektor opět vrátil, tentokrát je provázen lékařem a jiným policejním konstáblem, kterého odvolal z pouliční hlídky. Ale na policejního inspektora Browna tu čekalo nové překvapení. Dveře byly dokořán. Jim Bartolomiu zmizel. Na psacím stole v místnosti, kde ležel zavražděný muž, byl klíč a arch papíru, na němž bylo napsáno – Telegrafujte do Tyvrtnu naší bance, aby poslali úředníka, který převezme zprávu této filiálky. Odevzdejte mu tento klíč. Policejní inspektor vytřeštěl oči na lékaře a na konstábla. Tomu nerozumím, pravil udiveným hlasem. Proč pan Bartolomiu odešel? A kam šel? Vysvětlení obou otázek se záhy dostavilo. Ve dvě hodiny v noci policejní inspektor Brown obdržel zprávu, že pan Bartolomiu nastoupil do vlaku odjíždějícího do Exeteru a to na poslední chvíli těsně před tím, než se vlak rozjel. V deset hodin dopoledne příštího dne po inspektorově plném telegramu přijel bankovní úředník z londýnské centrály, který hned provedl rychlou prohlídku pancéřového sklepení. Vrátil se o tentud s pomačkaným balíčkem v ruce, položil jej na stůl a pak prolížel depozitní knihu. Depozitum číslo 64. Četl zvolna. Diamantový náhrdelník, majetek paní Stely Markhemové z Towersu, uloženo v bance 19. září, cena 120 tisíc liber, pojištěno bankou. Depozitní pojišťovně proplaceno předem. Pohlédl znovu na balíček. Pečeti byly porušeny, šňůry přetrhány, hnědý papírový obal roztržen. Uvnitř byla skleněná dóza, byla však prázdná. Ještě téhož odpoledne byl vydán zatykací rozkaz na Jamese Bartolomua, podezřelého z vraždy a loupeže. Jeho popis byl rozšířen po celé Británii, a všem parníkům, které odpluly tohoto dne, byl zaslán dotaz, zda se hledaný muž nenachází na jejich palubě. Odpovědi zněly, ne, na naší lodi hledaný muž není. 8. Cesta přes Atlantik Margo Kemeronová, opírající o zábradlí paluby za oceánského parníku Seramia, úzkostlivě pátrala po pobřeží, zda někde spatří Jima. Slíbil jí, ji, že se s ní přijde rozloučit a Margo věděla, že jen nějaká mimořádně závažná okolnost by mu mohla zabránit ve splnění daného slibu. Jima nikde nespatřila a bylo jí do pláče, když poslední údery lodního zvonu ohlašovaly, že loď již vypluje a že paluby musí opustit všichni, kdož nejsou v seznamu cestujících ještě stála u zábradlí své lodi, když odrazila od saunzemského pobřeží, neboť si do poslední chvíle najímně namlouvala, že se Jim přece jen třeba objeví. Teprve, když loď proplula kolem netly, smutně si povzdychla a odešla dolů ke kabinám zakoupeným jejím bratrem. Jejich rozlehlost a strašlivá prázdnota jen zvyšovala její pocit osamělosti, a byla by se rozplakala zármutkem, ale se třásla tuto slabost, převlékla se do jiných šatů, učesala se, vzala si nějakou knihu ke čtení, aby přišla na jiné myšlenky. Pak vyšla na palubu, aby si tam našla nějakou židli a mohla si v klidu číst. Z té přinesl přikrývky, aby jí nebylo zima. Pohodlné palubní židle byly označeny štítky se jménem cestujících v jednotlivých kabinách. Paní Duprejdová četla na jednom z nich a vzpomněla si, že Sisila je přítelkyně měla cestovat za oceán s nimi. Odložila knihu a sestoupila po schůdkách dolů do kanceláře lodního pokladníka. Paní Duprejdová listoval lodní úředník ve velké knize. Ano, madam, má kabinu číslo 210, paluba C. Margo poděkovala, zdviží vyjela na palubu C a začala ji hledat. Kabina číslo 210 byla na střední části lodi. Margo zaklepala na dveře. Objevila se komorná. Je paní Duprejdová uvnitř? Tázala se Margo. Ano, madam, odvětila komorná. Ale dnes nikoho nepřijímá. Řekněte jí, že je zde slečna Kemeronová. Paní Duprejdová ví, že jste na palubě, madam, pravila komorná. A uložila mi, abych vás poprosila, abyste jí dneska omluvila. Necítí se dobře a potřebuje se nutně odpočinout. Margo byla odmítavou odpovědí trochu dočena a s obvyklým, chladně zdvořilým projevem politování se vrátila ke své knize na promenádní palubě. Cestující se již vraceli od oběda, teprve se uvědomila, že ji promeškala, a usedali do svých křesel, aby se kochali pohledem na otevřené moře a povídali si. Posadila se i Margo. Viděla, jak Stévard přináší přikrývku mladé štíhlé ženě, která seděla vedle ní. Margo na ní zvědavě pohlédla. Byla to mladá žena, neobyčejně hezká, asi 28 letá, jak Margo usoudila z jejího vzhledu. O duševnělých tváří a černých hlubokých očí, o nich se Margo zdálo, že se jí dívají, když na ní pohlédla, až na samé dno duše. Margo si také všimla, že je nápadně elegantně oblečená a přečetla si titul knihy v její ruce. Byla to kniha vzpomínek bývalého policejního úředníka v New Yorku, ale mladá dáma neměla na četbu zřejmě chuť. Místo toho se obrátila k Margo a k jejímu velkému překvapení se otázala: Jste slečna Cameronová, vidíte? Ano, usmála se Margo, odkládajíc knihu. Zaslechla jsem, že jste na palubě se svým bratrem a s jeho chotí. Jsem vaše sousedka. Jmenuji se Stella Markhamová. O oh, ano, viděla jsem v Anglii váš dům. Vzpomněla si na projíčku na koních s Jimem, když jí ukázal tenkrát na honosný bílý dům nedaleko Rašenelnišť. Proč, vtíral se jí znovu neodbitná otázka, si nenašel čas, aby se s ní před vyplutím rozloučil? Co ho asi zdrželo? Znovu se jí zmocňoval smutek kdyby jí aspoň poslal na loď telegram. Váš bratr a jeho choď jsou zde s vámi? Pan a paní Cameronovi nejsou na tomto parníku, odvětila Margo. Změnili své plány na poslední chvíli. Bude to tedy pro vás nudná cesta, pravila stala Margémová. Nějak zvlášť mi to nevadí, vystačím se docela sama, odvětila. Tím jejich rozhovor skončil a obě sáhly po svých knihách. Za chvíli stala Markémová přerušila mlčení. Vaše švagrová byla z o něch dvou lidí, s nimi jsem si přála se seznámit. Řekla a pak se opravila. Ze tří lidí, chtěla jsem říci, tou třetí osobou jste vy, Slečno Kemeronová. Dodala taktně a jemně se usmála. A kdo je ten druhý mezi mou sestrou a mnou? Zeptala se se zájme Margo. Odpověď, jaké se jí dostalo, vůbec neočekávala. Byla bych se ráda seznámila s ředitelem filiálky místní agrobanky. Je to pan Bartolomiu. Od chvíle, když jsem na tomto parníku, lituji toho, že odjíždím a tohoto pozoruhodného muže o němž jsem tolik slyšela, jsem neměla příležitost osobně poznat. Proč vás ten pán tolik zajímá? Tázala se udivená Margot, se v duchu, aby pronikavé oči paní Stely Margémové nepostřehly její jemné zardění, které cítila na tvářích. Bylo mi řečeno, že je to muž zábavný, který za války projevil velkou statečnost, a navíc je velmi pohledný a společenský, odpověděla paní Markémová a Margo se vřela rty. V jídelně sedím u jednoho stolu s prvním důstojníkem, panem Stornowayem, a on se hned rozhovořil o panu Bartolomiuovi v samých superlativech, jakmile zaslechl, že jsem pobývala v Murfordu. Ptáte se, zda umí stát na hlavě a zpívat přitom dvojsmyslné kuplety? tázala se Margo chladně. Ne, to myslím nedokáže, aspoň o tom nevím, řekla Margo a sáhla po své knize. Opět to byla paní Margemová, která přerušila mlčení. Jsem asi ten nejpošetilejší tvor na světě, pravila. Nudím se a budu se nudit tak dlouho, dokud nenaleznu něco, co dá mému životu smysl, vnitřní naplnění, Zatím jsem ho nikde nenašla. Nenávidím Anglii a nenávidím Ameriku, ale nejvíce ze všeho nenávidím Paříž. Co takhle, Gronsko, to jste vynechala? Uštěpačně se zeptala Margo. Paní Stella Margemová jí byla čím dál protivnější. Gronsko je při nadmíru zábavné. Mladá dáma trochu stuhla. Ještě nikdy jsem se nesetkala s nikým, kdo pobýval v Grónsku. Pravila a vrátila se ke knize. Marko se za chvíli zvedla, procházela se po palubě a pak se stoupila z dviží na palubu F, kde měl kancelář lodní pokladník. Její rozhovor s paní Margemovou jí připomněl, že přece jený mohl Jim poslat přání šťastné cesty nebo vysvětlit, proč se nemohl před vyplutím přijít rozloučit, jak jí to slíbil? A Nelly, jistě tu bude telegram od jejího bratra. V kanceláři lodního pokladníka byl telegram od Franka, ne ale od Jima, a rovněž žádná zpráva od C.C.L.Y. Margo si vzpomněla, že C.C.L.Y. může být na cestě do Skocka k přátelům. Jí řekla, že je navštíví a pár dní se tam zdrží, než se vrátí s Frankem do Ameriky. Jestliže se nemohl Jim dostavit, aby se s ní rozloučil, tedy přece mohl jí poslat na loď aspoň telegram. Proč tak neučinil? Nedokázala to pochopit a pokazilo jí to náladu. Margo si vzpomněla, že Stornoway je jedním z o něch důstojníků, o něž Jim jednou vyprávil. Týkalo se to útoku Němcu na jeho loď, kdy byl pan Stornowej z těch mála, kteří se tenkrát zachránili. Znáte ho? Koho? Pana Stornowej? Ne, neznám. Toho jsem teď nemyslela. Tedy pana Bartolomiu? Ano, znám ho. Je opravdu tak zábavný? Když se oblékla, opět vyhledala lodního pokladního. Ne, nic na vaše jméno nedošlo. Lituji. Řekl omluvně, jako kdyby se ničím provinil. Když viděl její zklamanou tvář, aby ji trochu rozptýlil, rozhlédl se kolem a stišil hlas. Než jste přišla, dostali jsme na loď příkaz, abychom znovu zkontrolovali jména a počet cestujících na palubě. Dostali ho i jiné britské lodě, Scotland Yard vyhlásil celostátní pátrání po muži podezřelém z vraždy bankovního úředníka a krádeže diamantů. 9. Nečekaný pasažér Margo se za Už jste začali po něm pátrat? Zasmál se. Ještě ne, nebyl čas. Policejní příkaz přišel před chvílí. Bude to perná práce. Cestujících je na palubě kolem 600. Dívka se z účastí usmála. Opravdu tak mnoho? Ano. Navíc musíme tu kontrolu provádět diskrétně. Nemůžeme přece uprostřed noci vzbudit všechny cestující a prohlédnout si jednoho po druhém. Soukromně si myslím, že hledaný muž na našem parníku není. Denně vyplouvají od britských břehů stovky, možná tisíce lodí, nejrůznějšími směry. Úředník pak Margo ujistil, že jakmile by přišel pro ní telegram, okamžitě ji ho doručí. S touto odpovědí se musela spokojit. Dopolední bohoslužba na lodi trvala necelou hodinu a pak odpoledne chvíli potřimovala a četla si. Opět spatřila paní Stelu Markhemovou. Nemohla se jí vyhnout, její židle na palubě stála vedle její. Prohodili spolu několik nic neříkajících věd, pak viděli, jak se po palubě kymácivě pohybuje nějaký muž. To je můj ubohý komorník, pravila paní Markhemová. Má mořskou nemoc, chudák. Cestuje první třídou? Tázala se Margot překvapeně, neboť se nehodí, aby služebnictvo cestovalo stejnou třídou jako jejich zaměstnavatelé. Je třeba respektovat společenské rozdíly. Paní Margemová přikývla. Ano, proč ne? Tázala se chladně. Kdybych si vzala sebou oblíbeného psa, i on by cestoval první třídou, aby ho měla neustále na blízku. Komorníka potřebuju každou chvíli, aby mi podal to či ono. Proto cesto je první třídou. Je to praktičtější. Jak vidím, jste velká demokratka. Pravila Margo zdvořile a paní Markhemová na ní chladně pohlédla. Nesnáším lidi ironické a sarkastické, pravila. Musíte mne jistě mít plné zuby, zasmála se Margo a na rtech stely Markhemové se rovněž zavlnil jemný, pobavený úsměv. Ne, tak to není, řekla. Jste mladá a příjemná a dala bych celé dva miliony za to, kdybych si mohla vyměnit můj život za váš. Třeba bych byla pro, co vy víte, smála se Margo. To si nemyslím. Pro vás peníze nic neznamenají. Jste příjemná, mladá a bohatá, to vám nestačí. Když odcházeli do svých kabin, aby se převlékli k večeři, Margo si vzpomněla, že se dnes ještě nepřeptala, jak se sluší a patří na zdraví paní Duprejdové. Zamířila k její kabině. Ve dveřích se opět setkala s její komornou, která jí byla od pohledu svou tvrdou, arrogantní tváří protivná. Paní Duprejdové se daří šlépe a nyní právě spí, madam, pravila komorná. Dnes večer se snad půjde po palubě trochu projít, aby se před spaním nadýchala čerstvého vzduchu. Margo odešla s pocitem, že splnila svou povinnost. Pondělí bylo přesnou kopií neděle, krom toho, že počasí bylo teplejší a víc cestujících se, se vyhřívalo v jasných paprstích slunce na hořejší palubě ve svých rozkládacích křeslech. V noci na dnešek zažila jsem vzrušující dobrodružství, svěřovala se Margo paní Markémová, když si sedla vedle ní. Stišila hlas. Ještě teď se nemohu z toho vzpamatovat. To zní taj úplně, poznamenala Margo. Moje kabina je právě na této promenádní palubě, pokračovala paní Margemová. A moje okna se otvírají na onu část promenády, která je pod kapitánovým můstkem. Je to trochu nepříjemné, zapomeneme-li stáhnout záclony a ještě mnohem nepříjemnější, jestli se po promenádní palubě po zasnutí světel potulují párky milenců. Myslím, že hovory o lásce jsou to největší pošetilostí a největším dětinstvím na tomto světě. Co říkáte? Nevím, pravila Margo klidně. Dosud jsem žádné takové hovory nevyslechla. Paní Markhemová na ní pohlédla a usmála se. Nože, první dobrodružství se mi přihodilo, když jsem byla po večeři na palubě. Má komorná odešla na procházku na přídi lodi. S mladými komornými je vždy potíž, zvláště dovedou si získat přízeň mužských cestujících. Nakláněla se přes zábradlí, pohlížejíc dolů na lidi ze třetí třídy a pojednou spatřila někoho v mé kabině. Moje ložnice je nejblíže k místu, kde právě stála. Jedny dveře vedou do mého salonku a druhé do koupelny. Komorná se náhodou ohlédla a jak byla překvapená, když spatřila jakousi ženu rozlížející se v mé ložnici. Co to bylo za ženu? No, popis komorné o oné ženě je velmi neurčitý. Říká, že měla hustý závoj což ní sice velmi romanticky, ale pokud jde o identifikaci, není to k ničemu. Až dosud jsem nespatřila mezi cestujícími žádnou ženu s hustým závojem, ačkoliv je zde několik dam, které by takovým způsobem mohly zkrášlit okolí, kdybychom neviděli jejich nepřívětivé obličeje. A co se stalo pak? Tázala se Marko. Ona žena zřejmě spozorovala, že má komorná sedíva okénkem z paluby do kabiny a odvrátila se. Komorna běžela rychle, jak dovedla ke dveří mého salonku, a když stoupla dovnitř, nikde nebylo ani stopy po jakékoliv ženě, nechtíš se závojem či bez závoje. Patrně to byl někdo, kdo si popletl dveře a když se ocitl ve vaší kabině poznal svůj omyl a vrátil se do své. I já jsem tak uvažovala, pravila paní Markémová. Ale asi kolem dvanácté v noci jsem vykonala svoji závěrečnou procházku po palubě s panem Vintrem, je to můj komorník, však z toho viděla, a důstojným panem Prajsem, farářem od někud z Texasu. Hovořili jsme o věcech docela všedních a bezvýznamných, však sama jistě víte, o čem se hovořívá s náhodnými spolucestujícími na lodi. Pak se ozvalo osm úderů zvonu, to je znamení k vystřídání noční hlídky. Popřála jsem panu Prajsimu dobré noci a odešli jsme k mým kabinám. Komorník Winter mne dovedl až ke dveří mé kabiny. Když jsem přistoupila ke dveřím a otevřela je, byla jsem překvapená, že je uvnitř světlo. A tu jsem uviděla jakousi ruku, ušpiněnou a vyčuhující z rukávu, jaké si, myslím, modré blůzy, jak rychle sahá po vypínači a byla tma. Pan Winter je velmi odvážný muž, ač podle jeho vzhledu by to o něm nikdo neřekl. I hned skočil do kabiny, rozsvítil a pak běžel do ložnice, kde byla ještě tma. V okamžiku, kdy přeskočil její práh, spatřil jakého si muže, jak proklouzl oknem na přední palubu jako úhoř, přeskočil zábradlí a zmizel na palubě třetí třídy. Milosrdné nebe, zvolala poděšená dívka. A kdo to byl? Byl to námořník, asi někdo z posádky lodi. Samozřejmě volala jsem hned stížnost kapitánovi. A co myslíte, že u vás hledal? Chtěl něco ukrást? Tázala se Margo. Paní Margemová přikývla. Zacházím velmi nedbale se svými drobnými klenoty, pravila. A leželo jich tam několik, ale zřejmě jsme ho vyrušili, neboť mi nic nechybí. Viděla jste mu do tváře? Ne, neviděla, ale pan Winter tvrdí, že to mohl být podle té špíny na ruce, Možná někdo z kotelny, uhelného skladiště nebo třeba nějaký topič. Jeho tváře a jeho ruce byly černé a měl modrou volnou blůzu, jakou obyčejně nosívají topiči na lodích poháněných uhlím nebo naftou. Kapitán lodi vzal stížnost vážně a okamžitě nařídil, aby se všichni topiči se řadili na zadní palubě a pan Winter se pokusil o identifikaci toho darebáka – ale pokus se setkal s nezdarem. Pan Winter nepoznal nikoho a tak pouze z Tévardu, jemuž byla svěřena péče o tuto stranu kabin, se dostalo přísného pokárání a napomenutí, aby si více všímal lidí na palubě cestujících první třídy. Tohoto večera zůstala na palubě neobvykle dlouho, Již dávno většina cestujících, kteří se tu procházeli a kochali se pohledem na oceán, na jehož hladině se odrážely miliony hvězd, už odešla spát do svých kabin, ale Margo Cameronová si ještě četla pod žárovkou na promenádní palubě. Spatřila paní Margémovou, která opírajíc se o paživěrného komorníka, konala svou závěrečnou zdravotní procházku. Oba záhy zmizely. Většina lodních světel již byla zhasnuta a pouze tu a tam, v dlouhých přestávkách, žárovky poskytovaly trochu osvětlení posledním promenujícím cestujícím. Již se rozhodla, že půjde také spát, když spatřila jakého si muže, již se zvolna blížil směrem k ní od zádi lodi. Byl ve večerním úboru a kráčel těsně podal zábradlí a chvílemi se zastavoval, aby se pokochal pohledem na hvězdné nebe a jeho odraz na temné hladině. Teprve, když byl hodně blízko a obrátil tvář, Margo vyskočila s výkřikem plným překvapení. Nebyl to nikdo jiný než Jim Bartolomiu. 10. Švihácký pan Visconti Jimé, vydechla a natáhla k němu obě ruce. Jak je možné, že ty... Tiše, jen tiše, zašeptal. A neříkejte mi, Jimmy. Dobře, Jimmy, promiňte, jak vás mám oslovovat? Říkejte mi, Johna Wilkinsne, odvětil jí. Je to velmi hezké jméno. Ale, Jimmy, co se stalo? Co to znamená? Proč jste na této lodi? Tolik mi bylo líto, že jste tenkrát před vyplutím za mnou nepřišel. Rozlédla se. Pojďte sem k zábradlí, pravil. Nakloňte se dolů a pohovoříme si spolu. Margo pokračoval tichým, nesmírně vážným hlasem. Nyní potřebuji, abyste mi byla opravdovou přítelkyní. O tom nesnad nemusíte žádat, chvěla se vzrušením musím vás požádat o mnohem víc. O víc, než dosud kterýkoliv muž požádal kteroukoliv ženu. Pokračoval. Nejdříve vás tady prosím, abyste se každého večera zde se mnou setkala. Ale proč bych se nemohla s vámi setkat i ve dne? Poněvadž, pravil, jsou proti tomu mnohé důvody, které vy, bohu dík neznáte. Srdce jí divoce bušilo, strachovala se, strachovala se o něho. Tisíce rezmatené myšlenky jí překodně prolétly hlavou a přece se o nic nepřiblížila k rozluštění této záhady. Nerozumím tomu, pravila a položila mu dlaň na ruku. Ale důvěřuji vám a vy jste se mnou na této lodi. Jakže jste říkal, že se jmenujete? John Wilkinson. Je to všední jméno, ale jiné mě nenapadlo. A kde je vaše kabina? Zasmál se. Nemám žádnou, pravil. Ale Jimmy stiskl jí ruku. Drahoušku, pravil. Před čtyřmi dny jsem vás mohl požádat o ruku. Neučinil jsem správně, jestliže jsem nenaléhal na vás, abyste se stala mou ženou. Byla to moje chyba. Onen druh marnivé ješitnosti, kterou my muži nazýváme hrdostí, mi zabránil, abych vás požádal o vaši ruku, poněvadž máte mnoho peněz a já mám peněz velmi málo. A dnes se mi zdá, že mi nejen hrozí nebezpečí, že vás ztratím navždy, ale že také zlomím vaše srdce. Nebudete-li pevná, nebudete-li mi důvěřovat, a jestliže já s boží pomocí do čtyř dnů zase všechno nenapravím? Do čtyř dnů? Opakovala po něm. Přikývl. Zní to podivně, že? Pravil. Ale já musím napravit spoustu věcí, a to do čtyř dnů. Jinak jsem prohrál a všemu bude konec. A nyní, Margo, drahoušku, máte ve mne tak velkou důvěru a věříte mi? přikývla a přitiskla se k němu. A nyní jděte spát, má drahá, a já také zmizím. Tam přichází lodní inspektor, má oči jako rys a já příliš netoužím po jeho společnosti. Dobrou noc. Políbil špičky jejich prstů. Margo odešla do kabiny s pocity velké radosti, že Jim je na blízku, ale i s obavami, strachem o muže jehož milovala a miluje, o muže je muž rozí velké nebezpečí. Druhého dne dopoledne vyhledala hlavního stévarda a výsledkem její porady s touto důležitou osobností bylo, že opustila své osamělé místo v jídelně a usedla u stolu lodního pokladníka. U onoho stolu bylo místo ještě pro tři jiné cestující, z níž dva se neobjevily po celou dobu plavby, a třetí, malý americký Němec, se najedl téměř vždy, mnohem dříve, než se Margo dostavila. Ještě nikdy nebyl stůl tak opuštěný, pravil lodní pokladník. Ani nevíte, jak se vám vděčen, slečno Cameronová. Pokud proti tomu nic nemáte, budeme mít ještě jednoho společníka u stolu, italského důstojníka. Viděla jste ho již? Třeba ano, Jenže se nějak nevzpomínám. Viděla jsem nějakého mladého muže v cizí uniformě a jezdeckých kalhotách a naleštěných holínkách. Ano, pak je to on. Usmál se pokladník. Myslím, že v nich chodí i spát. V jiných kalhotách jsem ho ještě neviděl. Margo se již rozpomněla na onoho čiperného důstojníka italského generálního štábu v šedé uniformě, zářící zlatem, a obdivovala jeho lakované jezdecké boty a bezvadný střih jeho blůzy s vysokým límcem. Jmenuje se Visconti, Pietro Visconti. Je to švihák známý v celé Itálii. Myslím, že je vojenským přidělencem u některého italského vyslanectví. Cestuje na diplomatický pas. Za několik okamžiků se objevil italský důstojník, o němž hovořili. Byl to malý chlapík, pistrých očí, velmi uhlazeného chování a měl tu neobyčejnou schopnost, že se dovedl uklonit až k pasu, tak až to vzbuzovalo obavy, že se přelomí. Mluvil plně anglicky. A pokud jde o jeho konverzační spěhlost a míru zábavy, kterou poskytoval, byl by vyhověl i náročnosti paní Stely Markemové. Margo byla záhy zbavena nebezpečí, že kapitán Pietro Visconti se pokusí navázat s ní důvěrnější vztah, neboť si jí svěřil ještě téhož odpoledne, že je šíleně vášnivě zamilován do jiné dámy, při kterémž to prohlášení si Margo zhluboka a spokojeně oddychla. Onou šťastnou mladou dámou nebyl nikdo jiný než paní Markhemová, o jejíž očích, postavě a kráse, o čistotě její pleti, o jejím vzdělání, ducha plnosti a o ušlechtilosti jejich způsobu kapitán Pietro Visconti dokázal pět nadšeně hody a chvalospěvy, aniž své téma vyčerpal skoro celou půl hodinu. Margo ráda uvítala toto rozptýlení, Předešlé dny byly pro ní až příliš zdlouhavé a ani tento den neutíkal rychleji. Po obědě se pokusila chvíli usnout, aby byla svěží a veselá při večerní schůzce s Jimem, ale spánek byl osudem odepřen. Když se vrátila na promenádní palubu, nečekal tam nikdo jiný než švihácky Ital od jejího nového stolu, kapitán Visconti. 11. Reverend Price Nové rozptýlení se dostavilo, když jí večer paní Margemová představila ctihodného pana Charlesa Price. Bylo to pro ní příjemné překvapení, neboť Reverend Charles Price byl vzdělaný, příjemný muž, jenž se ani nepokusil, aby jí poučoval o spáse její duše, ba dokonce jí ani nenapomenul, když si zapalovala cigaretu sám škrtl sirkou. Pravil, že cestoval po Evropě kvůli svému pochroumanému zdraví. Nervy? Tázala se dívka klidně a Reverend Charles Price byl překvapen její otázkou. Ano, jak jste to uhodla? divil se. Poněvadž jste stále tak neklidný, zasmála se. Po celou dobu, co se mnou hovoříte, Pořád se kolem sebe těkavě rozlížíte a trhnete sebou při každém podezřelém zvuku. Přikývl. Svatá pravda. Potřásl šedivějící hlavou. Myslím, že dobrodružství, jež zažila paní Margémová, mi opět trochu pocuchalo mé churavé nervy. Přímo mne děsí pomyšlení, že ona, či kterákoliv jiná žena, musela prožít něco takového, Ačkoliv paní Márgemová se sama tomu jen směje. Stewart rozvážel čaj na malém vozíku a podal jim šálky. Myslím, že se vracíte domů ke svým přátelům, řekl reverend. Ano, aspoň v jistém smyslu, odvětila. No ale vlastně je to cesta, kterou bych nazvala obchodní. A pak se opět vrátím do Anglie, aspoň doufám. Napadlo jí, že nyní nemusí s návratem tolik spěchat. Neměla ovšem ani potuchy, co bude Jim hledat v New Yorku, proč je na této lodi. Tato otázka se vymykala její nejbarvitější obrazotvornosti. Vzpomněla si, a vzpomněla si na to již mnohokrát s bušícím srdcem, že příští čtyři dny budou mít, jak řekl doslova, pro jeho budoucnost rozhodující význam. A kde Jim po celou dobu je? proč se nedostaví na palubu s ostatními cestujícími. Nerozuměla tomu a pan Price, když dopil svůj čaj, se k ní nachýlil. Myslím, že vy sama byste měla trochu léčit své nervy, slečno Cameronová, pravil. Zdá se, že také nejsou asi v ideálním pořádku. Při večeři našla na stole kromě lodního buletinu také seznam cestujících pečlivě pročetla dlouhé slouce jmen a dospěla ke konci s údivem ve tváři. Jim na tomto seznamu nebyl, ani pod svým vlastním jménem, ani jako John Wilkinson. Hledáte někoho, slečno Cameronová? Tázal se pokladník, když ji viděl zahloubanou do dlouhých sloupců jmen cestujících. Já vlastně ano, řekla tak lhostejně, jak to dokázala. Jeden z mých přátel mi řekl, že snad odcestuje touto lodí, pan Wilkinson, pan John Wilkinson. Pokladník zavrtěl hlavou. Ne, nemáme mezi sebou žádného Wilkinsona, ani v první, ani v druhé, ani ve třetí třídě. Vím to jistě. Právě dnes jsem kontroloval všechny pasy a jejich jména porovnával s tímto seznamem. Není zde? pravila nedůvěřivě. Opět zavrtěl hlavou. Ne, pravil důrazně. Mezi našimi cestujícími není ani jediný Wilkinson, což je událost opravdu neobvyklá, neboť to jméno se vyskytuje až příliš často. I když se nám jednou dokonce stalo, že jsme na lodi neměli ani jediného smysle, dodal s úsměvem. Pokladník musel tohoto večera opustit jídelnu dříve než obvykle, neboť měl mnoho práce v kanceláři, o to víc, že jeho zástupce ochuravěl. Mimochodem řečeno, slečno Kemeronová pravil již na odchodu. Kdybyste si dnes v noci přála spatřit něco, co snad ještě neznáte, a kdybyste tak dlouho odolala spánku, zavedl bych vás do rádiové kabiny. V očích dívčiných zajiskřilo. Miluji rádio, pravila. Nebudu vám tam překážet? Zavrtila hlavou. I lodní pokladník někdy mívá chvíle volného času, pravil žertovně. dostavíte se tedy na hořejší palubu o půl jedné, zavedu vás do operátorovy kabiny. Měla s Jimem smluvenou schůzku na půlnoc, a čekala, že to bude hovor krátký, přikývla tedy. O půl dvanácté odešla na promenádní palubu a pět minut před půlnocí Jim z volna přicházel podal zábradlí. Tohoto večera se častěji zastavoval, aby se vyklonil přes zábradlí a tak skryl svou tvář, protože počasí bylo velmi klidné a ještě mnoho cestujících se na palubě osvěžovalo nočním vzduchem. Vyšla mu stříc a povšimla si, že se zastavil v pološeru uprostřed dvou světel a naklání se přes zábradlí. Byl v korektním večerním úboru, jako předešlé noci, ale Margo si pomyslela, že tvář má trochu unavenou a přepadlou. Dnes mi bylo trochu horko. Pravil, když se ho otázala, zda není churav. A byl jsem ve své kabině. Rozloučil jste se s Ferenkem, než jste opustil Anglii? Zavrtěl hlavou. Neměl jsem kdy, pravil. Odjel jsem teprve v pátek v noci. Obrátil se k ní s nečekanou otázkou. Margo, řekla byste mi něco o své švagrové? O C.C. Lai? Tázala se udiveně. Přikývl. No ale můj drahý, víte již o ní vše? Vzala si Franka asi před sedmi lety. A čím byla před svým sňatkem. Co tím míníte? Byla bohatá, je dcerou Henrika Bensna, jenž byl umělcem a vydělával velké mění. Jistě si vzpomínáte, že zhotovil onen prsten, který jste nazval dcery satanovi. Přisvědčil. A nic jiného nevíte o její rodině? Nic, krom toho, že její sestra, kterou nesmírně milovala, se jako osmnáctileté děvče nešťastně provdala. Ale příliš mnoho o ní nevím, nebo Císilaj se vyhýbá hovorům o těchto věcech. Vím pouze, že uprchlá z koleje s nějakým šoférem nebo s někým, a to přirození není předmět, o jakém by ráda hovořila. Ostatně ta obohá dívka již zemřela. Vím, pravil Jim. Není známo, co se stalo s jejím manželem? Margo váhala. Ani tím se nejsem stala jistá, ale zdá se mi, že to byl člověk velmi zlý. A za nějaký zločin se dostal do žaláře. Nikdo mi to otevřeně neřekl. Je to jen můj dojem, protože síla je o těch věcech nerada mluví. Magdin život její sestra se jmenovala Magda. Její život byl tragédií. A proč se mne na to vše tážete, Jimmy? Sklonil se k ní, rozlédl se kolem sebe a políbil jí na ucho. Modlete se za mne, Margot. V příštích třech dnech se modlete za mne stále, neboť teď už jde o můj život. Stiskla mu ruku. Budu na vás neustále myslet a modlit se za vás, ujistila ho a stiskla mu ruku znovu. A důvěřujte mi, nechť uslyšíte cokoliv, přikývla. A nyní jděte spát, drahoušku, já také co nejrychleji prchnu do své skrýše. Již odcházela, když ji Jim uchopil za ruku a přitáhl ji k zábradlí. Dva cestující, mladí muži zabrání v rozhovor, zvolna kráčeli kolem. Zdálo se jí, že někde jednoho z nich již spatřila, druhý byl cizí. Byli to nejspíš zámožní cestující první třídy, ničím se nelišící od jiných lidí tohoto druhu, ale to, jak se náhle vynořili z přítmí, mělo na Jima podivohodný účinek. Stalo se něco? Zašeptala, když odešli. Znáte je? Jednoho z nich, pravil Jim zachmuřeně. Toho chlapíka, který byl blíže k nám. A kdo je to? Zavrtěl hlavou. Ani nevím. Pravil klidně. Když jsem ho spatřil naposledy, slyšel najméno nosáč. Ale celkem myslím, že ani ten člověk, který ho takto oslovoval, to nevěděl docela jistě. Jděte drahoušku, musím už odtud. Záhy po půlnoci ji vyhledal lodní pokladník a vedl jí úzkou chodbou k bezdrátové kabině mezi dvěma obrovskými komíny seremíje. Byla to dusná malá kabina, zářivě osvětlená, nebo dvě mocné žárovky na operátorově stole zvyšovaly jas žárovek na stropě. Operátor, mladý muž s brýlemi, ji vysvětloval činnost svých přístrojů. A za okamžik, když seděla na židli, s přilbou na hlavě, s dvěma naslouchátky a nadšeně naslouchala jemným, pronikavým zvukům, podobným k Je to parník kampánia, vysvětloval operátor. Je asi 300 mil před námi. To je neuvěřitelné, divila se dívka. A co je ten jiný zvuk? Operátor prodlužoval dálku vlny, aby ji zachytil. Byla to řada tenkých, téměř nezřetelných zvuků, připomínajících výzdání. Je to radiostanice v Aberdénu. Poslední stanice, kterou ještě zaslechneme ze své staré vlasti. Zítra již budeme mimo její dosah. A právě o tamtud očekáváme dnes nové zprávy. Dodal. Promiňte, slečno, dovolíte zajisté, abych se je zapsal? Připevnil se naslouchátka na hlavu, Usedl a jeho ruka pracovala s ebonitovým klíčem. Pojednou započal psát. Za okamžik se otočil na lodního pokladníka, který stál za ním. Nevím, zda to stojí za to, abych to zapisoval, pane. První důstojník mi řekl, že do našeho časopisu se nesmí dostat žádná zmínka o vraždě v Murfordu. O vraždě v Murfordu? Zrozala se Margo. A proč? Co se tam stalo? Nevím proč, ale první důstojník zprávu o ní vyškrtl i z našeho časopisu. Pravil pokladník. Myslím, že to učinil proto, aby zbytečně nevyplašil toho zločince, jestliže je náhodou na naší lodi. Byla to vražda v bance? Margo vstala a když o tom slyšela, opřela se zády o stěnu kabiny, jinak by se byla zapotácela. Tváře jí smrtelně zbledly, ale nikdo si toho naštěstí nepovšiml. Zástupce ředitele Murfordské filiálky, jmenoval se Stevenson nebo Sanderson, byl zastřelen a ředitel filiálky, jakýsi Bartolomiu, byl přestižen s revolvérem v ruce. Patrně to nějak vysvětlil, neboť policejní inspektor dosvědčil, že se s ním rozešel teprve několik minut před výstřelem, ale téže noci Bartolomiu zmizel a odnesl si sebou démantový náhrdelník ceně 112 tisíc liber, který, jaká to divná náhoda, byl majetkem jedné dámy, jež cestuje naší lodí. Právě dnes večer jsme obdrželi bezdrátovou depeši, která jí podává zprávu o její ztrátě a zítra ráno sám jí to sdělím. A co... co se stalo s Bartolomiuem? – Tázala se dívka přidušeným hlasem. Zmezel. Pravil pokladník krče rameny. Margo vykročila ke dveřím, ale podlomila se pod ní kolena a byla by upadla, kdyby jí včas pokladník nebyl zachytil. 12. Mdlo by mladé dámy. Jakže, slečno Kemeronová? pravil znepokojen. Velmi lituji, že jsem vás sem zavedl. Tato světla jsou pro vás patrně příliš ostrá a je zde i pekelně dusno. Zavedl ji na člunovou palubu a přinesl jí křeslo. Počkejte tady okamžik, přinesu vám sklenici vody. Pravil a spěchal dolů. Ze stínu člunu vykročila postava a Margo pozorovala zákmit bílé košile. Jimmy, zašeptala ve smrtelné úzkosti. Jimmy, přistoupil k ní zcela tiše a nyní viděla, že je bosí. Ah, oh, Jimé, již o tom všem, co se stalo v Murfordu vím. Co to znamená, co to všechno znamená, zasténala. Již o tom víte? zeptal se a zůstal klidný. Přikývla. Ale důvěřujete mi, Margože? Zluboka si povzdechla a zvolna k němu zvedla hlavu. Ano, Jimmy, důvěřuji vám. Jim se k ní sklonil. Po několik krátkých vteřin držel v náručí a její chrty se spojily. Hluk pokladníkových bot na schůdkách s mosazními okraji ho přinutil, aby zmizel rychle ve stínu mezi záchrannými čluny. Cítím se již lépe, pravila, když od pokladníka, chvíjící se rukou, přijímala sklenici. Ale nevypadáte, že by vám bylo o mnoho lépe, pravil pokladník. Ani nevíte, jak toho lituji. Měl jsem přece vědět, že v té kabině je příliš velké horko a dusno a vy jste tak jemná, křehká bytost. Ach ne, všechno je zase v pořádku, ujišťovala ho. Byla to jen a jen moje vina, opravdu. Dnes večer jsem vypila možná příliš mnoho vína. Jaké je to doznání, pravil rozhorčeně. Ale zapomínáte, že sedíte u mého stolu, slečno Cameronová. Vždyť jste ho nevypila ani kapku. Několikrát jsem vám chtěl trochu nalít, ale pokaždé jste odmítla. Zasmála se, ale v jejím smíchu bylo znát, že je to smích trochu vynucený. Pokladníkovi se ulevilo, když jí předával do rukou jí komorné. Vrah, vrah. Tato slova jí zněla v uších, když se po celou noc na lůžku převalovala z boku na bok. Šumot vody narážící oboky lodi, sténání větru, útočícího na lodní příď a komíny, to vše jako by opakovalo pouze toto jediné slovo Vrah. Ne, to není možné. Jim to zcela jistě nespáchal. Jim jenž tak pospěšně říkával, že by mohl být bankovním lupičem. Je to nesmyslné, absurdní, je to tragické, ale přece jako by v tom všem bylo racionální jádro. Na Jima byl vydán zatykač a není jeho útěk do znání viny? Co by teď měla učinit? Tisíckrát si opakovala tuto otázku a nikdy nenalézala uspokojivou odpověď. Mohla mít pouze důvěru k němu a čekat. Ale kde Jim je? V které části této lodi se skrývá? Jak mohl uniknout pátrání inspektorů, kteří dvakrát denně prohlédnou každý jard na této lodi, kteří vnikli do všech člunů a do nejtajnějších míst lodi, aby se přesvědčili, že nikde není slepý pasažér? Mohla si klást tyto otázky, mohla si klást celou řadu otázek jiných, a přece na žádnou nenašla odpověď. Bylo již téměř 6 hodin ráno, když na chvíli usnula, ale pak spala až do oběda. Potom se šla projít po promenádní palubě. Už na vás netrpělivě čekám. Vítala jí stala Markhamová. Mám zase šokující novinky? Margo věděla, jaké jsou to novinky, a v tom okamžiku strašlivě nenáviděla tuto nudnou ženu nenáviděla ji jako ještě žádného jiného živoucího tvora. Nebýt jejich prokletých diamantů, onen zločin by nebyl nikdy spáchán. Proč si je neuložila někam jinam v Londýně, v Paříži, v Bruselu nebo v New Yorku? tázavě na ní pohlédla. Ano, co se stalo? Můj velký diamantový náhrdelník je ztracen, ukraden má drahá a ukradl ho ředitel banky, pravila paní Markhemová. Ovšem, banka mi musí ztrátu plně nahradit, poněvadž náhrdelník byl pojištěn. Byl osazen nejkrásnějšími kameny, jaké jsem kdy viděla. Obočí mladé ženy se styčilo, ale pak se zasmála. O, zapomněla jsem, pravila. Že onen zábavný ředitel banky, který se jich zmocnil, byl váš přítel. Stále jest mi přítelem, rozplamňovala se Marko. Jak je to zajímavé, zná takové kriminální typy, posmívala se Stella Margemová. Nevím, co těmi řečmi sledujete, zúřila už Margo. Vše, co vím, je, že vaše ješitnost a nedostatek prozíravosti zavinili zkázu dobrého člověka a možná i smrt jednoho úctyhodného muže. Smrt? úsně zmizel z tváře paní Margémové a její oči dostaly polekaný výraz. Kdo je mrtev? Pan Steven Sanderson, ředitelů zástupce, byl zastřelen ve své kanceláři večer před naším odplutím. Pane Bože, zašeptala. Zastřelen? Ne, ne, omdlela. Tak strašlivá byla změna v jejím zezření, že Margo poděšeně k ní přiskočila a uchopila jí za rameno. Co je vám? Tázala se. Ale paní Markhemová neodpovídala. Jen potřásla hlavou pak se pod ní podlomila kolena a na čele jí vyrazily krůpě potu. 13. Proč Jim nepřišel? Když Margo Cameronová později vzpomínala na dny, které následovaly, vždy jí to připadalo jako vzpomínka na zlé, tíživé sny. Téhož dne před půlnocí čekala na Jima na obvyklém místě, ale on se nedostavil. Dříve předtím se setkala s panem Pricem a s paní Margemovou, kteří se procházeli po palubě. Paní Margemová se již úplně zotavila, či aspoň prohlašovala, že se již úplně zotavila z lehkého záchvatu mdloby. Omluvila se jí, že jí zbytečně znepokojovala, ale Margo si dobře všimla temných kruhů kolem jejich očí. Vím, že je to ode mě pošetilé, vysvětlovala paní Markhemová. Ale nesnesu sebe menší zmínky o násilné smrti, aby hned neomdlela. A ta vaše zpráva, dodala, nedojela tím více, že jsem toho ubohého muže osobně znala. Paní Markhemová mi ji sdělila tu smutnou novinu, pravil ctihodný pan Price. Je to strašné, opravdu strašné, Smutně potřásl svou šedivící hlavou a z jeho hlasu zazníval tón hlubokého pohoršení. Tím se snad také vysvětluje? začala paní Markemová. Co se tím vysvětluje? Tázal se pan Price, když se odmlčela. Vysvětluje se snad tímto, co vám nezřekl náš palubní stevard? O ano, pravil pan Price. Upírá je zrakam si do dálky na širé moře. Co to bylo? Tázala se Margot. Řekl mi, že na tomto parníku jsou dva detektivové, ale nedovedla jsem dosud vypátrat, zda jsou mezi cestujícími první třídy. Margot Cameronová byla zachvácena novým strachem. Detektivové? Tázala se chvějícím se hlasem. Vinter, můj komorník, je snad zná, Nebo je z onoho druhu lidí, kteří se nesmírně rádi stýkají s detektivy. Je to strašné, konstatoval pan Price pohoršeně. Zdálo se, že smutná událost v bance ho nesmírně dojala. Já myslím, že půjdu spát. Omluvíte-li mé dámy? Dodal. Rázně se obrátil a opustil je. Mám ráda toho gentlemana, pravila Margo. Nevím ani proč, ale mám ho ráda. Opravdu, pravila paní ho lhostejně. Ano, je to docela rostomilý člověk, máte pravdu. Váš komorník tu dnes večer někde na blízku není? Ne, má mořskou nemoc, odvětila paní Markhamová stroze. Dnes ráno jsme měli vlnobití, jak víte, a pana Vintra to zahnalo do jeho kabiny. Když se rozešli, Margo odešla na místo ke schůzce smluvené s Jimem. Čekala dlouho a ještě tam vyčkávala, když se na palubu dostavila četa u klízečů, aby zametla palubu a vypráznila odpadkové koše. Musela odejít po dlouhém marném čekání. Uchýlila se do své kabiny a rozplakala se. Nemohla usnout, a proto asi o páté hodině raní, když jich svítalo a okrouhlými okny do její ložnice dopadly první paprsky probouzejícího sedne, seskočila služka, oblékla se a odešla na palubu. Zdvěže v tak časné hodině raní ještě nepracovali, a proto musela po širokém schodišti pěšky vystoupit na horní palubu. Když byla v poschodí, kde je paluba C, vzpomněla se na paní Duprejdovou a i při svém zármutku a stísněné náladě usmála se nápadu, že by jí mohla navštívit v pět hodin ráno, jak by jí asi přivítala. Přesto se obrátila a pohlédla dolů dlouhou chodbou vedoucí ke kabinám cestujících. Dveře kabiny paní Duprejdové byly do kořán a uvnitř hořela elektrická žárovka. Třeba napadlo Margo. Paní Duprejdová také nemůže spát. Po okamžiku váhání Margo zaklepala na otevřené dveře. Nikdo neodpovídal. Nahlédla dovnitř a kabina byla prázdná. A co více, lůžko bylo odesláno a bylo zřejmé, že po celou noc nikdo na ně neulehl. Margo se zamračila. Paní Duprejdová je třeba na palubě. Pomyslela si Margo a rozběhla se po schodišti nahoru. Horní paluba byla prázdná. Margo nespatřela nikoho, krom hlídkujícího lodního ubyvatele, jenž na ní pohlédl ho stejně a bez zájmu, neboť se již dávno zvykl na všelijaké výstřednosti cestujících přešel okolo ní, ale pak se obrátil, vrátil se a otázal se jí, zda by si přála trochu kávy. Nemyslím, že jste vardi jsou již zhůru, ale nějak vám jí přejeteli si opatřím. Vděčně přijala jeho nabídku. Přisunul jí pak křeslo, urovnal podušky a přikrývky a Margo se začal docela líbit pobyt na opuštěné palubě a pozorovala probouzející se den nad líně se převalujícím oceánem. Za chvíli se objeví mazači, poučil jí námořní. Víte, kdo to je? Mazači? Nemám tušení. Nějaké vyskakující ryby? To jsou ti chlapíci, kteří mají na starosti lodní stroje. Dříve jsme jim říkali topiči a je tam pěkně horko tam dole, to vám mohu říci. Jistě aspoň 140 stupňů Fahrenheita. Nedávno o tamtud museli vynést jednoho muže. A trvalo to celé dvě hodiny, než se zase vzpamatoval. Obozí lidé, pravila Margo s citem. Je to strašlivé, že my cestující první třídy, kteří zde žijeme v takovém přepichu, a vedle nás žijí lidé, kteří, aby se uživili, musí chudáci těžce pracovat synové Marty, pravil ubytovatel. Nebo synové Marie, nejsem si tím zcela jist. Jistý chlapík napsal kdysi překrásnou báseň o tom, jak jední lidé se musí plahočit, aby ti druzí se mohli bezstarostně radovat ze života. Margo přikývla. Když četa mazačů šla kolem a ona se je zvědavě prohlížela, dív, že jí šále kávy nevypadl z ruky. Musela vynaložit všechnu duševní sílu, všechno sebeovládání, aby potlačila výkřik, jim se jí dral narty. Neboť jeden muž v této malé četě, bosý a prostovlasý, dívající se před sebe, byl Jim Bartolomiu. Měl na sobě ušpiněnou modrou pracovní bluzu a kalhoty dole s otřepanými okraji, které mu sahaly jen nad kotníky. 14. Ospalá paní Duprejdová Prošel kolem ní s ostatními svými druhy rychlým krokem a Margo prostě o ně měla. Lodní ubyvatel hovořil s úctivou horlivostí o všelikých nerovnostech v životě lidí a jejího vzrušení se nevšiml. No ano, slečno, někteří z nás pracují tam dole u kotlu a jiní zase krásně si spí v kabinách první třídy. Ale mnozí z těch, kteří pracují tam dole ve strojovně, znají příjemný pocit potěšení, o němž cestující první třídy nemají ani potuchy. Jsou tam dole mnozí lidé, o nichž plným právem můžeme říci, že jsou to právě tak dobří džentlmeni, jako ti nejlepší cestující v první třídě. Jen si pomyslete, slečno, jsou to přece ličtí tvorové jako vy nebo já, lidé milující. O oh, ne pravila dívka zadržujíc ho rukou. Lituji, slečno, jestliže jsem vás rozrušil, pravil překvapený lodní ubyvatel Polichocen, že jeho výmluvnost zbudila u mladé dámy tak silný dojem. Dovolíte mi, abych vám přinesl nový šálek? Vzal jí koflík z ruky a odešel. Tak tomu tedy je. A tím se vysvětlovalo vše. Jim Bartolomiu je topičem na této lodi. A pak, jako bleskem, jí projela hlavou myšlenka. Vrchní inženýr a první důstojník na tomto parníku jsou jeho dobří přátelé. Byl to přece první důstojník, jenž umlčel a potlačil na lodi všechny zprávy o vraždě v bance. Jistě o něm oba věděli, vzali ho na tuto loď, ať se přitom vydávali v nebezpečí všeho druhu, jen aby zachránili muže, jenž kdysi, nedbaje života svého, zachránil životy jejich. A Jim je teď tam dole, v tom pekelném horku. Vzpomněla se na vyprávění o jisté muži, jenž byl ze strojovny vyvlečen v bezvědomí a po celé dvě hodiny se nemohl probrat. Zachvila se při této myšlence. A Jim je tam dole právě v tomto okamžiku. A pak si také vzpomněla na záhadného nosáče. Když se jí Jim o něm na lodi letmo zmínil, řekl, že ho viděl vysvlečeného popás. Je tedy také topičem? Všechny její myšlenky se neustále vracely k Jimovi. Rychle přemítala a stejně rychle počítala. Odešeli tam dolů o páté hodině raní, tedy o deváté hodině dopoledne jeho směna končí a jistě nepřijde na řadu dříve než odpoledne. Leč odpoledne je největší horko a pokladní již jednou řekl, že nyní jim nastanou zvlášť perné hodiny. Přála si, aby se jí nebyl o tom ani zmínil, ale pak hned litovala svého přání. Snad služba ústrojů zabrala Jimovi celý včerejší večer, takže se nemohl dostavit na smluvenou schůzku. Její tušení bylo v této době velmi blízko pravdě. Jim Bartolomew opravdu byl ve službě po celý večer, hluboko do noci v ovzduší, které se nedá ani vylíčit, a činil to všechno pro něco a pro někoho. Věděla to, věděla také, že nic nečiní jen pro sebe. Bylo to pro koho jiného, nele pro ní. Usmívala se, když jí lodní obyvatel přinášel šálek vřelé kávy. Usmívala se, když za hodinu ulehla na lůžko k lehkému spánku. Usmívala se, když o třetí hodině toho odpoledne procitla a poslední myšlenka, s níž usínala, byla první myšlenkou, která ji vítala při procitnutí. Jim Bartolomiu. Uprchlí před trestající spravedlností, jenž pracuje tam dole v dusivém žáru lodní strojovny. Usmála se. Byl to úsměv píchy a hrdosti. Paměti přivolala vzpomínku na dnešní jitro, vzpomínku na její návštěvu u paní Duprejdové. Jakmile se převlékla, zamířila ke kabině sísila jiný přítelkyně a zaťukala na dveře. Komorná, kterou ji znala a nelíbila se Margo, otevřela hned na první zaklepání. Paní Duprejdová spí, oznámila stroze. V noci na dnešek velmi špatně spala. Opravdu? Tázala se Margo zdvořile. A v kolik hodin šla spát? Nic jí potom nebylo. Věděla, že její otázka je dotěrná. Šla spát již před půlnocí, pravila komorná a Margo pak odešla na promenádní palubu, dokonale udivená tím, co slyšela. Je snad paní Duprejdová také opředana nějakým tajemstvím? Kestele Margémové se chovala mnohem zdvořilěji a laskavěji než obvykle. Tato sličná dáma v posledních 24 hodinách pozbyla trochu své hrdosti a uštěpačnosti. Z jejího hlasu již úplně zmizel onen nádech nestoudnosti, který Margo dříve tolik urážel. A Margo si pomyslela, že paní Margemová je nyní mnohem ličtější, než bývala dříve. Děkuji vám, ale spala jsem velmi špatně, odpovídala paní Margemová na její otázku. Tuto loď přímo nenávidím, a jsou někdy chvíle, hlas jich vášní že prosím nebe, aby tato loď již byla na dně moře. Požádejte o to kapitána, snad vám vyjde vstříc a udělá vám to kvůli, pravila Marko uštěpačně. Říká se o něm, že je nadmíru galantní a velmi ochotný k půvabným dámám. Paní Markémová na ní vrhla rychlý pohled, ale hněv v jejich očích se hned změnil v úsměv. Mluvím jen samé pošetilosti, vím, pravila. A zasloužila jsem si tuto důdku. Jaké je dnes horko? Horko opravdu bylo. Hladina moře byla hladká jak zrcadlo, neboť předpověd lodního ubyvatele, že dopolední hodin se počasí vyjasní, se splnila přímo zázračně. Obloha nad parníkem byla zářivě modrá, bez poskvrnky, a pouze malé skupiny mořských trav poskvrňovaly safírovou čistotu oceánu. A máme-li horko my zde na palubě, tedy bych opravdu ráda věděla, jak je asi tam dole, ve strojovně, pokračovala paní Markémová lhostejným hlasem. Slyšel jsem, že jeden z těchto topičů nebo mazačů, či jak jim vlastně říkají, dnes v poledne zemřel na srdeční záchvat. Otázala jsem se na to lodního lékaře, když jsem se s ním setkala cestou k obědu, ale on mi to popřel. To se rozumí samo sebou. Lodní důstojníci a vůbec nikdo z lodní posádky vám neřeknou pravdu o takových věcech. A myslím, že tato cesta zabije i mne. Pravila Margo nejistě, postela a odešla k zábradlí. Za malou chvíli se Margo vrátila. Věděla, že mrtvý muž nebyl Jim. A jak se daří vašemu komorníkovi? Tázala se. Také zemřel na srdeční záchvat? Paní Markémová pokračovala v háčkování, oči upírajíc na své jehlice. Ne, pravila po chvíli. Můj komorník je zřejmě nesmrtelný. V jejím hlase bylo něco, co přemělo Margo, aby na ní pozorně pohlédla. Co tím chcete říci? Chci tím říci, že dobrý komorník nikdy neumírá, pravila paní Markémová. Margo se rozhlédla po palubě. Zdá se mi, že je to tak dávno, co jsem ho zde viděla naposledy. Paní Markémová zavrtěla hlavou. Ovšem, nyní již neopouští svou kabinu. Vida, přichází jeden z vašich přátel. Není to můj přítel. Opravila ji Margo rychle, když spatřila přicházejícího kapitána Pietra Viscontiho, jen se usmíval z dálky a sebevědomě zářil ve své skvělé uniformě. Podivný chlapík, pravila paní Markémová, soustředujíc všechnu svoji pozornost k háčkování. Vyfintěný důstojník se zastavil na dva, tři kroky před nimi, vojensky pozdravil obě dámy a potřásl si rukou s Marko. A dnes jste nebyla u oběda slečno? řekl vyčítavě. Byl jsem již celý zoufalý. Procházím se na této straně lodi, procházím se na straně druhé, ale nikde vás nevidím. Vyšplhám se tedy po žebříku na člunovou palubu a procházím se tam, ale ani tam vás nevidím. Pátram ve společenské hale a v zimní zahradě, ale ne, nejste ani tu, ani onde. 15. Zasahuje Scotland Yard Tento den nebyl pro Jima Bartolomuea prost dobrodružství. Jeho směna byla vystřídána a již vykročil do úzké chodby vedoucí k příbytku mužstva v podpalubí napřídi, když mu kdo si zezadu poklepal na rameno. Ohlédnul se, spatřil zamaštěný a začernaný obličej muže, po jehož boku pracoval celé odpoledne. Rád bych si s vámi pohovořil, řekl to pečtiše. tiše. Pojďte se mnou do umývárny, Umývárna byla prostá místnost se sprchami a dlouhou řadou umyvadel a v této chvíli byla úplně opuštěná. Co jste dělal na promenádní palubě včera v noci? Pravil muž, jemuž říkali nosáč. A to tež bych se mohl ptát já vás, ocekl mu Jim. Nosáč si ho zamyšleně prohlížel. Ovšem, pravil pojednou. Jste Bartolomiu, to je hezké jméno, odvětil Jim. Jenže nemusí to být jméno moje. O tom se teď nepřeme, navrhl nosáč. Usedněme někam, jsem k smrti unaven, ale musím si s vámi promluvit. Vyhledali si dvě šidle a posadili se. Abych vám řekl pravdu, začal nosáč. Jsem detektiv ze Scotland Yardu, a ačkoliv nemohu tvrdit, že bych pátral právě po vás, tedy přece jen mám plnou moc, abych vás zatkl a patrně tak učiním, ačkoliv naše ředitelství nevěří, že jste spáchal tu vraždu a ukradl démantový náhrdelník. Můj kamarád, mimochodem řečeno, obdržel o té záležitosti co nejpodrobnější radiotelegrafickou zprávu. A tak to nejlepší, co můžeme učinit, pane Bartolomiu, je, povíte mi vše, co o tom víte a budete-li se mnou mluvit upřímně. Nesmíte zbytečně plítvat časem, tak vhodná příležitost se vám snad již nikdy nenaskytne, neboť zítra, nejdále pozítří, opustím to pírnu. Zjistil jsem totiž, že někdo z těch lidí, které stíhám, není v lodní posádce. Výmluvy by byly bývaly marné, a tak Jim pověděl detektivovi vše do nejmenších podrobností, Celou hodinu seděl zde v opuštěné umývárně, detektiv ho chvílemi přerušoval otázkami, na které mu Jim ochotně odpovídal. Když si věci vyjasnili a vstali, muž ze Scotland Yardu položil ruku na Jimovo rameno. Na této lodi je jistě aspoň jeden člověk, kterého zatknu ještě dříve, než tato kocápka vpluje do ústí Hacnu. Co byste tomu řekl, Bartolomeu, kdybyste to byl vy? Byl bych velmi zarmoucen, kdybych se musel vrátit domů s prázdnýma rukama. Odvětil mu Jim zdvořile. Jednotvárný život na lodi byl již příliš únavný pro Margot Cameronovou a se stále vzrůstající netrpělivostí tato dívka po celý den a večer čekala na okamžik, kdy zase uvidí svého Jima. Opět zaujala své místo u zábradlí v nejtemnější části paluby a Jim se tentokrát dostavil byl ve večerním úboru. Slušel mu převýborně. Přistoupila těsně k němu. Jak se věci daří? Zeptala se dychtivě. Docela dobře, odvětil. Ten ďábelský vrchní stévart mě zde může spatřit. Dodal za okamžik. A je to ten nejposlednější člověk na světě, s ním bych se chtěl sejít, nebo na neštěstí mě zná. Chtěla byste se na věky věků kompromitovat tím, že byste mne doprovodila na člunovou palubu? Myslím, že jsem se již kompromitovala, pravila dívka a její ruka vklouzla pod jeho paži. Cesta na člunovou palubu vedla po úzkých schůdkách. Na člunové palubě byly ještě dva nebo tři párky ve stínu člunu, a Margo s Jimem šli směrem k přídi, kde se člunová paluba úží a kde jsou na podlaze, na mnohých místech, spěry a železné kruhy. Mezi dvěma čluny byla úzká plošina a právě tam oba zamířili. A nyní bych byla opravdu ráda, kdybyste mi řekl vše, co se přihodilo. Pravila Margo. Jimmy stručně vylíčil události od oné chvíle, kdy nalezl Sandersonovou mrtvolu. Jednomu nerozumím. Proč si síla i vystoupila tenkrát na nádraží a vstoupila do svého auta? A proč jste to neřekl Frankovi? Domníval jsem se, že to ví, odvětil Jim. Byl jsem tím ovšem nesmírně udiven. Řekla vám sama, že odcestuje do Skocka někdy dříve? Ne, pravila Margo. Rozhodl se pro její odcestování za rozhovoru s Frankem v jeho pracovně. Jistě to byl rozhovor nesmírně vážný, neboť Frank po něm vypadal velmi neklidně a obohá C.C. Lai byla bledá jako smrt. Ale dosud jste mi neřekl vše. Ne, neřekl, Odvítil a na chvíli zmlkl. Jsou ještě dvě podrobnosti, pokračoval. Jednu z nich vám řeknu a druhou si ponechám na pozdější dobu, Neřeknu vám, co se přihodilo, když mne policejní inspektor zanechal o samotě smrtvolou, ale za to vám řeknu docela něco jiného a přál bych si, abyste mi pomohla při řešení této záhady. Když jsem prohlížel tělo ubohého Sandersna, spatřil jsem jeho dlaní útržek papíru. Rozevřel jsem mu ruku a z ní jsem vyněl růžek fotografie, která mu zřejmě byla vytržena z pěsti. A čí to byla fotografie? To nemohu říci, nevím. Byl to pouze roh podobyzny, jak už jsem řekl. A na fotografii zbyla pouze ženská ruka. Mluvil zcela klidně. Nože, naléhala Margot. Byla to ženská ruka a na této ruce, pravil Jim, byl prsten. Dívka ho sevřela za rameno. Snad ne, dcery satanovi, tázala se šeptem. Ano, dcery noci, odvětil. Nebo také dcery satanovi. 16. Atentát na palubě. Sísilaj, přemýšlela Margot nahlas. To je přece onen prsten, který. Ano, o tom se nedalo pochybovat, pravil. Jakmile jsem se dostal na tuto loď, vypůjčil jsem si lupu hlavního inženýra a zvětšovací sklo ukázalo zcela jasně každou podrobnost vyřezávaných tváří na prstenu. Neodpovídala a oba chvíli stály mlčky, opírajíce se o zábradlí a pozorující vodu šumící za lodními šrouby. A neřekl byste mi něco více o tom, co se přihodilo vám? Za svítání jsem přijel do Southamptonu a šel jsem přímo na tuto loď. Věděl jsem, že je zde Smith, hlavní inženýr. Jakmile jsem se s ním shledal, vysvětlil jsem mu popravdě, co se stalo a sdělil jsem mu také všechna svá podezření. Zavolal Stornové je dolů do své kabiny a pak jsme všichni tři hovořili velmi podrobně o celé věci. Jsou to báječní hoši ti dva. Pomohli mi. Spím v kabině hlavního inženýra, Mimochodem řečeno, na této palubě, pravil. Její stévard byl zasvěcen do našeho tajemství, i on je můj starý přítel. A co se stane, až připlujeme do New Yorku? Nevím, pokrčil rameny. Jsou zde na lodi dva detektivové, ale nemyslím, že pasou zrovna po mně. A koho tedy hledají? Hledají silnou čtyřku, Řekl jsem vám již, jaká byla domněnka nebohého Sandersna. Chudák, téměř poslední slova, které jsem od něho zaslechl, byl součet všech odněn vypsaných na polepení silné čtyřky. Nevím, co si o tom všem má myslet, pravila Margo po chvilce. Fotografie toho prstenu mne děsí a ohromuje. Je to jediný prsten tohoto druhu na celém světě. Frank mi často řekl: Přece to nemohla být. Nedokončila větu a Jim se pokusil, aby ji dokončil za ní. Myslíte si snad, že Sisilaj mohla spáchat tu strašlivou věc? Tázal se po chvíli mlčení. Že zastřelila Sandersna? Milostivý bože, to snad ne. Myslíte, že ho znala? Téměř se mi zdá jisté, že ano. Vzpomínáte si, jak se zděsila, když ho onoho dne uviděla ze svého auta? Chvíli neodpovídal. Kdybych byl vámi, zapudil bych ze své hlavy jakoukoliv myšlenku o vině vaší švagrové. Pravil konečně. Jsem pevně přesvědčen, že vaše švagrová nemá na oné vraždě účast o nic větší, než vy nebo já. Pojednou se ozval ze tmy za nimi dušený výkřik, jako kdyby to byl výkřik skrčeného zvířete. Pak uslyšeli dupot a pát něčeho těžkého. Hned po prvém výkřiku se Jim okamžitě uchýlil do stínu do tmy a dívka klopitala za ním. Spatřila, že se sklání na temným předmětem, ležícím na podlaze. Roškrtl sirku a pohlédl dolů. Kdo je tento gentleman? Tázal se. Podívala se mu přes rameno, a zachvěla se při pohledu na krev, která vytékala tenkým pramenkem z hlavy ležícího muže. Pane na nebi, to je pan Price, zvolala. Ten farář z Texasu či z Oklahomy. Zřejmě nikdo nezaslechl výkřik, nikdo sem nepřiběhl, byli stále sami. Jim pozvedl nataženou postavu a opřel jí o lavičku u člunu. Raněný muž zasténal, jak je vám? Zeptal se ho Jim a sklonil se k jeho ústům. Zprvu se zdálo, že raněný muž ještě docela nenabyl vědomý, neboť neodpovídal. Postupně se ale vzpamatovával. S novým zasténáním a čimovou pomocí se stěžka zvedal na nohy. Strašné, strašné, zamručil a opět opakoval. Strašné, strašné. Je vám již o něco lépe, pane Pricey? ptázala se Margo. Ano, je mi již trochu lépe. Nešťastná náhoda zakopl jsem o tyto železné kruhy. Je všude kolem zatracená tma. Kdo vám to udělal? Otázal se Jim. A co mi měl někdo udělat? Odpověděl otázkou pan Price. Kdo vás razil k zemi? Ptal se Jim. Přece mi nechcete namluvit, že jste náhodou zakopl o tyto železné kruhy. Vždyť jsem slyšel, jak s někým zápasíte a křičíte o pomoc. Roškrtl novou srku. A někdo vás chtěl uškrtit? Na vašem hrdlech jsou ještě vidět stopy jeho prstů? Obávám se, že se vám něco zdálo, pane. Nikdo mě neškrtil, opravdu. Ale děkuji vám za vaši laskavou pozornost. Pravil Price a potácel se k žebříku, opíraje se cestou o čluny. Hm, pravil Jim. Evidentně teď nemluví pravdu, ale nic, hlavně, že to přežil. Měl z pekla štěstí. Štěstí, opakovala Margo. A proč štěstí? Opravdu měl štěstí, pravil Jim a hlas se mu chvěl. Kdo ví, zda si v té tmě útočník nespletl toho muže s někým jiným. Opatrně kráčel úzkou chorbou mezi čluny a pak se zastavil. Margo ho následovala. Stáli před kabinou lodního radiotelegrafisty. Nyní bychom si mohli promluvit s gentlemanem, který tam pracuje, Prošel úzkými dveřmi a vystoupil po několika stupních k veřejné kanceláři, kde cestující odevzdávají své rádiové depeše a zaplatí příslušné poplatky. Za malým otvorem pokladny seděl operátor ve vestě a s vykasanými rukávy. Pan Price u vás před chvílí měnil své peníze? zeptal se Jim lhostejným hlasem. Ano, dostal ode mne dolar a padesát centů na zpátek. Domníval jsem se, že vám dal desetidolarovou bankovku. A dal Jim. Ano, to také učinil, pane. Ale poplatek za jeho radiodepeši činil osm dolarů padesát centů. Jim mu poděkoval a odešel. Co to všechno znamená? Tázala se udivená Margo, když se vrátili na člunovou palubu. Chtěl jsem zjistit délku jeho radiodepeše a také to, zda vůbec poslal nějakou depeši. Nyní tedy víme, že zaplatil 8 dolarů 50 centů, takže vyslal zhruba 40 slov. A to je přece depeše dost dlouhá. Odezdal radiooperátorovi svou depeši a když opustil jeho kabinu, nějací lidé se na něho vrhli, Nyní si dovedu živě představit, jak je pan Price šťasten, že není v této chvíli někde na mořském dně. Jimmy, pravila Marko, když se loučili. Ráda bych se vás zeptala ještě na něco. Jestliže vše skončí tak, jak podle vůle boží skončit má, a vy budete očištěn v očích tohoto podezíravého světa, jak dlouho ještě chcete, jen s největšími obtížemi hledala slova, jimiž by vyjádřila své myšlenky. Ožením se s vámi tak rychle, jak to jen bude možné, pravil Jim. I kdybych si měl od vás vypůjčit peníze na zaplacení svatebních poplatků. 17. Přepichová bomboněra. Ještě dva dny plavby a budou u břehu Hacnu. Druhý den po oné události s panem Pricem odešla na promenádní palubu hned po snídani a první člověk, kterého spatřila, byl pan Price. Seděl zcela klidně ve svém křesle a četl si v objemné knize úctyhodného zledu. Pozdraviv jí, dotkl se své obvázané hlavy. Obávám se, že jsem vás včera příliš poděsil, Pravil. Ale bylo to ode mne hloupé, že jsem se sám potuloval po místech, kde jsem ještě předtím nebyl a nedával na sebe víc pozor. Myslím, že kdybyste se byl potuloval zcela sám, dnes byste byl docela zdráv, pravila. Zasmál se, ale jeho smích zněl nepřesvědčivě. Nějak vidím, váš přítel vás již přesvědčil, že nám nebyl spáchán atentát, pravil. Ale věřte mi, že je to mílka. Říkáte, že jste zaslechli nějaké výkřiky, ale snad to byli ti pošetilí mladí lidé, kteří se škádlili na druhé straně paluby. Sám již několikrát zaslechl jsem něco takového a vždy jsem tím byl poděšen. Byl na vás spáchán atentát, pane Prajsi? A můj přítel přece neřekl před vámi ani jedno slovo o tom, že zaslechl váš výkřik. Naléhala vážně, s hlavou. Někdo vás napadl, když viděl, že jste posílal dlouhou radiodepeši do New Yorku. Rozčileně sebou trhl a opustil knihu. Pak se zvedl a pohlédl jí do očí. Nejste náhodou slečna Vytrsová? Pravil ale tak tiše, že sotva zaslechla jeho slova. Zavrtila hlavou. Přicházel kapitán Pietro Visconti a odvedl si Margo. Nemám rád toho kněze, pravil. A vůbec nemám rád žádného kněze. Zamyšleně si potahoval knírek. Jsou to vlci v rouše beránčím a mladým lidem ti pokryci ani trochu nerozumí. Už klíbil se. Byl toho dopoledne v náladě velmi sdílné a když vedle Margo seděl v přeslepaní paní Markhemové, rozpovídal se nadšeně o Itálii a Milánu, o svém domovu, své kariéře v armádě, o válce a své účasti v bitvě u Taliamenta a pak začal také chválit přednosti Washingtonu a Margot se ho otázala, zda už někdy dříve v hlavním městě Spojených států byl. Přikývl, Již několikrát, ale ne jako přidělenec největšího válečnického národa na světě. Usmála se té jeho vlastenecké nadsázce a kapitán, když si všiml jejího jemného úsměvu, s vážnou tváří ji poučil, že to byly Římané, kdo naučili celý svět válečnému umění. Musel opustit své křeslo, neboť paní Stella Markhemová se právě objevila na palubě. Vypadala tak, jako by celou noc nespala, a její první slova také potvrdila její dojem. Dnes ráno jsem viděla východ slunce, pravila. Nádherný než opomenutelný zážitek, slečno Kemeronová, věřte mi. Já jej spatřila již dvakrát, zasmála se Margo. Trpíte nespavostí? Paní Margemová zavrtěla hlavou. Spím špatně od té doby, co jsem opustila Thor Towers. Pravila a pozvedla oči k obloze. Milosrdné nebe, proč jsem jen odtamtud odjížděla? Ale vrátíte se tam, nebo ne? Myslím, že se tam budu muset vrátit, pravila paní Márgémová po chvilce mlčení. Ostatně, Budu se tam muset vrátit, jestliže otázka pojištění mých ukradených klenotů se neobejde bez mé přítomnosti. Těch, které jsem si uložila v bance, které stojí v čele pan Jim Bartolomiu. Zaslala jsem už příslušné pokyny své advokátní kanceláři v Londýně a požádala jsem je, aby si tu věc zali na starost. Vida, kdo to k nám jde? Byl to pan Winter, ale ne veselý jako obvykle. Mračil se, jako kdyby ho trápily nějaké starosti. Zastavil se a úctivě se uklonil. Došla pro vás depeše. Položil se ji na stůl ve vaší kabině, madam. Po druhé Margo spatřila paní Margemovou až v pozdních odpoledních hodinách. Sešli se ve společenské hale, kde Margo popíjela čaj a naslouchala koncertů lodní kapely, a však její srdce a myšlenky dlely dole ve strojovně, neboť každé otočení lodního šroubu jí připomínalo onoho muže, jehož milovala a jehož budoucnost, jak se jí svěřil, vysela na vlásku. Paní Markémová vplula do společenské haly, zářivě krásná, v tak obdivuhodně apartních večerních šatech, že se na ní ze závisti upřeli všechny ženské oči. Přisunula si křeslo k Margot. Kde bydlíte v New Yorku, má drahá? Margo jí sdělila adresu svého hotelu. Ráda bych vás tam navštívila, pravila paní Markhemová. Odjedu do Richmondu, ale za týden, nejdéle za deset dnů, se vrátím do New Yorku a vyhledám vás tam. Margo z tónu jejího hlasu zaregistrovala, že se chování Stely Marghemové k ní nápadně změnilo. Dříve se k ní chovala téměř jako její ochránkyně, schovývavě a hrdě, nyní se snažila o opravdové přátelství a další její hovor to potvrdil. Mluvila o Devonshire, naléhala, aby jí Margo vyprávila o životě v House a srdečně litovala, že se neseznámili za svého pobytu v Anglii. Myslíte, že v New Yorku bude na vás někdo v přístavu čekat? Ano, pravila Marko. Patrně advokát mého bratra. Vlastně jsem si zcela jistá, že tam bude. Kdo je jeho advokát? Ptala se paní Markémová se zájmem. Mými advokáty jsou pánové Peak a Jackson. Frankovým advokátem je John B. Rogers. Dříve byl okresním státním zástupcem. Znám ho, přikývla Stella. Znám ho aspoň z doslechu. Ostatně v New Yorku ho zná kde kdo. Ano, myslím, že ve svém oboru je to jednička. A i jinak je to osobnost velmi oblíbená. Odjedu do Richmondu hned po přistání, sdělovala jí paní Markemová. Mám sebou krabici pařížských cukrovinek a slíbila jsem, že ji odevzdám své přítelkyni ještě téhož dne, kdy přistaneme. Můžete ji doručit poslem. To bohužel nemohu, neznám totiž přesnou adresu své přítelkyně. Ujednali jsme si, že mne navštíví v hotelu a náhodou je to týž hotel, v něm se hodláte ubytovat i vy. Ráda bych vás požádala, abyste jí můj dárek odevzdala sama a řekla zprávci hotelu, aby k vám poslal každého, kdo by se po mne dotazoval. No ale ovšem, učiním to velmi ráda, pravila Margo s úsměvem. Ve skutečnosti neměla příliš ráda takové drobné úkoly, ale její odmítnutí by bylo projevem nezdvořilosti a Margo taková nebyla. Odevzdám vám tedy svou krabici s těmi sladkostmi, než opustím loď, pravila paní Markhémová. Snad mě navštívíte v mé kabině, mám některé nové šaty, které bych vám ráda ukázala. Proč bychom nešli do mé kabiny vlastně hned teď, co myslíte? Margo byla zvědavá jako každá žena, na šetníky jiných žen a proto bez váhání vyhověla jejímu pozvání. Kabiny paní Margemové byly na palubě A. Byly to dvě místnosti, ložnice a salónek, přičemž ložnice byla blíž k lodní příti. Byl to příbytek velmi příjemný, ačkoliv v mnohém ohledu ne tak příjemný jako kabina Margotina. Šaty, které jí stala Margemová předvedla, byly překrásné a sami již stály za tuto návštěvu. Margot se již loučila, když jí paní Markhemová volala zpět. Snad byste si mohla tu věc pro mou přítelkyni odnést hned. Pravila a vyněla z podlůžka oplechovanou skřínku. Chtěla vsunout klíč do zámku, ale nešlo to. Pozvedla ji blíž k světlu. Někdo si s ní hrál. Pravila a Margo viděla, jak jí tváře stuhly. Po malé chvíli se jí úsilí podařilo otočila klíčem, nadzvedla víko, vyněla z ocelové skřínky plochý, okrouhlý balíček, strhla jeho papírový obal a objevila se krásná, hedvábím polepená krabice, jejíž víko bylo ozdobeno nějakými obrázky. Nadzdvihla víko a ukázala kolekci nejrozkošnějších cukrovinek, jaké Margo kdy spatřila. Nezazlíváte mi, že vás tak obtěžuji, Zeptala se paní Margemová. Naprosto ne. Pravila Margo srdečně a čekala, až paní Stela opět zabalí krabici do papíru a obváže zlatočervenou hedvábnou šňůrou. Odnesla si balíček do své kabiny a uložila jej do vaku. Stela Margemová ji udivovala. Její povaha se jí zdála velmi náladová a rozporuplná. Jednou byla k Margo laskavá a vlídná, Jindy chladná jako ocel. Názory, které vyslovovala, Margo občas popuzovaly, jindy zase jen žasla nad jejími přesnými postřehy a vtipnými poznámkami. Věru, zvláštní, nevšední osobnost tahle paní Margémová. Když uložila krabici ve své kajutě, vrátila se na promenádní palubu. Stella Margémová ji již očekávala. Musím vás ještě na něco upozornit, pravila. Na pařížské cukrovinky je v Americe ovaleno značné clo a napadlo mi, že kdyby váš přítel, okresní státní zástupce, s vámi prošel celnicí, tedy zcela jistě v průvodu osobnosti tak známé, vás nikdo nebude obtěžovat přísnou prohlídkou. Marko se zasmála. I mne to napadlo, pravila. Když se po obědě vrátila Margo do své kabiny, ucítila tam závan tabákového kouře. Zazvonila a objevila se pokojská. Kdo tady kouřil? Nikdo, madam, pokud vím, odvětila pokojská překvapeně. Margo pokrčila nos a už se. Nic bych proti tomu neměla, kdyby kouřil slušný tabák, ale tenhle zápach je ohavný. Nemohla se ubránit dojmu, že již tento druh tabákového dýmu cítila někdy dříve. Našla tu na zemi vedle křesla malou hromádku doutníkového popela, jenž byl zřejmě odklepnut a neroztříštil se při dopadu na podlahu. Pečlivě jej sebrala a pak v hlubokém zamyšlení se vrátila na palubu. Spatřila kapitána Pietro Viscontiho. Seděl o samotě, zamířila přímo k němu. Kapitáne Visconti uhodila na ní. Co jste hledal dnes odpoledne v mých kabinách? Vyskočil a obličej se mu protáhl údivem. Ve vašich kabinách, madam? vykoktal překvapeně a vypoulil oči. Rozbalala útržek papíru a ukázala mu popel z doutníku. Kapitán se zasmál. Ach! Oh. Jak vidím, jste něco jako Sherlock Holmes. Objevila jste doutníkový popel, že? Ale to není popel z mého doutníku. Mé doutníky jsou, abych tak řekl, dosti zvláštní. Takové smetí bych nevzal do úst. Dost zvláštní? Nerozumím vám. Jsou to doutníky italské, vysvětloval. Ale všiml jsem si, že ku podivu na této lodi je několik mužů, kteří kouří týž druh doutníků. Mohl bych vám jich ukázat aspoň tucet. Co bych já hledal ve vašich kabinách, slečno Cameronová? Vždyť já ani nevím, kde jsou. Margo nezbývalo, než se mu omluvit a tvářit se, že mu věří. Nebylo pravděpodobné, že by vstoupil do jejich kabin úmyslně a ještě s doutníkem v ústech. Jestliže vstoupil do jejich kabin, tedy proč? Byl to problém, jehož rozřešení se odložila až do večerní zkoušky s Jimem. Druhé překvapení není čekalo po večeři. Napadlo jí, že máli odevzdati cukrovinky, které převzala, musí přece znát jméno osoby, která si pro ně přijde, a zamířila do kabin paní Margemové. Paní Margemová byla zřejmě uvnitř, neboť Margo spatřila světlo klíčovou dírkou a zaslechla také nezřetelné hlasy. Zaklepala a současně stiskla kliku, nepochybujíc, že hned spatří paní Stelu Margemovou. Avšak dveře byly zamčeny zevnitř na klíč. Za vteřinu zaslechla hlas. Kdo je tam? Byl to hlas Stely Margemové, ale byl to hlas tak podivný, že Margo jej jen stěží poznávala. To jsem já, Margo Kemeronová, pravila. Ráda bych se vás na něco zeptala. Okamžik. Světlo v kabině náhle zhaslo a dveře se otevřely jen o dvě pídě. Ale i v pološeru Margo spozorovala, že oči mladé ženy jsou zarudlé pláčem. Co se stalo, má drahá? Zeptala se Stella. Ráda bych věděla jméno oné osoby, která se ke mně přijde pro krabici s těmi cukrovinkami. Povím vám je později, má drahá, nyní mi prominete, vidíte. Zavřela jí dveře před nosem a Margo opět zaslechla zevnitř je pod hlasu. Druhá osoba v kabině byla zřejmě žena a nebyla to komorná paní Markemové, protože se s ní před chvílí setkala na palubě. Kdo tedy byla ona tajuplná návštěvnice u paní Marghemové, když nestála o to, aby ji Margo spatřila? Margo nebyla příliš zvědavá, ale umínila si, že si teď bude všímat všech podrobností. Třeba i když nevěděla jak, tím pomůže i Jimovi Bartolomiuovi. Změnila své rozhodnutí vrátit se na promenádní palubu a stoupla si tak, aby viděla ženu, která navštívila paní Marghemovou. Pak ji asi za půl hodiny také spatřila. Ona osoba nezamířila do společenského salonu, ale zabočila do postraní chodby, odkud vedlo úzké schodiště na dolní palubu. Šla nenápadně za ní. Byla to paní Duprejdová, přítelkyně Sísilej Kemeronové. Margot si nic z toho nedokázala vysvětlit. Počká, až se setká s Jimem a všechno mu řekne. Nepochybovala, že ho to bude zajímat. Možná, že to nějak souvisí s jeho problémem, uvidí večer. Ale přesto jí celá věc nepřestávala zneklidňovat. Proč paní Duprejdová navštívila paní Stelu Markhemovou a proč Stela Markhemová plakala? Jaká to splet záhad? Odešla do nejklidnějšího místa na celé lodi, to je z do knihovny. Vybrala si román Voltra Scotta, a v jeho vylíčení povah neživotní hrdinu a hrdinek hledala jakési uklidnění. V jedenáct večer, i když schůzku s Jimem měla domluvenou na půlnoc, odešla na hořejší palubu. Tohoto večera byla paluba úplně opuštěná. V lodním salonu byla v plném proudu taneční zábava a přilákala většinu mladých lidí. Když Margo kráčela temnou chodbou mezi čluny a lodními nástavky, řekla si v duchu, že nezastihneli Jima, v což ani nedoufala, protože se tam měli setkat až za hodinu, vrátí se opět na promenádní palubu. Ale Jim tam již byl. Zastavila se celá ohromená, když ho spatřila. Noc byla sice temná, jeho postavu však přece jen zahlédla zcela zřetelně stál u zábradlí na konci dlouhé řady člunů a Margo téměř zavzlikala. V jeho náručí byla žena. Margo stůla a promnula si oči. Ne, nemohla pochybovat o tom, co viděla. Nemohla se mílit. Byl to opravdu Jim Bartolomiu. Viděla zřetelně hlavu, celou jeho postavu. Byl to její Jim. Šeptal jakási pozbuzující slova své společnici. Slyšela jeho něžný šepot a tichý pláč té ženy. Margo se vřela spánky do dlaní, šílí nebo sní. Patrně sebou pohnula, neboť oba lidé se rázem oddělili a neznámá žena zmizela ve tmě. Jimé! oslovila ho tlumeně a slzy se jí trali do očí. Ano, drahoušku, ještě jsem vás neočekával. To vidím, že jste mě ještě neočekával. Řeknete mi, Jimmy, kdo byla ta žena? Mlčel. Kdo to byl? Čekám na vaši odpověď. To vám nemohu říci, drahoušku. Neříkejte mi, drahoušku. Začal se jí zmocňovat stek. Jimmy, kdo byla ta žena? Povíte mi to? Nemohu vám to říci, opakoval. Tedy si to zjistím sama. Obrátila se a rozběhla se po palubě, nedbajíc zda klopítne o železné kruhy. První osobu, kterou spatřila u dveří do salonu, poznala hned. Byla to paní Marghemová. Hovořila s kapitánem Viscountym a znuděně se ovývala v její řem, dívajíc se otevřenými dveřmi společenské haly na tančící párky. Margo se rozběhla chodbou, Zahlédla paní Duprejdovou v okamžiku, kdy tato dáma mizela ve své kabině. Margo zaklepala na její dveře. Kdo je tam? Tázal se přidušený hlas. To jsem já, Margo Kemeronová. Lituji, ale nemohu vás dnes přijmout, jsem churavá. Musím s vámi mluvit, paní Duprejdová, nedala se odbít Margo. Jsem Margo Kemeronová a sísila je moje švagrová? Nemůžete dovnitř, odporoval ženský hlas, ale Margo stiskla kliku, vkročila do kabiny a zabouchla za sebou dveře. A není, zvolala. Jakže? To jsi ty Sísilaj? Byla to Sísilaj Kemeronová v šatech pošpiněných kolomazí a dechtem se vzdorným pohledem v očích. 18. Margot sobtí vstekem. A není mi laskavě řekni? Vyzvala jí Margot, těžce usedajíc na židli. Co vlastně znamená ta celá prokletá záhada? Margot zvolala Cecilie pohoršeně. Nemohu, pravila Cecilie. Mohu ti říct jen tolik, že Frank ví, že jsem zde. To je útěcha, skřivila Margo ironicky rty. Jestliže Frank ví, že jsi zde, proč si tedy tady? Rozhodla jsem se, že odcestuji touto lodí a šťastnou náhodou se stalo, že má přítelkyně paní Duprejdová mohla svůj odjezd odložit a zůstat v severním Devonu. Jistě si vzpomínáš, že jsme se pro ní měli stavět autem cestou do přístavu. Marko přikývla. Měla jsem s Frankem vážný rozhovor. Řekla jsem mu některé věci a Frank uznal, že snad bude nejlépe odcestujili. Z určitých důvodů jsem však nemohla odcestovat pod vlastním jménem. Chtěla jsem být sama. Potřebovala jsem, abych byla sama a měla volné ruce k práci, kterou jsem si přece vzala. Navštívila jsem paní Duprejdovou a ona svolila. Půjčila mi zároveň svůj cestovní pas tím, že mi přenechává i svoji kabinu na lodi a odsustuje za mnou až za několik dnů, až jí pošlu cestovní pas zpátky. Ale proč si byla v kabině paní Markemové? Sísíla ji zavrtila hlavou. Musíš mi důvěřovat ve všem, má drahá. Nemohu ti v této chvíli všechno říci, i když bych si to, věř mi, moc přála. Ale ano, důvěřuji ti, řekla Margo. Důvěřovala jsem Jimovi a důvěřuji tobě. Ale důvěřuji i vlastním očím, a těmi jsem vás oba spatřila před chvílí v situaci neobyčejně kompromitující, drahá Sisilaj. Musela jsem se u někoho vyplakat, pravila jí švagrová. Byla jsem překvapená, když jsem se s ním setkala. Trochu jsem se procházela na hořejší palubě, neboť ve dne se musí mít na pozoru. A náhodou jsem se s ním srazila již včera večer. Hovořili jsme, ano, pravila Margo suše. Byl to, jak jsem viděla, rozhovor velmi rostomelý. Opravdu má drahá sísilaj. Nezazlívám Jimovi, že si získal tvoje přátelství a účast. Neřekl ti sám, kolik přátelství a účasti nyní potřebuje? Ano, přikýbla sísilaj. Ubohý Jim. A doufám, že se mu také vyjádřila svou účast. Ovšem, odvětila sísila ji rozhorčeně. On se potom rozplakal na tebou, že? Pokračovala nemilosrdně Margo. Chvíle mi se mi zdá, Margo, že nemáš ani trošku srdce. Ale, drahoušku, jsem tak šťastná, že tě zde vidím. Uchopila dívku do náručí a přitiskla ji k sobě. Byl to zde pekelný život. Tiše, napomínala Margo. Jen se mi tu zase nerozplač. Chci znát o všem pravdu. Kdy se mi svěří se všemi podrobnostmi tohoto skandálu? Sísila ji na ní zamišleně pohlížela. Snad vonen den, kdy vplujeme do New Yorkského doku, pravila. Jestliže zaváhala. Jestliže co? Jestliže vše skončí dobře řekla C. C. opatrně. A víš, nyní Marko zaváhala. Víš něco o té fotografii, co držel zavražděný Sanderson v ruce? Sisilaj přikývla. Jim mi o tom řekl. Setkala jsi se se Sandersem někdy dřív? Sisilaj stála k ní zády a zavrtěla hlavou. Odložme tenhle náš rozhovor na pozdější dobu, má drahá, ano. Uděláš mi to kvůli? Margo neodpověděla, otočila se a vyběhla na horní palubu, kde nechala rozpačitého Jima. A ah, to jste vy, pravil Jim. Doufám, že jste onu, mladou dámu nezavražděla. Dívka se zachvěla. Nemluvme o zabíjení lidí odporovala. Sísí mám upřímně ráda, ale to, jak jste jí držel v náručí, bylo, jak se říká pro mne, jako blesk z čistého nebe. Hodně mám smáčala košily, když se na vaší hrudi vyplakala. Nemohl jsem přece tu košili přitom svléknout, řekl Jim klidně a Margot se musela proti své vůli zasmát. Odešli pak na známé malé místo mezi člony. Kdy se vrátíte ke svému topickému řemeslu? zeptala se Marko. Neposmívejte se mi. Věřte mi, že tahle má zábava je pramálo veselá. Ale když jste již zde, svěřím se vám s jedním tajemstvím, leč neřeknuli vám vše, co byste chtěla vědět. Nesmíte se mne na nic víc ptát. Slibujete? Slibuji, přikývla. Za prvé rád bych vám řekl, jak jsem vám řekl již jednou, že jsem neukradl klenoty paní Stely Markemové. Její náhrdelník byl ukraden lidmi, jimž ubohý Sanderson říkal silná čtyřka. Je to tlupa čtyř zločinců, kteří vždy pracují spolu a provedli všechny největší krádeže klenotů, které v poslední době způsobily tak velký poplach a povyk v Evropě, a jeden člen z téhle bandy ukradl klenoty paní Margemové. A kdo jsou ti lidé ze silné čtyřky? Tázala se. Je to zakázaná otázka? Je to otázka zakázaná, poněvadž je na ní i odpověď velmi těžká. Víme ji, že existují dva lidé, manželský párek, kteří se říkají pan a paní Trentonovi, Oba již nějakou dobu byly nazotavené v různých trestnicích Spojených států. Sanderson mi to řekl. A snad právě v této chvíli se procházejí po palubě druhé a třetí třídy této lodi dva detektivové ze Scotland Yardu, kteří pátrají po onem gentlemanovi a jeho lady. Třetí z této čtveřice je jakýsi Španěl, jmenuje se Antonio Romano, Čtvrtým členem silné čtyřky, který je u této malé organizace, tím, co stavitelé nazývají klíčovým kamenem oblouku, bez něhož by se celý oblouk zřítil, Člen snad nejdůležitější, ačkoliv není vůdcem, tím je Trenton, je jakýsi pantalot. Tento gentleman je neobyčejně dovedný padělatel dokumentů a zvláště se specializoval na výrobu dokumentů, jimiž se může opatřit cizí klenoty, je zcela jisto, že dva z této čtveřice jsou na palubě naší lodi. Ti dva lidé ze Scotland Yardu to vědí a možná už vědí nebo brzy budou znát, kteří naši cestující to jsou. Jak to víte? Poněvadž jeden z nich dvou lidí ze Skotlentyardu pracuje se mnou v mé směně. Sněla překvapující odpověď. Jako to pič? Tázala se dívka a pak dodala rychle. Je to ten, kterému jste říkal nosáč? Ano, podezříval jsem ho z něčeho takového hned, jakmile jsem ho onoho večera spatřil na palubě. A když se mě tázal, zdaj jsem Jim Bartolomiu, stíhaný zatykačem pro vraždu, Margo zbledla. Neprozradil jste se mu, že ne? Pravila s úzkostí v hlase. Naopak, neskrýval jsem to před ním, odvětil Jim. Nic se nelekejte, drahoušku. Jistě se nedomníváte, že se chci ve strojovně paralodi skrývat celý svůj život. Jestliže se mi nepodaří objasnit celou tuto záhadu ještě dříve, než naše cesta skončí, pak se vrátím do Anglie, předstoupím před své souce a dokážu jim jiným způsobem, že jsem ani nezastřel Sandersna, ani neukradl klenoty paní Marghemové. Jemně jí políbil, a její zděšený strach rázem zmizel. Zeše divím, než tato loď vpluje do New Yorkského přístavu, trpce se pousmála. A já tam dole zrudnu, jako bych byl opařen vařícím olejem, pravil Jim. Mám pokračovat? O ano, prosím. Dobrá, bez tak mi již příliš mnoho nezbývá, pravil. A chci vás ještě uklidnit tím, že kdybych se nebyl saržantu Rosnovy prozradil a nebyl se mu svěřil s celou pravdou, měl bych pramalou naději, že v New Yorku vystoupím na břeh Spojených států. Až zakotvíme před Alice Islandem, celá armáda amerických detektivů se přiřítí na naši palubu a bude hledat tu silnou čtyřku mezi cestujícími. Věru, nechtěl bych být v kůži těch darebáků, když jeden z nich přece jen... Ano, zvědavě na něj pohlédla. Sedal na pokání a nabídl státnímu zástupci své svědectví. Poslal radio depeši do Washingtonu onoho večera, kdy byl za to málem zavražděn. Marko by byla vzkřikla údivem, ale Jim ji přitiskl ruku na ústa. Pan Price? zašeptala. Price nebo Talbot? Ano, jeden z nich stane se korunním světkem obžaloby a dal bych vše, co mám, kdyby znal přesný obsah jeho depeše. Talot má nyní všechny trumfy proti těm darebákům ve svých rukou a domnívám se, že chce také paní Markhemové vrátit ten její proklatý diamantový obojek. Doufám, že ji pak dá na krk svému psovi, má nějakého? Dodal zlostně. Ale zasmála se, Víte, že celá ta cesta se mi teď najednou docela zamlouvá? Ano, je to báječná plavba. Opravdu, opičil se po ní posměšně. Kdybyste věděla, jak jsem celý opruzený od pasu vzhůru, změnil výraz hlasu. Ale ano, máte pravdu, přece jen to stálo za to opíral se o zábradlí a díval se na dolní vysunutou palubu zadumaně a zamyšleně. Asi ve vzdálenosti 20 jardů od něho seděl v křesle pod lodní svítilnou jakýsi mladý gentleman v bezvadném večerním úboru a s nejlhostejnějším výrazem ve tváři nedbale vyfukoval na modralý dým svého doutníku, Margo v něm poznala cestujícího, kterého na promenádní palubě spatřila ve společnosti záhadného nosáče. Všimla jste si toho Jenocha? Tázal se ji Jim, když odešli o několik roku dále. Ano. To je ten druhý detektiv. Nyní je jeho úkolem co nejplněji střežit pana Price alias Talbota, tak, aby někdo z té tlupy mu nemohl ublížit. Však jste sama viděla, že včera večer ho téměř zabili. Jaké to má nádherné časy. Srovnáme-li jeho život s životem jeho kolegy z detektivní branže dole v lodní strojovně, pravila Marko. Jim se zasmál. Metali los a on vyhrál první třídu, takže můj přítel nosáč musel dolů, do toho horoucího pekla, pravil. Třikrát obešli promenádní palubu a pan Praj se stále ještě nakláněl přes zábradlí s hlavou nachýlenou ke hrudi, s pohledem upřeným dolů na moře. Když obešli palubu po čtvrté, Jim se zastavil před malým strážcem. Ten náš přítel pohodil hlavou směrem k Priceovi. Stojí tam již hezky dlouho, že? Detektiv oklepal popel z cigarety a pohlédl označeným směrem. Ano, asi již půl hodiny. Přiblížil se k němu někdo? Ne, nikdo se k němu nepřiblížil, pravil detektiv. Ovšem mnoho lidí přešlo kolem něj, jako vy teď před chvílí. Rád bych ale věděl, o čem asi přemýšlí, pravil Jim. Ubohý muž, pravila dívka soucitně. Není úbohý, naopak, může o sobě právem tvrdit, že má velké štěstí, odvětil detektiv usmívaje se. Dnes obdržel depeši od vlády Spojených států, která mu sděluje, že mu bude poskytnuta milost a že státní zástupce počítá s jeho svědectvím pro soud nad těmi darebáky přistoupil k zamyšlené postavě a položil jí ruku na rameno. Nože, pane Prajsi, pravil. Neměl byste jít už spát? Price neodpovídal a detektiv přistoupil k němu ještě blíže a pohledl mu do tváře. Pak se obrátil a volným krokem s rukama v kapsách se vrátil k oběma mladým lidem. Myslím, slečno Cameronová, pravil. Myslím, pokračoval zvolna. Že nastal už čas, abyste šla dolů do své kabiny. Je již pozdě. Jim na něho pohlédl. Margo se podívala na Jima a přisvědčila. Je... je raněn? Zašeptala. O ne, myslím, že to jen lehký záchvat loby nebo něco takového, pravil detektiv. To se často stává, ale ti lidé bývají pak nesmírně nešťastní, že je někdo, tím spíše dáma, spatří v takovém stavu. Přijala tuto lež jako pravdu a odešla do své kabiny. A pak Jim a detektiv přikročili k Talbotovi a položili mrtvého muže na podlahu. Detektiv opatrně vytáhl z jeho srdce dlouhou tenkou díku 19. Vetřelec v kabině. Nikde na celém světě se tajemství nezachovává tak dokonale jako na parníku, nebo celá lodní posádka od kapitána až po posledního uklizeče jsou rození spiklenci a mají vypěstovaný odpor k prozrazování tajemství. A tak, když ráno cestující usedli v jídelně k snídani, Nikdo z nich nevěděl, k jaké tragédii v noci na jejich lodi došlo. Ráno o půl deváté, kdy pan Price obvykle přicházel k snídani, měl na stole po levé straně své židle složený ubrousek, horké rohlíky a šálek do něho štíšník naléval z konvice kávu. Ale pan Price k snídani nepřišel. Pan Winter, komorník paní Margemové, byl jedním z těch, kdo se píděli potom, kde pan Price vězí, když tak dlouho nejde. Šel do kuřárny a zeptal se Stévarda, kde je. Stévard nejen věděl, že pan Price je již aspoň 12 hodin mrtev, ale také pomáhal odnést jeho mrtvolu do oné temné místnosti u lodního kýlu, však panu Vintrovi odpověděl, že pan Price byl v kuřárně ještě před malou chvílí a že odešel odtud před okamžikem. Paní Margemová se přišla také nadýchat z duchu na palubu, tváří se tak unaveně, že se téměř zdálo, že počasí vážně ohrožuje její zdravotní stav. Bojím se opravdu, že narazíme na ledovou kru nebo něco takového. Přisedla se k Margo. "Oh ne, nic se nebojte," pravila Margo. "Myslím, že se stále něčeho obáváte, a pokaždé zbytečně. Řekněte mi, paní Markhamová, byla jste někdy v životě opravdu hodně šťastná?" Stala Markemová obrátila k ní svůj obličej a bylo vidět, jak se jí Margotina otázka najednou dotkla. "Myslím, že ani nevím, co štěstí vlastně je." Nikdy jsem nebyla šťastná a nikdy šťastná nebudu. Margo zmlkla. Viděla, jak se ňadra mladé ženy dmou náhlým zrušením. Lituji, pravila. Nechtěla jsem se vás dotknout. Byla to opravdu dětinská otázka. Ovšem, chápu. Hněv paní Margemové již zmizel. Položila jí ruku na rameno. Dnes večer nemám nějak nervy v pořádku. Raději se vrátím do kabiny a pokusím se něco si přečíst. Před kabinou na ní čekal její komorník pan Winter. Máte klíč, madam? Zeptal se. Vyhledala klíč v kabelce, sunula ho do zámku a otevřela dveře. V jejím salonku byla úplná tma. Rovněž v ložnici byla tma, Paní Markhemová otočila vypínačem za dveřmi ložnice a ještě, když jej držela v ruce, zaslechla jakýsi pohyb. U otevřeného kulatého okénka stál nějaký muž, chystá se k útěku. Byl ve večerním úboru, ale dolejší polovinu obličeje měl zakrytou šátkem. Vintre, skřikla paní Markemová a komorník byl hned u ní. Maskovaný muž se obrátil a hleděl do ústí komorníková revolvéru. Proč jste sem vtrhl? Jimův v pohled přelétl rozházené předměty a na rtech mladého muže se objevil přívětivý úsměv. Myslím, že je to otázka zbytečná. Doufám, že už vám došlo, že jsem sem nepřišel, abych tu uklízel. Můžete jít, řekla mu Stella Markemová byla ve tváři ještě blečí než Winter. Počkejte, zvolal Winter a mířil mu svým revolvérem na břicho. Ať táhne ke všem čertům, Vintre, nechte ho odejít. Jim se usmál a bez slova vyšel ven. Na promenádní palubě již Margot nezastihl a tak odešel na člunovou palubu, kde ji našel převlečenou do teplého tvídového kostýmu, Opravdu, myslím, že již půjdu dolů, že půjdu spát. Dobrou noc, Jimmy. Vytrhla se mu a pak běžela po schodišti. Jim se obrátil a zamířil opačným směrem. Ještě jednou se obrátila. V tom zahlédla, jak se ze stínu člunu vynořila nějaká postava, která zezadu zamířila k Jimovi. Pak zaslechla temný úder, a viděla, že se Jim bezvládně skácel na zábradlí. Chtěla vzkřiknout, ale nemohla. Než se jí výkřik vydral z úst, neznámý útočník se sklonil k Jimovi, uchopil ho za nohy a nazdvihl. používá je zábradlí jako opěry. Výše a výše, a Margo ze všech sil vykřikla. Ale bylo již pozdě. Když temná postava uskočila zpět do stínu člunu, Jim se překotil přes zábradlí, a Margo zaslechla temný úder, když jeho tělo dopadlo na vodní hladinu. Opět vykřikla a rozběhla se dolů ke kormidlu lodi. Když přiběhla na konec paluby, vyšplhala se rychle na zábradlí, odhodila plášť, podkasala si sukni a tam, kde spatřila zmítat se ve vlnách temné tělo ve svitu bočních světel, skočila do vody. Voda nebyla zdaleka tak studená, jako čekávala. V okamžiku byla na povrchu a rozlédla se. Spatřila tmavé obrysy Jimových ramen a přibližovala se k němu právě včas, než se ponořil. Její paže ho objali ve chvíli, kdy je hlídka u kormedla parníku spatřila. A pak něco udeřilo do hladiny, asi tři jardy od Margot. Ohlédla se a spatřila červený, fosforující záchranný pás a vlekla Jima k němu. Když zlédla vzhůru a spatřila mohutnou záď ceramii, tyčící se nad nimi, parník ostře zabočil vpravo a hukot jeho šroubu rázem ustal. Zaslechla hlasy na palubě, za skřípení spouštějících člun a zoufale se přitiskla k záchranému pásu. Jim již nabil vědomí, zahákovala jeho paži do záchranného pásu a snažila se, aby se udržela nad hladinou šlapání vody. Zdálo se, že loď několik mil od ní a Margo neviděla spouštět člun, ale reflektory stále pátraly po hladině. Najednou dívka zaslechla údery vesel spuštěného člunu a jen se k ním rychle blížil. Vytáhli žima do člunu a dívka ho následovala. Byla oděná jen stala lehce, leč nevzpomněla si na to, dokud záchranný člun nebyl vytažen až k zábradlí hořejší paluby. Pak jí kdo si přehodil teplý plášť přes ramena a Margo, protože věděla, že Jim je u svých přátel na lodi v dobrých rukou, běžela dolů do své kabiny. Rychle si připravila horkou koupel a převlékla se. Pak se vrátila na polubu, aby zjistila, co se stalo s Jimem. Zastihla ho ve středu kroužku zvědavých cestujících, převlečeného do suchých šatů a žasla s jakou bravurou dokáže pan Jim Bartolomiu lhát. Zdříml jsem si tam, opíral jsem se přitom o zábradlí a pak jsem ve spánku spadl dolů, vyprávil. A slečna Kemeronová mě spatřila. Na nic jiného už si nevzpomínám, dokud jsem nenabil vědomí v ostré záři reflektorů, a pak jsem ovšem zjistil, že mne slečna Cameronová drží za uši. Lodní upivatel, jenž měl v osudnou chvíli službu, byl svědkem Jimova pádu do vody a byl to on, jenž jim hodil záchranný pás. To si zjistil Jim o něco později. Doktor mu ovázal hlavu a sdělil Margo k jejímu velkému uspokojení, že poranění není vážné. A vám, Margo, Pravil Jim, když se s ní ocitl o samotě. Jsem povinován za více než za svůj život. Jednoho krásného dne vám předložím za to mastný účet. Přerušila ho spěšně. A nyní se vrátím do své kabiny. Jak vidím, daří se vám již docela dobře, když dokážete napovídat tolik zbytečností. Dodala, stiskla mu ruku a opustila ho. Hlava se mu trochu točila, když se druhého dne probudil. Nyní bydlel s oběma muži ze Scotland Yardu v prostorné kabině pro tři osoby na palubě F. Návštěva lékaře, nový obovaz a několik prášků změnilo stav otupělosti v docela již snesitelné bolení hlavy. Téhož rána pan Winter vyhledal velitele lodi, a obžaloval pana Jimma Bartolomiua z násilného vniknutí do kabiny své nepřítomné zaměstnavatelky a z pokusu o krádež jejich ceností, v čemž mu statečně zabránil. Kapitán vyslechl jeho stížnost pozorně a zdvořile a sdělil mu, že celá záležitost byla již předána do rukou příslušných úřadů. Předpokládám, že víte, pane, pravil s nechutí a popuzeně že ten chlap Bartolomiu je psanec prchající před trestající rukou spravedlnosti a že policii bylo již nařízeno, aby ho jakmile se naskytne vhodná možnost i hned zatkla pro zločin vraždy? Vím to všechno velmi dobře, přisvědčil kapitán zdvořile. Jste snad policejní úřední? Ne, pane, to nejsem, odvětil pan Winter důstojně. Dobrá, na této lodi jsou tedy jiní policejní úředníci, jimž tato věc byla svěřena a kteří učiní, co uznají za nutné, vpravil kapitán. Můžete být úplně klidný, vykonají svou povinnost do posledního puntíku. Visconti líně se procházel po palubě, vystavoval na odiv svoji štíhlou postavu a skvělou uniformu, spatřil z dálky paní Stelu a spěchal ji pozdravit. Doprovodíte mne do mé kabiny, kapitáne Visconti? zeptala se svůdně. Madam, hluboko se uklonil. Opravdu byste mi poskytla tak veliké štěstí? Zavřela za ním dveře a ukázala mu na pohovku. Nabídl své svědectví státnímu zástupci, řekl Tony po chvíli mlčení. Ale jak? A kdy? Muž je muž říkala Tony, pokrčil svými elegantními rameny. Ruplo mu v bedně asi před měsícem. Však to víte sama. Víte, že jsem z něj nespouštěl oči po celou dobu, co byl v Paříži a ani v Londýně mi neunikl jediný jeho krok. Zjištění, že na tomto parníku jsou dva detektivové, které ani neznáme, a opatrně naplnilo panikou a totálně se z toho pomátl neboť již dva dny po našem vyplutí poslal jakousi předběžnou nabídku telegraficky do Washingtonu. Tázal se, zda by státní zástupce byl ochoten přijmout svědectví od jednoho člena tlupy a zda by pak měl zrádce naději, že dostane milost. Když obdržel na tento svůj dotaz odpověď, patrně příznivou, poslal do Washingtonu novou depeši, tentokrát mnohem delší. Winter ho spatřil, když jí psal – a vytušil, co asi obsahuje. Ten blázen Talbot si ve své kabině uschoval opisy obou depeší a Winter je u ně našel. Žena mlčela. Kde jsou ti detektivové? Tázala se. Znáte je? Přikývl. Jedním z nich je člověk, který pracoval ve strojovně s Jimem Bartolomiuem a druhý cestoval po celou plavbu první třídě s námi. A jste si jist, že nás hledají? Nevím, zda hledají vás, pravil. Myslím, že nikoli. Talbot jim ve své rádiové depeši nenaznačil, že jste zde. Ale oni se to dozvědí, řekla Polekaně. Tony vstal z pohovky, tiše k ní přikročil a položil jí ruku na rameno. Je z toho všeho pro vás ještě východisko, Winter. Nedokončil větu a zamyšleně si hrozil rty. Co tím míníte? Rychle k němu vzledla. Míním tím, že nic z toho, co jsme až dosud provedli, nemůže být kladeno za vinu vám. I ta náhrdelníková záležitost Murfordu. Jmenuje se to hnízdo takže? Přikývla. Nemůže být svalována na vás. To všechno provedl pouze Winter. A proč to vlastně provedl? tázal se po jednou. Vždycky jsem se domníval, že ty diamanty patří opravdu vám. Opět přikývla. Je to jediný počestný majetek, který jsem nabila za celý svůj život, pravila trpce. Kdo si, kdo mě měl rád, mi dopomohl k výhodné koupi pozemků v západních státech Unie a ještě k výhodnějšímu prodeji. A ony diamanty jsem si pak mohla počestně koupit. Všechny své peníze jsem vložila do diamantu. Winter mi to poradil. Smím vám ještě něco říct, řekl a nachýlil se k ní. Stala k němu vzlédla a v jejím zraku bylo zděšení. Nesmírně vás miluji a vím, že jednám špatně, když vám to říkám, protože jsem člověk s ohavnou, strašlivou minulostí, ale zbožněji vás. Odmlčil se a pak pokračoval. Učiním vše, abych vás zachránil, jestliže tahle naše cesta skončí špatně. Dveře se pruce otevřely a dovnitř vstoupil Winter. Jeho tvář byla rudá, potlačovanou zuřivostí. Nože, zasečil na Tonyho. Co tady hledáte? Tony se usmál. A od vás bych očekával více zdvořilosti, Vintre, pravil přívětivě a od vašich očí trochu přátelštější pohled. Poslyšte, Tony, nemluvte se mnou tak drze. Nevíte, co ten maják znamená pro vás i pro mne? Tázal se Winter. V jeho očích byl zlostný a nenávistný pohled, když je znovu upřel na muže v italské uniformě. A proč bych s vámi nemohl mluvit tak trochu drze? Tázal se Tony. Jeho sebevědomí nepokleslo ani o vlas. Tvářil se tak lhostejně a tak nedbale, že každý by se dal jeho nedbalým tónem řeči oklamat. Ne, ale Winter jenž dobře věděl, že palec zaháknutý do kapsy těchto širokých jezdeckých kalhot se dotýká rukojeti tenkého a dlouhého nože a že to nejbybodl mnohem a mnohem dříve, než by falešný komorník stačil sáhnout do kapsy, kde měl svůj revolver, Winter se přinutil k úsměvu. Dobrá, žertujme tedy dál a buďme hodně veselí, chcete-li, pravil. Ale já vám povídám, že k tomu nemáte nejmenší důvody. A co řekl kapitán? Tázala se paní Markemová. Co myslíte, že řekl? zavrčel Winter. Div jsem se nad tím nezbláznil, co mi pověděl. Připravil jste všechno, Tony? Španěl přikývil. Démantový náhrdelník? Španěl opět přikývil. Kdy jste mu jej dala? Zvedl Winter podezíravě obočí. A včera, odvětila žena. To je lež, zvolal. Kde je ten náhrdelník? vykročil směrem k ložnici. Můžete si ušetřit svou námahu, pronesla Stella Markheimová chladně. Náhrdelník byl ukryt na bezpečném místě. Jeho těžká, nepříjemná tvář se a arty se mu protáhly do tenké, zlověsné přímky. Rázem se obrátil a přiskočil k ní. Leč dřív, než ji jeho ruka mohla uchopit za rameno, ozvalo se tiché zaklepání na dveře. Kdo je to? Tázal se Winter. Paní Markhemová mu uklouzla, po špičkách přikročila ke dveřím, ale Winter ji předstihl, odsunul jí stranou a otevřel. Sísila stála na Prahu a jejich oči se na okamžik setkaly. Hněv a zůřivo zmizela z tváří Vintrových a místo nich se zvolna objevil stivý úsměv. Jen stupte, paní Kameronová, pravil zdvořile. Zdálo se, že Sísilaj nevidí nikoho kromě Stely, kráčela přímo k ní. Nože, ozval se opět Winter. Co vlastně chcete učinit, abyste své sestře pomohla z nesnází? se k němu poděšeně obrátila. Je, je v nebezpečí, tázala se tiše. My všichni jsme v nebezpečí, což to nechápete, zavrčel falešný komorník. Učiním vše, co bude v mých silách, pravila Sísílaj Cameronová unaveně. My všichni musíme teď učinit vše, co je v našich silách, ocekl Winter na vstekaně. Ale nemůžete zachránit svou sestru, nepokusíte-li se, abyste také zachránila jejího muže. Nesklopila oči, ale pevně čelila jeho pohledu. Myslím, že něco učinit mohu. Proti ní není vznesena žaloba žádná a pro ony dva detektivy, kteří jsou na této lodi, je moje sestra osobou zcela bezvýznamnou. Odkud to víte? Vybavl na ní Winter. Tony, dosud mlčenlivý pozorovatel, se usmál. Paní Kemeranová měla krátký rozhovor s panem Bartolomiuem. Usmál se. A co nám nyní tvrdí, posilujeme nejlepší naděje. Vaše naděje? Winter se k němu obrátil s nechápavým výrazem v očích. Ano, moje naděje, pravil španěl. Přeji si, aby madam nebyla zapletená do celé té záležitosti, jestliže se do ní vmísí také policie. John Winter na něho upřeně hleděl. Ach, tak, tak to tedy je pravil tiše. To je tedy pravý význam vašich sesterských návštěv a schůzek. Proto tedy k vám přicházela každého večera. A vy jste mi tvrdila, že vás pouze přemlouvá, abyste takového života zanechala? Lhala jste mi? Již vidím, že jste se všichni smluvili, že svalíte všechno na mne když Talbot je mrtev. A tenhle špinavý plán jste úkol vy, Tony, co? Jste padlí na hlavu? Odvětil to klidně. Nechce s vámi stane cokoliv, já budu muset sdílet váš osud a nevyváznu z toho. Mám nepříjemné tušení, že mi bude přitom horko. Winter se zvolna obrátil ke své ženi. Seděla na pohovce Opírajíc hlavu o rámě své sestry, a její oči byly zavřené. Bylo něco dojemného v únavě jejich tváří a zapadlých očí, ale pan Winter nebyl žádná citlivka a měkota. Myslíte si, že se vám podaří utajit celý ten skandál a že já budu tím velkým hlupákem, který dobrovolně půjde hnít do kriminálu, zatímco moje drahocená žena si bude hrát na vznešenou lady v Anglii nebo v New Yorku? Pak jste se ve mně strašlivě mýlila, pravil stěžka odychuje. Vězíte tom všem se mnou až po uši. Stelo nebo Magdo, či jaké je to vlastně to vaše bláznivé jméno. Jsem odhodlán, že budu svědčit proti vám a dokáži, že jste se zúčastnila každého našeho loupežného podniku v Evropě. A já jsem taky odhodlán, že budu svědčit a dokáži, že je to všechno prokletá lež. Přerušil ho malý španěl. Vy? Zaječel John Winter. A proč ne? Pokrčil ho stejně rameny Tony. Budu přece světkem, aspoň tak úctyhodným, jako vy sám. Dobrá. A John Winter se obrátil ke dveřím. Ale po jednou zuřivost, kterou dosud krotil a ovládl, propukla v něm silou. Ohavně zaklel, přiskočil ke své bladé ženě, a jeho dlaně již byly na jím hrdle, když pojednou ucítil podivnou bolest pod levou lopatkou a ostré žhavé cuknutí, které ho donutilo, aby zaječil a rychle se obrátil. Nepíchl se má zhlouběji než asi milimetr. Pravil Tony klidně. John Winter sklopil oči a viděl dlouhé, tenké ostří ve španělově ruce. Šlo pouze o milimetr. A teď si představte, drahý Vintre, kdybych do vás věl tímto instrumentem takových 75 mm. Vintr neodpověděl. Otevřel dveře a vypotácel se na chodbu a když obě ženy pohledly na Tonyho, jeho ruce byly opět prázdné a dlouhý nůž te úplně zmizel. 20. Břehy jsou v dohledu, už se blíží hodně rychle konec naší cesty. Pravil Jim Bartolomiu. Oba stále na na palubě za kapitánovou kajutou. Slyšeli hukot lodní šroubu, jejíž otáčky se slyšitelně zpomalovaly. Margo se dotkla Jimova ramene. Můj drahý, ráda bych, ráda bych se vás na něco otázala. Co se stane s paní Markhemovou? Ostře na něho pohlédla. Povězte mi pravdu, co se s ní teď stane? Víte, kdo to je? Přisvědčila. Sísila mi to řekla dnes ráno. Paní Markémová je její sestra. Ona Magda o níž se tvrdilo, že je mrtvá. A řekla mi, že je provdána za toho strašlivého muže, jen se vydává za jeho komorníka. Ví o tom Frank? Ano, přisvědčila. C.C. i Frankovi řekla vše onoho dne, kdy předstírala, že odcestuje do Skocka. Frank jí stál věrně po boku. A co se tedy stane s paní Markémovou? Naléhala. Nic, odvětil Jim. Ona malá tlupa, kterou chudák Sanderson nazýval silnou čtyřkou zločinu, nikdy nebyla pod tím jménem známa policii, ať již v Londýně či Americe, Policie obou států stíhala pouze Talbota, Trentna a Romána. Postvihla obočí. Románo, pravila. Miníte tím toho našeho elegantního, malého důstojníka od italské jízdy? Ano, je to ten gentleman, pravil Jim zachmuřeně. Ale v žádném zatykači není jméno paní Trentonové, Celý Scotland Yard jí vždy považoval pouze za jakousi nevinou oběť, a ze svého rozhovoru s oběma detektivy jsem zjistil, že takový je i názor americké policie. Abychom na jistoty ještě větší, jeden z obou detektivů včera ráno poslal telegraficky šifrovaný dotaz do Washingtonu a obdržel odpověď, která je z hlediska paní Trentnové zcela uspokojivá. Jediným nebezpečím by bylo, dodal zamyšleně. Kdyby se Trenton z pouhé zlomyslnosti a mstivosti pokusil, aby paní, aby svoji ženu pevně připoutal ke svému osudu. Ten člověk je horší než ďábel. Margo se zachvěla. Není to hrozné pomyšlení? Utekla s ním z otcovského domu, když ještě byla pouhá školačka. Hubohá žena, jak již byla potrestána za svoji pošetilost. Doufám, že její trest pro ní je již skončen. Pravil Jim a v jeho slovech bylo více pravdy, než Margo mohla vytušit. Winter se vrátil do kabiny své ženy a právě balil zavazadla, když loď snížila na jednou rychlost. Proč plujeme pomaleji? Tázala se stala zneklidněně. Kapitán to ví, zasečel Winter. Já ne, Paní Markhemová pokrčá rameny. Opravdu, Vintre, jste již prostě nesnesitelný. Po celou tuto cestu jsem se usilovně snažila, abych vás zachránila, ale vy jste všechno mé úsilí mařil vždy novými a novými zločiny. Až budu potřebovat od vás nějakou radu, tak vás o ní požádám, odvětil. Ale nyní držte jazyk za zuby a seďte tiše. Musím si s vámi vyřídit ještě nějakou maličkost. S vámi a s Tonym. Pilně se zaměstnával ukládaním svršku do svých zavazadel. Paní Markhemová seděla s rukama v klíně a dívala se do prázdna. Jednoho dne pravila smutně. Půjdu cestou, kterou odešel Talbot. Tam, kam jste chtěl poslat Jima Bartolomiua přikročil k oknu její ložnice a vyhlédl na hladinu. Malý člun plul plnou rychlostí k lodi a Vintru v obličeji najednou zbledl. Je to policejní člun, konstatoval přitlumeným hlasem. Opět pokrčala rameny a zamířila ke dveřím. Kam zase jdete? Na palubu. Vraťte se, skřikl. A když ho neuposlechla, zrudl vstekem a náhlým podezřením a rozběhl se za ní. Běžel chodbou, vyběhl na horní palubu, stále se po ní rozlíže. Nespatřil jí, za to spatřil něco jiného a při tomto pohledu mu krev stuhla v žilách. Tony stál ve vzdálenosti asi deseti kroků od vchodu do salonu, a byl středem zájmu skupiny mužů, kteří vystoupili na palubu parníku z policejního člunu, který před chvílí přirazil k boku Seramia. Ačkoliv se Tony usmíval a zdvořile se s nimi rozmlouval, ruka jednoho z detektivů pevně svírala španělovu paži. To vysvětlovalo všechno dokonale. Obrátil se jako bleskem, aby se co nejrychleji vrátil, odkud přišel, ale v úzké chodbě ji stál čtvrtý cizinec a za ním Jim Bartolomiu. Hledáme vás, Trentne, pravil detektiv. A jste -li jen trochu rozumný, nedopustíte se zbytečných hloupostí. Napřáhněte ruce. Cvakla pouta. Hra byla dohrána. Dobrá, můžete mít tři živé. Detektivové ještě nespoutali Tonyho Romána. Stál nyní zdánlivě zcela lhostejně a jeho hubená osmáhlá tvář se usmívala. Najednou napnul všechny své svaly, vyprostil se z ruky, která svírala jeho paži a současně vyskočil vpřed. A všichni, kdo se na něho dívali, si pomysleli, že se jen chce rozloučit se svým druhém v neštěstí, neboť ho na vteřinu sevřel do náručí. To stačí, pravil policijní komisař Ostře. Chopte se toho muže, Rýli. Pak se podíval do tváří Trentonových, brada domnělého komorníka se opírala o španělovo rameno a celý jeho obličej byl skřiven bolestí a hrůzou. Ano, to opravdu stačí, pravil Románo. Když o krok ustoupil, Trenton se bezvládně sesul na podlahu. A zde, gentlemani, je můj nůž, pravil Španěl přívětivě, odhazuje dlouhou ocelovou zbraň. Spoutali mu ruce ocelovými náramky. O Trenta se již nemusíte starat, řekl. Policisté se skláněli nad ležící postavou a snažili se, aby zastavili krev proudící z rány ve vintrových zádech. Je mrtev, ujištěj vás. Stejným způsobem zemřel i můj někdejší přítel Talbot. Nalitují jich. Hned od počátku mi byla protivná myšlenka, že s takovým člověkem zasednu na lavici obžalovaných. Odvlekli ho dolů na palubu F, kde rychle prohledali jeho kabinu. Myslím, že většinu klenotů, které se tito gentlemani vezli do Spojených států, najdete v jezdeckých kalhotách našeho přítele Romána. Pravil Jim klidně. Ovšem, k čemu jinému bych nosil na lodi nabírané jezdecké rajtky? Už se Tony. Tento gentleman má úplnou pravdu, komisaři, a kalhoty, které vidíte, ukázal na ně spoutanýma rukama. Tyto kalhoty mají cenu 3 milionů dolarů. Na otevřeném konci paluby F spustili lodní můstek do policijního člunu a Románo, když ho odváděli, se obrátil k Jimovi. Mé úctivé pozdravy všem, kdo se mnou jednali laskavě, pravil. Polížel mu zpříma do očí a Jim pochopil, že tento pozdrav patří z Telemarkhemové. Omluvíte mě, uslečny Cameronové? Vnikl jsem do její kabiny, abych nabil duševního klidu. Bylo tam něco, co jsem doufal, že najdu. Uklidnil jsem se, ta věc je tam stále. 21. Jak to všechno bylo? A tak odvedli Tonyho Románo a s ním odnesli oba mrtvé muže. Cestující parníku Seramia se teprve teď poprvé dověděli o tragédii, která se odehrála za jejich cesty, aniž co tušili. Jim vyhledal stelu. Nebyla sama. Císa byla s ní a něžně ji objímala. Hledají mne, zeptala se stala Margamová polekaně. Jim zavrtěl hlavou. Váhal, zda by jí měl říci, co španěl provedl a čím zmařil i poslední naději, aby unikl elektrickému křeslu. Nemusel jsem jim vysvětlovat vaší přítomnost na této lodi, paní Trentonová, pravil. Jediný muž, který vás mohl do nějakého malé ruško zatáhnout, je mrtev. Přikývla. Tony, Tony to učinil, aby mě zachránil. Když se večer téhož dne schromážděli v C.C. Lionu salonku v hotelu, Stella jim vyprávěla svůj příběh. Uprchla jsem ze školy se svým, se svým mužem. Byl mnohem starší než já a myslím, že jsem byla jím jakoby hypnotizovaná. Zcela jistě to bylo velké šílenství nebyl na stejné společenské úrovni, jako má rodina, ale nedostatek jeho dobrého vychování mohl být omluven a svou inteligencí a svou schopností mohl se vyšvihnout velmi vysoko. Ale John Winter Trenton byl vždycky darebák. Trvalo hodně dlouho, než jsem poznala tuto hořkou pravdu, ale když jsem ji poznala, Myslím, že jsem jí nebyla tak poděšená, jako bych měla být. Dokázal vždy tak skvěle vysvětlit, všemu dodat dokonce i jakýsi půvab. Vidím, že omlouvám sama sebe, pravila krčíc rameny. Šla jsem tedy s ním. Trpně jsem se zúčastnila většiny jeho hanebných podvodů a on dlouho řádil bez obav před trestem. Pak jakýsi důvtipný ženský detektiv vyslídil naše stopy. Jim se usmál. Proč se usmíváte? Je to dost podivné, pravil. Když jsem začal chápat některé nejasnosti této historie, zdálo se mi zprvu, že tou důvtipnou detektivkou jste vy. Stella zavrtěla hlavou. Ne, nikdy neodjela z Ameriky. Zatkla nás již v Americe, Vintra a mne. A v o dnech, kdy jsme vyčkávali na soudní přelíčení, dala jsem tajně vědět své sestře, co se ze mne stalo. Po několik let se Winter omezoval jen na drobné podvody, ale pak se pustil do větších podniků, takových druhů, hlavně s pomocí Talbotovu. A když jsme byli propuštěni, odjeli jsme do Evropy a tam zahájili celou řadu loupeží, které jsou vám již známy. Winter byl mozkem a plánovačem všech akcí. Tony a Talbot realizovali pak všechny jeho plány. Já sama neměla nic na práci, než abych se vydávala za vznešenou dámu. Pronajímali jsme si nádherná letní sídla, někdy na severu Anglie, někdy na jihu, a z těchto míst Lupa rozhodila svoje sítě. Winter se přitom navenek vydával za mého komorníka. Mírně se usmála. Je v tom jakási ironie osudu. Vždyť jsem to byla já, která jsem byla nevolnící tohoto člověka. Je mrtev. Vzkřikla vášnivě. A jsem šťastná, že je mrtev. Kdyby ho mohla srazit do pekla těmito svýma rukama. Poustala, všechna se chvějíc vášní a pak ze jejich očí vytreskly přívaly slz. Myslím, že víme vše, co jsme měli vědět, paní Kemeronová, pravil Jim. A váš choť to víš také? Řekla se mu to, pravila Cecilaj. Jim je opustil, odváděje si Marko. Když kráčeli ke zdviži, dívka se otázala. Proč jste prohledával její kabinu, Jim? Samozřejmě, vy jste byl tím tajuplným námořníkem, kterého spatřila když prchal oknem na palubu. Očekával jste, že u ní něco najdete? Očekával jsem, že u ní najdu dvě věci, pravil. A jednu jsem také nalezl, druhý prsten. Cery noci nebo také cery satanovi. Vzpomínáte si, jak nám Sisilaj vyprávěla, že jejich otec dal oběma svým dcerám stejné prsteny? Našel jsem jej při své druhé návštěvě, ale onu druhou věc, kterou jsem hledal, jsem nenalezl a tento můj nezdar je s mým nejžalostnějším zklamáním. Víte snad, že až dosud jsme neobjevili ony klenoty, které paní Markhemová uložila v naší bance a které jsou dnes patrně jejím jediným majetkem, i kdyby byly možná ukradené. Mimochodem, naše banka je za ně odpovědná obnosem 112 tisíc liber. A zde je ten prsten, Vyněl z kapsy u prsten a podával jej dívce. Byl to prsten, který byl k nerozeznání podoben prstenu paní Cameronové. Marko si jej položila do dlaně a obdivovala jeho originalitu i kvalitu zlatníkovy práce. Onen útržek, když jsem nalezl v sevřené pěsti u bohého Sandersna, byl části fotografie paní Margemové, a na její ruce byl právě tento prsten. Sanderson jí snad náhodou spatřil a úplně obklamán počestným vzhledem Vintrovým pozval ho k sobě téhož večera, kdy paní Markhamová odjížděla z Murfordu. Chtěl ho jako poctivého gentlemana, jak o něm byl přesvědčen, použít jako pomocníka při svém pátrání. Myslím, že podezříval stalu podle její podobnosti s fotografií a že žádal Vintra, aby dosvědčil totožnost policejní fotografie se svou zaměstnavatelkou. Zdá se mi, že tato moje domněnka je pravdivá a správná. Neznám nic, co by bylo s ním v rozporu. Oba účastníci oné večerní schůzky se již nyní setkali a to na věčnosti. A co se stalo pak? Winter tedy přišel k Sandersnovi do jeho kanceláře. Paní Markemová patrně vyčkávala v autě, ale to není zcela jisté. Winter byl pravděpodobně poděšen, když spatřil její fotografii, neboť jestliže by byla prokázaná její totožnost, byl by prozrazen i on. Ve své zoufalosti asi hrozil Sandersnovi, jenž k své obraně vytáhl můj revolver. Došlo k zápasu, což jsem poznal podle převržené židle. Winter, muž neobyčejné síly, se jistě zmocnil revolvéru, zastřelil Sandersna Vytrhl mu fotografii z ruky a utekl chodbou právě ve chvíli, kdy jsem já vstupoval dveřmi do své kanceláře. Ale klenoty. Co bylo dále? Hned vám povím, co asi následovalo pokračoval Jim. Když jsem tam stál, dívající se na mrtvého Sandersna, měl jsem pocit, že paní Marghemová je nějakým způsobem spojená s tou neblahou událostí. Vzal jsem své klíče, otevřel jsem pacéřové sklepení, bezpečně jsem očekával, že zjistím, že balíček paní Marghemové zmizel. Sanderson mě sdělil téhož dne dopoledne, že ho Winter navštívil v jeho kanceláři, aby si prohlédl balíček a aby na něj přilepil papírovou pečet. A také mi sdělil, že Winter odvrátil jeho pozornost k muži, jenž stál před oknem kanceláře a o něm štvrdil, že ho jeho zaměstnavatelka nemá ráda. Ale nalezl jsem hledaný balíček, odnesl jsem jej na svůj stůl a nedbaje svých přesných povinností ředitele banky a strážce svěřeného majetku, přetrhl jsem pečeť, strhl papírový obal a zjistil jsem to, co jsem očekával. Skleněná doza na klenoty byla prázdná. Jak se to stalo? Tázala se dívka. Winter provedl docela obyčejnou kejklířskou záměnu. Přinesl si dopoledne onoho dne do banky balíček stejného vzhledu a stejně zapečetěný a když se mu podařilo odvrátit Sendersnovu pozornost tím, že ho přiměl, aby vyhlédl oknem, balíček z diamanty nahradil krabicí prázdnou. Jakmile jsem to zjistil, hned jsem pochopil, že za celou událostí vězí jen Winter. A pochopil jsem také, jak Sandersna oklamal. Pomyslel jsem si, že paní Markhemová patrně již odjela a že Winter s ní odjíždí do Southamptonu. Musel jsem jednat rychle. Vzal jsem 200 liber ze své soukromé pokladny. Řítil jsem se domů. Uchopil jsem své zavazadlo, které již bylo připraveno pro moji cestu do Londýna. Jak víte, hodlal jsem je do Londýna a ještě v poslední chvíli jsem zachytil poslední rychlík do Exeteru a to ostatní je vám již známo. A co jste chtěl nalézt na této lodi? Zasmál se. Chtěl jsem zde nalézt vraha a byl jsem si také jist, že tu najdu vás. Sympaticky se usmál. Jak ten člověk dovede mluvit o zločinci a o mně jedním dechem? Napadlo jí pobaveně. A přitom ještě očekává, že ho budu milovat a že se s ním budu mazlit. A také vám prozradím, pravil Jim, že to jediné, co mě povzbuzovalo, jediné, co zachovávalo svěžest mé mysli a veselost mého srdce, byla jistota, že jste zde blízko mne. Pohlížela na něho pátravým, hloubavým pohledem. Třikrát se již otevřeli dveře z dvíže, ve které teď stály, ale z upozornění sluhy, račte vstoupit, se nikdo z nich nevšímal. Mluvíte pravdu, Jimmy? Ovšem, mluvím pravdu, pravil rozhorčeně nad její otázkou. Ale to je báječné, pravila něžně a dodala. Neřekl jste mi však, co jste našel. Co se stalo s náhrdelníkem? zoufalé rozhodil ruce. Překrásné jezdecké kalhoty Tonyho Romána skrývaly tolik klenotů, že i úctihodný klenotník by s nimi vystačil asi na deset let. Pravil. Ale mezi všemi těmi krásami nebylo nic, co by se aspoň trochu podobalo diamantovému obojku pro labutíší paní Markhemové. A to, pravil střízlivě, vrhá jakési chmůry na její budoucnost. A nyní bych rád věděl, ubohá paní Markémová, ubohá Sisi jak to všechno pro ně skončí. To ví jen Bůh, odvětil. Mimochodem řečeno, ráda bych nyní věděla, kdo je ona přítelkyně paní Markémové v New Yorku. Ona dívka, které mám odevzdat propašovanou krabici francouzských cukrovinek, jak mě o to na lodi požádala? Jaká je její přítelkyně v New Yorku? Tázal se Jim s náhlým zájmem. O, jaká si mladá žena, která si prý přijde pro tu krabici do hotelu? Jim ji uchopil za ruku, že až málem vykřikla. Kde je ta krabice? zeptal se netrpělivě. Snad nechcete? Hned mi ji ukažte. Běželi spolu po schodech a pak dlouhou hotelovou chodbou a Jim následoval ji do jejího pokoje. Otevřela svůj vak, vyndala krabici a chvíjícími se prsty strhla její papírový obal. Jim nazdvihl víko a tváře se mu prodloužily. Jsou to cukrovinky, pravil. Ledaže? Zaklepal prstem na dno krabice, pak odsunul všechny cukrovinky, nadzdvihl dno a z něho vyňal něco, co se třpitilo stříbrným a duhovým leskem, až přecházely oči. Drahoušku, pravil, tím je rozhodnuto i o naší budoucnosti. O naší budoucnosti bylo rozhodnuto již tehdy, když jste byl zachráněn ze svého mořského hrobu. Zapomněl jsem. Pohladil jí po rameni. Máte pravdu, Mimochodem, Tony se vplížil do vaší kabiny, že? Ten Ital? Ano, pravila překvapeně. Obvinovala jsem ho. Proč se tážete? Vnikl do vaší kabiny, aby se přesvědčil, zda tam ta krabice ještě je. Tyto diamanty jsou pravým majetkem stalymárkemové a Tony byl znepokojen jejich osudem. Patrně se domníval, že je stala svěřila do vaší péče a prohledával vaši kabinu, aby našel duševní klid. To jsou jeho vlastní slova. Miloval ji nesmírně. Miloval ji? Opakovala Marko nedůvěřivě. Miloval ji a zachránil ji, jako jste zachránila vy mne, když jste se pro mne vrhla do vln oceánu bez ohledu na překrásnou večerní toaletu z Paříže, kterou jste si tím pádem na dobro zničila. Přísně na něho pohlédla. Tvářil jste se, jako byste byl pozbyl vědomí, pane Jimmy Bartolomiu. A vy se tomu divíte? Osmál se Jim.